Vítejte v 298. Říkám to správně, Zdeňku. Vidcastu, Vortexu. Kluci, jak se máte? Proč se smějete? Protože to točíme po šestý. Já jsem to nedokázal víc. Já jsem ti dal špatnou informaci. Jo. Na začátku. Tak i když jsem se hned, to povedlo. Když jsem se hned jako opravil, tak to semínko, jak Inception, už to semínko jsem ti už dostal do hlavy a proto jsem řekl 289. A to diváci nevědí, to jsme mohli sehrát jinak. To je v pořádku, já chci, aby to prostě bylo známo, protože když použijem ten úvod celý, tak jenom aby jsem to jako vysvětlil. Protože ještě furt nevím, jestli ho použijem. Že? Jirka by ho použil. Jo, klidně. To je jasný. Je to taky jedno. Tak jen. Proto se směj, to je vlastně odpověď na tu dobrá. Otázku. A máte se dobře? Máme se furt skvěle. Já jsem přišel teď. To je nejhorší, viď, prostě jako přetvářka ever, že jo. Úplně, jak jsi to ty jsi to vystřelil, ještě ani ta otázka nedozněla, takže to už to bylo podezřelý. Máš čas přiští, nemám, přesně. No takže, jo. Jo, dobrý. Je to mé. A to tady dneska trošku takový jako teplíčko tady. Teplíčko tady. To je vyšší teplota, no. No, nevím, jestli to je tím jako venku vyšlo. Ale klimatizaci na tom termostatu, no, 24,5, kompy běží. No. Hrajete tady Elden Ring, ne? Nebo no jasně. Cyberfurt. Jestli teda Elden Ring znamená, já nevím, Leden prostě, Ring. Jíst třeba, já nevím, nanuk od tebe, tak Elden Ring, Leden Ring. Dobře, nic, tak vy jste zvyklí na takovou teplotu? No jako, tak jako je tady tak trošku jako vedro, ale tak jako nemůže no, je to tak hrozný. Hele, my jsme zvyklí z té kotvy ještě. Tam jo, bylo prostě tam bylo klidně 30 během natáčení. Přes 30 jo, to bylo takový malý kamelíček. No a hlavně ty světla a žádná tam nešla klimatizace. To je pravda, do té. Tam dal by jenom takový to, jenom takový to větráníčko pustit a to se muselo vypnout při natáčení, jasně, protože by to šumělo. No tam bylo určitě i přes 30 někdy v létě, tam to bylo, tam bylo, jsme sedli úplně z nás teklo. To bylo skoro takový nedůstojný tam vůbec zvát ty lidi v létě. Že jsme jim i říkali, jako připravte se, bo je to fakt na chcípnutí. Oni, jo, jo, jasně. No. Myslím si, že když tam byl Petr Mára, jsme dělali nějaký pauzy větší, že měli jsme ten větrák v těch dveřích. Furt jsme tam šťávy, že jo, prostě, no. Aby si člověk aspoň trochu ochladil. Ty bláho, no, tak to bylo tam to v tom studiu, jako ve smyslu teploty, to bylo blbý, jo. Tady je to. No, takže tolik asi tady k situaci. My jsme zaspomínali začátky. To je krásné. Na ty jsi tam byl taky, ne? Přece. Jo, byl jsem tam za váma. A už nevím, jaký příležitosti, proč mě vůbec pozvali. A nebylo to, jak jsi byl na ten takový záskok, když měl ty zuby, nebo to bylo až tady? Ne, jednou jsem tam byl podle mě jako host. Ale to si najde. Měl určitě nějaký kreativní název, něco jako... Já to jdu samozřejmě najít. Matador není jen pneumatika, ale i... Říká to je blbý, že to prostě... Tam to bude hodně, vej. Tady možná. 35. Ne, to je rozhovor s Zenem Kavanem. Tady, hele. Jo? God of War, hry v Excelu a rozhovor s Zenem Modrákem o časopisu Score. Díl 30, hele. Díl 30 a popisek. Já jsem opravdu Matador. Tam píšou v popisku. Ve skutečně jubilejním vydání našeho vidcastu jsme nejdříve rozebrali naše dojmy z God of War, aby nám Petr záhy ukázal svět her portovaných do Microsoft Excelu. To v rozhovoru jsme pak vyspovídali šéfredaktora Score Honzu Modráka, který mluvil o tom, jaké to je vytvářet v roce 2018 tradiční herní časopis. Rozhovor s šéfredaktorem Score Janem Modrákem. To je skoro téměř na den přesně. To je 17. dubna 2018. To je 6 let, to není možné. No vidíš, to před 6 lety. To není pravda. Maximálně host, dneska stálej člen. Ty vole, no. No ty vole. To už jsem... A mě bylo jenom 30. A docela dobrý. Jak je to možný? No vidíš, ale jak si povýšil. Zdeněk třeba v tu chvíli byl jako full time ve Vortexu. A dneska, o 6 let později, je pořád full time. Full time ve Vortexu. A ty? Ty jsi šel nahoru. Okay, jak jsem byl ty jsi mladíček. Ty vole. Ty jo, bezbrejný byl jsem ještě. Takový zakolacený trošku. Myslím, že jsem zhubnul. Jo, vypadá to tak, člověče. Dobrý seš. Dobrý. No, jaký jste měli Velikonoce? Ať začneme myšmašem tradičně. Je takhle. To já jsem si tak až nakonec. No člověče, u nás Velikonoce se jako neslavili. Jako nějak, jakože... No jste jediný chlapi, nebudem se asi bavit o tom, kam patříme do jaký tý dnešní, jak jsou ty dva střety světů, ten starý svět a nový svět. Ne, ale prostě pro mě Velikonoce nejsou jako svátkem, který bych si jako kdykoliv, jakkoliv užíval. Jo? Z donucení jsem prostě chodil na koledu, když jsem byl, já nevím, tak do 10 let, do 12, pak už jsem se jako toho distancoval, jak nejvíc to šlo. Podporovaný jsem byl i ze strany svojí ségry, která to taky nesnáší, že většinou jsme vždycky někam vodili na nějaký výlet nebo na nějakou chatu, nebo jsme prostě zamknuli a prostě nikdo k nám nechodil. Takže pro mě Velikonoce nejsou vůbec jako zajímavým svátkem. A co se týče teď jako aktuálně, tak myslím, že jsme tohle ani nějak jako extra jako nevysvětlovali, co to za svátek. Někdy jsme kupovali nějaký vajíčka, nějaký kuřátka, vím, že sázeli nějakou trávu a že jsme doma měli nějakou jednu prostě pomlásku, kterou ona si chtěla koupit, ale ani já jsem žádnou pomlásku nevytvářel a myslím, že to jako perfektně ilustrovalo to, jak jsme jako připraveni na ty Velikonoce, když prostě
protože teď, jak žijeme na té vesnici, tak tam jako známe spoustu těch lidí, co tam jsou a jsou podobně staří jako my a mají podobně staré děti jako my. A některý z těch dětí jsou i chlapečci. Takže ráno, tak v 8.30 možná něco takového, kdy prostě teda jako Lea už byla převlečená, to je jako pořád, já byl jenom v trenkách, jo, Markéta nevím, ta asi taky byla jenom nějaký, jako v nějakým triku a kalhotkách, tak k nám zazvonili koledníci, sousedi prostě s malým hinečkem a to bychom potřebovali. To bylo takový jako tak my jsme koledníky jako museli hledat. My jsme museli hledat. My jsme doslova hledali koledníky. A tady v Praze. A to nestačila tátová pomláska? Ne, museli jste ještě najít někoho. Jsme museli najít. Jste šli ven a prostě dobrovolně. Normálně jsme, my jsme oslovovali. Proč nezavolal? To mě nenapadlo. To se budeme muset příště domluvit, protože jsem říkal speciálně, ještě když jsme tam jako končili, ale já se k tomu dostanu, jsem říkal, musíte se příští rok domluvit prostě se spolužákama, že se nějak jako navštívíte, nebo že se třeba sejdete před školou v nějakou hodinu. Hele, mě asi nikdo nebude podezřívat z toho, že bych jako nějak super lpěl na tradicí, nic proti Velikonocům nebo Vánocům, ale jako není to jako, že bych byl nějak jako fanda do koledování, to vůbec, jo. Já jenom ještě takový disclaimer, promiň, když bych povídat. Já mám rád Velikonoce, nemám rád akt koledování. Jo, jasně. Jo? Ale mám rád Velikonoce, jasně. Mám rád jasně. Jako ty svátky. Jo? No, někdy jsem tady asi říkal, jak jsem jako dítě mě párkrát jako rodiče vyslali takový to vykoledovat, že jo, 50 korun a čokoládu, protože že jo, na sídlišti v Petrovicích, to si umíte představit, to jsem tady popisoval. A proto už pár let mě překvapuje, že jako Madlen se to dost líbí. Velikonoce, takže jako právě vyžaduji, aby jsem si pořídil den předtím pomlásku, aby jsem nepoužíval tu starou vyžaduje. A prostě vždycky jako to řeší, ale hlavně prostě jí to možná baví, z toho důvodu jsem si říkal, znáš, letos se to tak jako opravdu jako bylo hodně patrný, že ona si jako ráda tvoří, tak jako hodně dětí má, nebo holčiček určitě, takže pro ní je to spojený s tím, že jako vyrábí ty vejce, všechny možný tvary, barví prostě skutečný vejce, vyfukuje vejce, pak nějaký polystyrenový vejce, malý vejce, vyrábí nějaký prostě věci. A chci to prostě jako někomu rozdat a tak, prostě nechci o tom mluvit jako zdlouhavě zbytečně, no zkrátka, takže my jsme se jako chystali celý ty Velikonoce, jo, na to pondělí, nejenom jakože v pondělí nebo den předtím, aby jsme to jako měli a tak a díky tomu vlastně vím, že, protože ke mně by se ta informace ani nedostala, že je přestupný rok a proto je to prej i naopak, nebo může být, ale někde je to naopak, jako v některých regionech vždycky. Jasně. A tak já prostě jako nechci do těch tradic tady jako zabřednout nebo jako z toho dělat nějakou přednášku. No ale dopadlo to prostě tak, že já jsem si myslel, že samozřejmě to jako nebude jen tak, jo, v Praze narazit na nějaký koledníky, nebo že by jako jsem vyšel před barák a tam jich byly hromady prostě někde v Malešicích. Ale upřímně, myslel jsem si, tam jako, že v blízkosti máme dva opravdu velký parky, takže tam ty děti nějak jako budou srocovat nebo od někud někam půjdou. No prostě jako desítky minut hledání někoho s pomláskou, jo. Cizích lidí, zdůrazním. Ano, cizích jako lidí. Fakt ne, si hledal prostě odhodit svoji. No, my jsme to prostě obcházeli a prostě, social takže anxiety. Když jsme asi jako po hodině a 10 minutách narazili na prvního člověka, prostě nějakého dospělého chlapa, jo, normálně dospělýho pána, tak jsem jako věděl, že ho nemůžu nechat jako utíct, protože prostě ona byla creepy. Jako hrozně zklamaná, jo, takže prostě jsem řekl, dobrý den, nejste náhodou kolední, prostě neseš dobrý toho, dobrý den, nejste náhodou ale neměl koledně. Jsem od času na přítavu, jsi dobrý, já to Jirko. Prostě přiznávám, ty jak to bylo, tak takže skvělej táta, ty naštěstí, jako ten byl prostě hned to, ukázal jsem jako dítě, já tady mám prostě někoho, prostě to. No ale jako prostě Madlenka byla jako nadšená, jo? Že prostě měl to tak jako symbolický prostě charakter, pán si mohl vybrat nějakou vajíčko nebo čokoládu a to, jenže to jako bylo málo, jak jsme pak jako řekli, tak zkusíme to ještě jako do centra a prostě tam jako nějaké kolem třeba Jiřáku nebo to, no, tam jsme samozřejmě neuspěli, ale cestou jsme prostě jeli jsme autobusem na Žilivárnu a vidíme, že tam je jako nějaký koledník, jo? Další, prostě, zase to byl prostě pán nějaký. A prostě Madlenka tahle jako za ním prostě jako vyrazila, a jsem říkal, to je jaký jako blbý, on tady teďka přechází, že ta velká křižovatka, na tom, no, že nemůžeme tady toho pána jen tak pronásledovat, tak zkusíme, když někde zastaví, nebo jsem řekl, pojď, jsme měli namířeno na Jiřák, jakože tam třeba budou nějaký lidi, jsem myslel, nebo to. A on skoro okolností taky šel do metra, takže jsme ho prostě přepadli v metru, zatímco tam čekal, jo, jako jsme ho jako došli po chvíli, no ale prostě tam to bylo jako taky jako komplikovanější, že jsem prostě tam spustil nějakou takovou jako podobnou, že jo, vystrčil jsem dítě, dobrý den, nejste náhodou koledník a chudák prostě nebyl vůbec připravený na tenhle ten jako scénář, jakože něco prostě jako dobrý den, pán byl jako milej, ne, že by jako nějak se jako bránil, ale v jednu chvíli z něj vypadlo něco jako no, počkejte, já tomu vůbec, já vůbec tomu nerozumím, jako co potřebujete vlastně. Jo, vy potřebujete pokoledovat holčičku, no jasně, tak
koleno. To použil tohle. To je hezký. Ale jako za mě prostě jako dokonalý, jo? To není jako historka, že jako jsem, že bych byl s pánem nespokojený. Naopak, jako podívej, co z tebe prostě jako rodičovství udělá, prostě jako ačkoliv sám prostě si koledoval jednou nebo dvakrát v životě a to bylo prostě před 30 lety, tak co bys neudělal pro svý dítě? Který jezdíš pak na to prostě, bude vzpomínat? Jezdíš prostě po městě a snažíš se najít koledníka a to je o to paradoxnější, že já samozřejmě aniž bych do té debaty chtěl zabřednout, jak jsem si vědom toho, že v posledních letech to má takovou dost polarizující jako pověst ten svátek a to nechci vůbec teďka hodnotit, jenom chci říct, jak to může být jako zvláštní, když doma k tomu není třeba, že ho nijak vedená, nebo nemáme žádnou ani jako v regionu tradici, ani v rodině tradici. A teď to jako vlastně vyžaduje a my tady prostě lovíme koledníky, prostě cizí lidi, prostě dospělí nějaký chlapi po ulici, protože prostě mladých koledníků se nám nedostalo, ale vidíš, to mě napadlo taková blbost, já myslel, zklamaný, to se musíme domluvit úplně, to by bylo milionkrát lepší. Já myslel, že nahodím právě historku, že to nemůžete trouknout a to ani nemá cenu říkat, co se stalo u nás. Mají barák ještě v Praze, ale je to vesnice vlastně za Prahou teda, jako technicky teda je to ještě Praha. No a tam teda on jel, my tam většinou jezdíme ráno brzo a tam teda chodí jako do okolí, ale ten tam byl jako přes noc a měl normálně vymyšleno, že ráno si přivstane v 7 hodin. Přes noc. Matěj. Jo, promiň, já jsem nerozuměl. Vlastně. Udělal si mapku, normálně si nakreslil prostě mapku domů v tom té vesnici a teď si tam prostě udělal ty kolečka a že teda do každého baráku půjde. Nevím, po kom je, protože ani já, ani manželka jsme prostě nebyli jako úplně takový jako extrovertní. Mm-hmm. Ještě, že bychom šli třeba ve dvou, tak to úplně v klidu, jo? Já. Ale, chci zim lidem jako, sám? Že by, no, že by no, to je zazvonil. Šílený, no, to prostě taky nedokážu představit. No. To je dobrý, no. A už jsme jako nechali jít prostě, jde samotný. Tam jako, to, jako říkám, je to malá vesnice. Jo, to já chápu, to spíš, že má tu odvahu, jako, než no, že by se zbál. A dobrý, ty říkal, hele, tím, že asi podle mě, tím, že vyrazil fakt brzo, tak přines takový jako koš, prostě říkal, fakt jako byl pyšnej a měl tam všude křížky. Říkal někde, že ani nechtěl tu koledu, že prostě si rovnou nabídli jako si to vajíčko. To byli u princů, ne? To byla nějaká ta prostě už jako, kde se to nedrží, no. Prostě. No, taky se mu vysvětlo, hele, musí si vymyslet nějakou jinou než koledu, než tu hody provody, protože prostě ten marketing jako prodává, no, jasný, jo, tyhle, tak vymyslí si něco. Já jsem mu řekl do telefonu, takže jsem spolehal na babičku, že něco naučí a nevím, jestli to pak dopadlo. No. Ale jo, bylo vlastně příjemný a bylo hezký. Jsme to měli, já jsem jako do nějaký míry, jako asi si ten to jako vzpomínám, tak prostě právě do toho jako zlomového bodu, už mi to přišlo jako blbý a už jsem to jako nechtěl dělat, tak ale vím, že jsem jako chtěl jako naplnit tu tužbu toho mýho táty, že? Protože on je prostě z malý moravský vesnice a tam to prostě byla celovesnická záležitost. Jo? Prostě předháněli se v tom, kdo má větší klapačku a kdo, komu prostě řechtačka řechtá víc a kdo má prostě víc mašlí a na pomlásce, a kdo má jako pomlásku velkou a tak dále. A samozřejmě od dětí pak se to přesunulo do toho mladistvího věku, kdy zase se hodně pilo a tak dále, že jo, prostě jak tak bývá. Takže jako pro něj ty Velikonoce, i vzhledem k tomu, že teda v té době jako vlastně aktivně byl i jako ministrantem a chodil do kostela a tak dále, že to bylo jako i samozřejmě spojený prostě jako s tím náboženským svátkem, tak to prostě pro něj jako byla vždycky jako ohromná jako oslava, že prostě jako krátce po těch Vánocích, že prostě přišla tahle obrovská jako věc a ten to jako miloval, jo? To prostě vím, že jako prostě už týdny před těma Velikonocema, jo, dávali dohromady prostě všechny ty nástroje, které prostě budou mít a prostě chodili všude, takže vždycky jsem tak chtěl jako vyrovnat tomu, byť jsme nikdy na té Moravě na Velikonoce nebyli, tak jako vyrovnat se tomu a tak jako dostát prostě toho očekávání toho svého táty. No, ale pak už prostě to nešlo. No. Pak už nešlo. A jo, vlastně mimochodem, proč mě to napadlo celý, je, protože zatímco my tady, já se předpokládám tady v Čechách, jsme všichni začínali prostě z hody do provody, tak prostě oni měli úplně jiný, že jo? Oni měli ty moravský prostě nějaký kázal kadlec, dvě kadličky a prostě tam jako what, jo, prostě co, jo, prostě úplně něco jako jiný, jo, prostě úplně říkal, ty vole, ty úplně jako tak vždycky, to, jak mě to učil a tak, no to bylo vlastně. No já jsem se díky dceři aspoň něco o těch Velikonocích konečně letos dověděl, jakože do mě si furt cipla, no třeba, že na začátku na té pomlásce žádný ty pentle nemáš mít, že to ti vážou ty holky, ty barvy ty vlastně co reprezentují, no, jakože červená, to vypadá dobře, prostě modrá je snad blbá, no, nebo co, žlutá nějaká přátelství, zelená nějaká naděje, zatím tam prostě, tak jsem to říkal, je no. Symbolika prostě, velká, no. Přesně tak, no. No. No, takže... No tak příští rok to musíme napravit. Tak jsem to podcenil, jsem nevěděl, jak zásadní roli to se hraje v našem životě, tak já bych nelovil. Já budu mít za rok taky, viď, tak už akčního, tak ročního, tak třeba taky přijedu, kdo ví. Dobrý.
Asi akční za rok, to nevím, ale dobře. Bude. Tak jo, tak jestli to teda dneska moderuju jak, tak dobře, já určitě. Si dovoluju, už přece jenom je týden od Velikonoc, tak jsme to možná protáhli až příliš, ale pojďme tady k hlavnímu obsahu. Jasně. Takže co jsme si připravili za témata? No, Jirka vytáhl z mošnička, jakou věc, kterou by fakt nečekal. Jirko, jak je to možný? Já myslím, že o tom, co chceš říkat, už ví všichni všechno. No to je možný. To si to pěkně to teda. Se, já jsem snad ani ne. Ne, no to já to myslím právě jako neozoboval si právo, že by to ne, bylo něčem novým. Ne, já to myslím. Ale dal jsem dohromady skutečně jenom pár, není to plnohodnotný téma, to mi bude někde na konci před rozhovorem. Pár takových ostřípků a zajímavostí z GTA San Andreas a GTA 3, protože to jsou hry, které jsou prostě plný nejrůznějších jako záhad a urban legends a easter eggů. A teďka v několika případech vlastně jako jsme se dočkali nějakého komentáře jednoho z autorů, proč některé věci třeba v té hře byly takové, jaký byly, a naopak nějakého třeba vymícení, nějakých jako podezření. Ale je toho jako jenom pár kousků, právě protože jsem nechtěl jako znova vytáhnout do nebo prostě tyhle věci tady s tím. Ale jako, i tak by to možná bylo. Jo, nebo prostě ten Ghost Town z té trojky. Prostě není to, nemá to být nutně o těch notoricky známých nebo snaha vyčerpat, ale jenom pár aktuálních, které se řešili v uplynulých týdnech a několika málo měsících. Hmm. No, mám takový tušení, že dneska máme ty témata lehce propojený, že tam jsou takový jako motivy podobný. Já mám totiž téma o AAA titulech a obecně o fenoménu AAA her, co to vlastně znamená definice a podobně. A ty jsi připravil nějaký číslíčka? No, jako vlastně taky to není úplně nějaký hloubkový ponor, ale vlastně když jsme dělali novinky, myslím ve středu nebo v úterý, já teď vlastně nevím, kdy to bylo, minulý týden z vašeho pohledu, tak tam vlastně prosákly statistiky a čísla z dalšího, už druhého vlastně průzkumu agentury Newzoo, průzkumu herního trhu za rok 2023. Takový ten klasický, že, který se týká spíš z pohledu vývojářů, jak přistupují k vývoji a prostě jaký hry budou dělat a jaký technologie používat. Tak teďka ten druhý je zaměřený jako globálně na ten trh a spíš na hráče, jaký hry se hrály na začátku samozřejmě, jestli ten celý náš segment videoherní, jestli jako ve smyslu příjmu rostl či klesl, jo, kolik se odehrálo hodin ve hrách nebo poměrově k předchozím letům. Ale jsou tam i takový ty žebříčky prostě těch nejhranějších her a takový leitmotiv těch výsledků je skutečnost, že se jako vlastně hrozně málo hrály nové hry, které vycházely prostě v roce 2023 nebo v roce 2022, které jsou považované v těch statistikách za jako nový a že vlastně jako všechno vytlačili prostě letitý tituly, které tady už jsou nějakou dobu a ty se postarali vlastně o ten největší přísun odehraných hodin. Tak to jsou takové věci, ale je tam toho trochu víc a říkám, nechci úplně, aby to sklouzlo k nějakému tady čtení grafů, ale spíš se budeme bavit o těch výsledcích a o nějakých jako věcech, které z toho vychází. Hmm. Dobrá. Tak jo, a máme rozhovor? No, jasně. Budeme si povídat s režisérem dokumentární série Game Story o tomhletom projektu, který z pohledu našich diváků už si odbyl svoji premiéru na e-vysílání, takže možná někdo, kdo se na nás teďka dívá, to už viděl, tak tomu získá nějaký další kontext, možná nový informace, nový úhel pohledu a ten, kdo to neviděl, tak to může chápat třeba jako pozvánku, jako briefing k tomu, co vás čeká nebo naopak nečeká. Tak jo. A na závěr samozřejmě pověstný... Pokračoval v tom, Myšmaše. Velikonoční speciál part 2. Part 2. Okay, první část velikonočních máme za sebou, pak už se můžeme věnovat. Dobrý. Tak jdeme na první téma. Pojďme na první téma. První téma teda bude mít tady v gesci pan Honza. Bavit se budeme o 3Ačkových hrách, respektive o definici AAA her. Od čeho jsi to odpíchnul a co tě vlastně přivedlo k tomuto tématu? Jo, no, budeme se bavit o definici, o té klasifikaci, o tom vlastně, jak ten koncept AAA vnímají hráči a především sami vývojáři, no a možná i my, jako média. A vlastně dneska jsou ty AAA tituly taky v trošku složitý situaci, takže i to možná bychom mohli probrat. Dobře. A věřím, že se zapojíte, že budeme společně diskutovat. No, co mě k tomu došlo, nebo co mě k tomu inspirovalo k tomuhle tématu, tak je to článek v posledním čísle Edge, kde právě redakce vyspovídala různý vývojáře a lidi z průmyslu, zeptala se jich na to, i třeba veterány, zeptala se jich na to, kdy se s tím termínem setkali poprvé a jak ho vlastně chápou a zjistila, že ho leckdo chápe úplně odlišně, což nás asi nepřekvapuje. Takže vlastně mě bude zajímat i váš názor a možná potom v komentářích se můžu samozřejmě vyjádřit i posluchači. Já jsem, když jsem teda vlastně přemýšlel tu definicí, tak já jsem zjistil, že jsem o tom psal už před nějakýma 8 možná lety doskore, kde jsem mě na to
nějaký jako rubrice ptal jeden čtenář. Takže vlastně zkusím říct definici, která možná už taky i mně přijde trošku v něčem zastarla. Jo? Jak a to je definice, za kterou jsi tehdy přišel, nebo kterou jsi tehdy našel? Kterou jsem tehdy napsal já, nebo asi jsem se něčím, někde jsem něco hledal, ale zkoušel jsem to jako pojmout z různých aspektů. No, já jsem tady to vlastně popsal takhle. Jedná se o neoficiální klasifikaci používanou pro popis videohry, která je vyvíjena velkým vydavatelem, případně výrobcem konzolí s extrémně vysokými náklady na vývoj. Jedná se o nejprodávanější hry, určené pro mainstreamové publikum s vysokými produkčními hodnotami. Pracují na nich vyšší stovky, či spíše už tisíce vývojářů a s nákladným marketingem, obvykle bez zásadních inovací a experimentů. Ekvivalentem AAA můžou být takzvané blockbuster filmy od velkých filmových studií a původ označení není přesně znám, může však souviset s nezávislým hodnocením na finančních trzích, kde je nejvyšším stupněm kvality finančních instrumentů pro účely investice právě označení AAA. Myslím, že pro ty hry se to přejalo z filmového průmyslu, to označení, ale hloubic tu etymologii neznám, ale mám pocit, že jako u filmů se to využívalo. Ale ten finanční instrument asi si zaznamenal, ne? Že jako existují prostě ratingový, ne? To já, jako tak co, asi co se zaznamenali týče, zprávy, že třeba jako finanční... České republice byla snížena, bylo snížení hodnocení z AAA na AAB. Fakt jsem to nikdy neslyšel, opravdu fakt. Aha, tak to je fakt jako běžná věc, že jo, jsou to od A, A+, potom BC a tak dále. Ty A pračky. No, to jo, vlastně ty pračky. Pračky to převzali z her, ty ještě to je jako autobazar, ten to má nějaký názvu, tak nevím, jestli to a taxi služba. A jinak to vnímáte stejně? Nebo tam je třeba jedna ta věc, která mě tam zaujala, co jsem napsal, že teda to obvykle jsou hry bez zásadních inovací. To je jedna věc. A ta prodejnost. Říkal, a ta prodejnost, že jo? No, tak to musím tak, samozřejmě ale vlastně dostaneme. Ale i to, co jsi říkal, že to jsou jako pro masy, jo? Jako, že vlastně... já si třeba nemyslím, že by Baldur's Gate 3 bylo pro masy. A přesto si myslím, že to je tříáčková hra. Okay. Víš, jakože, ale to jsou spíš jako jenom podle mě výjimky, které tu definici nějakým způsobem jako doplňují. Já bych to teda za AAA titul neoznačil. Baldur's Gate 3. Já myslím, že oni sami nějak se snad snažili tomu. A já rozumím, no, a dneska se, teď se ale určitě bychom našli jiný výjimky. Proč, nebo já vlastně rozumím, proč to říkáte. Vlastně jo, no, asi jo, když mi to člověk přemýšlí. No tak ne, ty bys to taky řekl, že to je AAA podle tebe, podle tvý vnitřní definice? Ne, já mám pocit, že o tom výváři někdy mluvili, takže tam samozřejmě no, tak, automaticky přecházím na terminologii, kterou používá ten tým a asi bych to nenazval AAA, ale ne z toho důvodu, že bych jim chtěl jako upřít kvality, zdůrazňuju, ne, jakože tím snižuju kvalitu té hry, ale že si myslím, že podmínky, za kterých ta hra vznikla a peníze, které samozřejmě nebyly malý, ale nejsou měřitelný s těma největšíma blockbusterama, jako naopak vrhají lepší světlo na ten výsledek optikou toho, asi že to jo. Udělalo takový impact navzdory tomu, že to není jako produkt jako ryze nějaký jako trhákovýho charakteru nebo naplánovaný tak jako blockbustery plánovaný bývaj. Je to podobný jako u Alan Wake 2 třeba pro vás, ve vašich hlavách? No. Těžká otázka, no. Ten samozřejmě jako vzniká taky není závratný, v nezávislým týmu, ano, s rozpočtem, který není závislý, se už staví jako na nějaký značce, která je vybudovaná, byť samozřejmě jako úsilím samotný vývář. Hele, těžký. Je to jenom to, co se ptáš, nebo to, jak na to nedokážem najít snadnou odpověď, někdo jiný možná, jo, nebo to je na každém, aby si na to odpověděl, to podtrhuje, jak nesnadná ta diskuze je a právě proč tak často se sklouzává, ať už na té úrovni nejvyšší těch firm, nebo té hráčské, té fanouškovské, v ty debaty někdy vtipný, někdy s nadsázkou a někdy vážně míněný, to je ještě dvojáčko nebo tříáčko a pak přijde Ubisoft nebo Microsoft a zcela vážně mluví o čtyřáčku a prostě taky to nemyslí jako vtip, prostě má se zatím něco skrývat, ale no, asi hele, to individuální. To je vlastně motivem nebo vlastně tím cílem, co jsem tady chtěl, myslím, že to bude ten výsledek té další debaty, že to je vlastně krajně nepřesná věc a ta definice není, je prostě pro každého jiná. No, by neměla být ani hlavně zatěžující, víš, že to, no, jasně, to často se s tím nese takový jako stigma, že hele, oni tvrdili, že dělají tříáčko nebo tváří se, že dělají čtyřáčku a pak odezdávají tohle, ale vlastně furt by jsme to měli hodnotit i prostě jenom jako jinýma měřítka, velikost toho týmu, cena, za kterou se to prodává, toho samozřejmě, jaká je kvalita toho titulu a ne jako, co se o tom píše v tiskový zprávě, kolik to má Aček. Souhlas, ne? Tak, ten článek v Edge se jmenoval Origins of AAA. Já teda krátce zkusím shrnout, co tam píšou a co ty některý lidi si myslejí a můžeme do toho různě vstupovat. První, kdo vzpomínal, byl Charles Cecil z Revolution Studios, který tam vlastně vypráví, jak poprvé ten termín slyšel už na konci 90. let při návštěvě Virgin Interactive. Vyboval si, jak byl na obědě s tím CEO Virginu a jak se ten holedbal, že prostě je úspěšný právě, protože nehraje vůbec hry a že teda
díky tomu je schopen dobře si vybrat ty správné tituly. A v podstatě měl z toho pocit, že, že těma hrama oporohuje a neustále vlastně používal tohleto označení AAA. A ještě si teda myslel, že vlastně ty hráči chtějí sledovat interaktivní filmy. Jo. To byla tehdy taková jako, takový pohled na věc. No. Cecil potom říkal, já jsem si to vygooglil, nebo asi nevygooglil, no už asi vygooglil. Altavistoval. Altavistoval. Zjistil jsem, že ten termín opravdu pochází z finančního oboru, kde jsou firmy hodnoceny na základě investičního rizika. A on už ten koncept tehdy začal, Cecil ho začal považovat za spojovat si ho s arogancí a taky s korupcí. Jo. To jenom vlastně koliduje s tím, nebo souvisí to s tím, jak v těch 90. letech byly, jaká byla vlastně situace nezávislých studií, jako bylo právě ta Revolution, kdy vydavatelé a distributoři je v podstatě vykořisťovali. Jo. A s tím nějak teda souvisí vlastně i jejich snaha neustále jako zvyšovat tu kvalitu platit za to co nejméně peněz. Tohle je mimochodem, promiň, jenom vteřinku, krátce do toho chci vstoupit. Mně to přijde strašně zajímavý z toho důvodu, že na jednu stranu právě nevím, jestli, byť samozřejmě k tomu má určitě osobní důvody, je tady se sil úplně spravedlivý, když to jako stotožňuje tu nálepku samotnou jako automaticky s nějakou jako korupcí nebo s něčím špatným nebo s něčím jako co je jako závadný a priori. A druhý vtipný je, že on teda sám sebe zjevně z té definice vyjímá jako někoho, kdo dělá menší věci, ale já jsem třeba jako zase subjektivně přesvědčený o tom, že kdyby ses mě zeptal předtím, tak bych ti řekl, že prostě v polovině 90. let jsem produkci Revolutionu vnímal jako triáčkovou v kontextu té doby. Ale ne tou nálepkou něčeho ošklivého, ale toho, jako, že to mělo ty nejvyšší parametry, které v tu chvíli bylo možné na adventury tohohle typu třeba uplatnit. Takže to 3Ačko by za mě bylo jako, jo, to má ty nejvyšší kvality, nejvyšší třeba v tu chvíli produkční hodnoty, co ten žánr nabízí. Jo. Já se tomu za chvilku dostanu, protože ještě jedno vlastně, jeden zajímavá věc je, kdy to vlastně začalo, kdy se to slovo označení začalo používat. No, nicméně tady to, o čem vlastně on mluvil, tak bylo v situaci, kdy oni vydali Broken Sword na PlayStation, což byla to relativně známý příběh, že to vlastně Sony to nechtěla. Všichni si mysleli, že to je úplně nesmysl vydávat jako point and click adventuru na PlayStation a je známá věc, že to byl prostě šlágr, že to fakt jako dalo, nakonec to bylo i v Platinum, bylo to fakt jako milionový projekt, jo, produkt. On tam potom vlastně Cecil popisuje, že to byla ta doba, myslím, že jsme to nedávno v nějakým podobným tématu taky nakousli, kdy dominovaly herní obchody, kdy se prostě muselo prodávat přes obchody, ty regály byly prostě omezený, ty prostor, ty herní obchody měly vlastně, nebo počítali s tím, že za ten rok vychází zhruba 10 obrovských titulů, těch největších AAA titulů, který jim vlastně udělají tu drtivou většinu těch příjmů. A ty potom musí doplnit nějakýma věcma, které naopak udělají nějakou rozmanitost nabídky. To mají být údajně AA tituly. Jo, to byly jako věci jako od THQ a podobně. Taková má odbočka. Dalším respondentem, který tam byl Chris Karla, což je dneska šéf ID Boxu. To je ta vlastně část divize Xboxu, která se stará o podporu indie studií. ID and Xbox. A tehdy on byl redaktorem Next Generation, což byl vlastně americký časák, jako je Equivalent Edge. A říkal taky, že se to na konci 90. let už začalo používat. Hodně taky často i pejorativně, že třeba nějaká hra není dost dobrá na to, aby byla AAA. Jo, že takhle to jako vlastně podávali často některý třeba novináři a podobně. No a taky souhlasí s tím původem v tom finančním ratingu, ale zároveň už tam teda taky naznačuje tezi, že možnou inspirací mohl být Hollywood a to je oddělení mezi Ačkovými a Bčkovými filmy. Ten původ potom podobně popisuje některý další i velké firmy jako EA nebo Ubisoft prý tehdy sami interně definovali ty hry jako ty nejnákladnější, že to definovali jasně tou vyšší nákladu. A zajímavé je, že tam někdo vlastně, někteří z nich popisují AAA tituly jako status symbol. Jo, konkrétně Alex Hutchinson, který pochází z Austrálie, potom, jak známo, dělal v Ubisoftu Assassin's Creed 3 a Far Cry 4. Dneska je vlastně v indie studiu Typhoon Studios a on tehdy byl teda v Austrálii, dělal nějaké hry, portoval věci na Game Boy pro Activision a říkal, že to byl jejich sen, AAA, že dělat prostě na velkých hrách a velkobudgetových, vysokorozpočtových, to byl jako vlastně sen, takže to brali jako status symbol, jako nějaký cíl, kariérní cíl. Potom tam vlastně řeší zajímavou věc, která hra byla první, nebo kdy se to začalo, jo. Protože
Která to byla první, která to ve své době teda začala říkat? No, že zpětně bychom asi uplatnili i na jiný tituly. Jasně, zpět, přesně tak. Ale vlastně, co se tam jako hodně jako, na čem se tam hodně shodují, je, že to začalo s 32-bitovou generací, respektive s PlayStation 1. Protože na 16-bitech, jako SNES nebo Mega Drive, tak vlastně tříáčkový tituly se nevešly u těch bytů. Na jednu stranu, to je vlastně otázka, protože už tam bylo vidět, že ty výrobci těch konzolí potřebují nějaký tituly, které budou teda jenom u nich, samozřejmě exkluzivity, a které budou opravdu nějakou lajkovou lodí. Jo. No, ale není to vlastně... to zpětně si asi taky řekl, že ani Donkey Kong Country ty výkladní skříně. Ale z definice tam padá o několik lidí, že... To jako první hru považuji Final Fantasy VII. To jsem přesně čekal. 1997 rok, což je, myslím, docela jako trefný. Zpětně minimálně, že tam prostě ta poruční hodnota, orchestrální soundtrack, že jo, CGI, filmečky, prostě filmový vyprávění a podobně, tak se jako těma průšníma hodnotama si myslím, že se to hodně vymezovalo. Náklady na Wikipedii jsem dohledal na 40 až 45 milionů dolarů, což je dneska teda dnešní hodnotě asi dvojnásobek. To je bez marketingu, jo, 40-45 milionů. Takže docela to myslím, že muselo bylo hodně drahý. Ten Hutchinson tam potom zmiňuje Shenmue od Segy, což zase byla z hlediska nákladů jako extrémní vlastně úlet. Jo, a i to málem se zedost jako... No, vlastně to možná zlomilo vás potom posléze, protože musela prostě z toho Dreamcastu vycouvat, tak tam se mluvilo o tom, že ty náklady na vývoj byly až 70 milionů. No a co je zajímavé, je, že všichni říkají, že tehdy v té době, na konci těch 90. let, byly v podstatě AAA označení exkluzivně použito v souvislosti s japonskýma hrama, s japonskýma studiama, jo, jako Capcom, Sega nebo Nintendo. Že to vlastně, oni tam zdůvodňují to tak, že to byla, že to byly první studia. To o nich někdo říkal, nebo že to ty studia říkali? Že to o nich, že takhle to jako hodnotí zpětně. Že to byly prostě, v 90. letech byli v podstatě Japonci první, kdo dokázali škálovat vývoj, že to nebyly prostě pár lidí, prostě, že jo, bedroom programmers jako v Anglii, že jo, kdy tam prostě vlastně ten anglický průmysl byl extrémně silný, ale vlastně jakmile už to přestali dělat dva nebo tři lidi v té garáži, tak už se to jako blbě škálovalo. A Japonci to dokázali naškálovat opravdu na ty extrémní jako objemy. Gran Turismo, jo, Final Fantasy, i Nintendo, že jo, Capcom taky a podobně, Resident Evil, takže tak. Teď samozřejmě tam potom častečně začaly přicházet nějaký podobné tituly z Evropy a z Ameriky, ale to už si myslím, že bylo někdy nějakých polovině těch nutých let. Takže tohle je to byla jedna zajímavá věc. Potom tam je vlastně diskuze na tu definicí. Tam je zajímavý ten pohled veřejnosti a médií. Taky je důležitý říct, že to je často něco, s čím pracuje marketing. To je to, co tady už naznačoval Jirka, že velmi často prostě ten... Bavili jsme se tady před rokem o tom Dead Spaceu, Kalisto protokolu, který vlastně byl vydávaný jako 4Ačkový titul, tak jim to nakonec jako uškodilo, takže prostě zkrátka oni sami o tom hodně mluví. Já myslím, že i to taky hodně na Vortexu píšete. Každý týden se objeví minimálně jedno studio nový, který založil nějaký odpadlík nebo někdo, kdo odešel z velkého studia a vždycky tam je napsáno... Ambice dělat tříáčkový titul. No ne, prostě budeme dělat velký tříáčkový titul. Bylo tam, jo, takže... to v souvislosti s těma novýma studiama se to často zmiňuje. Právě, no. Se jako definovala aby... nějaká jako ambice toho nového týmu nebo očekávání. No a potom je tam vlastně to samotné vnímání těch vývojářů, který to vnímají opravdu odlišně, protože tam třeba padá otázka na World of Warcraft. Je to AAA titul a byl to AAA titul už ve chvíli, kdy ta hra vyšla? Ano, ano. No a jasně, to si třeba taky řeknu, ale pak tam otázka, a bude to vnímat jako AAA titul člověk, který třeba celou svou kariéru dělal na God of War a Uncharted? Ano, jo? Protože prostě kontext je to, co jako rozhoduje. To je přesně ten příklad toho Broken Swordu a na druhé straně třeba FPSka z půlky 90. Je tak jasně, že ty hry jsou různě náročné, spolikají různý množství peněz, ale špička ve smyslu třeba jako technologie a ne nutně kvality té hry nebo konkurence definuje to nebo celkem jako jasně ukazuje, jestli ty jsi jako v rámci toho žánru někde jako na vrcholu, ale ne na nutně kvalitativním, ale na tom produkčním, jestli prostě proinvestuješ. Já si myslím, že se najde spousta lidí, kteří budou oponovat, já s tím úplně stejný jsem, nebudu jako oponovat já, ale myslím si, že prostě se najdou lidi, kteří si řeknou, hele, ale Vovko je prostě super hra, má samozřejmě propracovaný design, ale z hlediska produkčních hodnot, jo, je to... Vlastně to není výjimečná hra.
To už je obtížný, ale hodnotit i prostě optikou roku 2024 z toho důvodu, že to hra, která je prostě dlouho udržovaná jako je to na, tak, při životě a vylepšovaná, ale samozřejmě jako nejlze jako úplně odhlédnout od toho, že nese dědictví doby, ve které vznikla, takže zrovna MMOčko, jako titul, který je předurčený k tomu, aby fungoval dlouhý léta, a co by tituly, které málo kdy jsou jako nositelem nějaký jako významného grafického pokroku, bych asi pro to srovnání nepoužil, jo? Že bych se asi bavil jako určitě o jiných třeba dej tomu dvou hrách, že možná se v tomhle pro mě taky vymykají, ale jako ve smyslu toho nic neměním, jako, nebo nic bych asi jako nezměnil na tom tvrzení, že to považuji za 3Ačkovou věc. Tak, potom tam vlastně jeden z vývojářů Kish Hirany, který pracoval i pro PlayStation, tak mluví o tom, že to je hodně relativní i z hlediska těch nákladů, protože on vyvíjel hry pro PlayStation Vitu a vzpomíná to, že interně je vnímali jako teplej, ale že ten budget byl prostě čtyřnásobně třeba nižší než velký hry pro PS3 tehdy, že jo. No, ale jasně, no. Ale mohlo to být zase jako to, vlastně to největší na té Vitě, nebo společně s těma největšíma. Ano, přesně, a proto to vlastně byly AAA titul. Proto to je AAA. Stejná situace je s VRkama, já třeba dneska, že jo, když hodně koukám na MetaQuest Store, tak tam prostě vidím, mají tam často, tam Meta má velký banner, jako mají tam kategorie a mají tam jednu kategorii bannerovou, prostě AAA tituly na VRku. A když to rozklikneš, tak tam jsou opravdu jako ty velký tituly, který oni vnímají jako velký, ale z hlediska nějakých jako průšních hodnot a věcí, těch jednotlivých parametrů, tak si myslím, že to třeba prostě člověk na PCčku by to určitě ne, nebo na velkých konzolích by to jako neviděl. To jako ale prostě daný jenom tím, jak jako ten herní segment je jako široký, je mu rozkročený, že prostě tady spoustu jako žánrů, spoustu prostě typů her pro různý zařízení a 3Ačková hra na Switchi bude na PCčku vypadat prostě jako ze zadku. Jo, a přitom bude 3Ačková hra, rozumíš? Takže budeme porovnávat pomocí grafiky nebo technické to jsou všechno ty věci, které každý vnímáme jinak. Jo. Já si třeba, co třeba žánr? Můžou být podle vás AAA tituly třeba strategie? No, samozřejmě. Můžou, no, ale nejde to asi říct o všech žánrech, protože jako třeba, už jsem na to myslel několikrát, vím ty debaty, je obtížný, neříkám nemožný, ale obtížný třeba představit si 3Ačkovou logickou hru, že nevím, jako jak by měla vypadat, ale třeba by to musela vyhrát s nějakou jako výjimečnou grafikou, která má přitom logický základ. Asi by mě i někdo třeba v tuhle chvíli byl schopen opravit nebo nabídnout nějaký příklad, který se mi jako nevybavil, ale jinak jako třeba u těch strategií bych taky jako souhlasil se Zdeňkem, že jasně jako měli jsme tady nějaký jako top strategie, ne nutně kvalitativně, ale zase ve smyslu těch rozpočtů, ambicí a ty jsem jako chápal ve své době jako 3Ačkový. Přemýšlím na tou 3Ačkovou logickou. Jako hodně blízko ke mně má třeba Portál, jo? Jako, který je vlastně logickou hrou, ale není 3Ačková hra. Jo? To jako za mě není. Jo? Ale jako já bych ale je to za mě teda hodně blízko tomu, co jsem si dokázal představit, jako připustit jako nějakou to, protože to tam mohly být proinvestovaný prachy převyšující kde jakou first person střílečku. Jako to jo. I když tam třeba chybí, já nevím, kasceny. Já prostě nedokážu, já nevím. Myslíte StarCraft třeba, myslíte jako strategii, jako tou brou 3Ačkovou? To mi přijde jako no, nebo ve své době, jako mám ten Conquer, když prostě neříkám každý nebo nutně, ale prostě já nevím. Vlastně, jo, tak tam bych třeba to viděl, ale u toho StarCraftu. Halo Wars, když vycházeli, tak byli určitě chápaný jako 3Ačkový blockbuster. U StarCraftu lidi to jako prostě skoro jako žánr definující věc, nebo jako takřka. Jo, nebo jako prostě no, ale to já si myslím, že to jako ta kvalita a ta výjimečnost v rámci žánru, to neurčuje to jak jako já vnímám prostě ten label jako AAA, no. Pro mě to je vlastně typický zatížený tím kontextem, titul, který, dobře, ještě jednu teda definici možná, nebo možná se pokusím o definici, určitě v ní najdete třeba díru, ale je to teda titul, který má přesah přes hráče, jo. Jsou to věci jako Spider-Man, Last of Us, Uncharted. No, ale to zároveň tomu natuješ a říká, že jsou to jenom hry, které jsou akční adventury nebo střílečky. No vlastně jo. A to právě s tím asi nesouhlasím. A to já jsem právě zatížený tím kontextem vlastně, jakože prostě pro mě jako v každém okruhu těch her, který je jako kvalitativně, pokud se bavíme o technologickém zázemí nebo o technologických možnostech, tak kvalitativně rozdílnej, nebo třeba i ve smyslu zásahu, jako do globálního nějakého čísla, tak to jsou všechno pro mě kontexty, které ale jako mě nezabraňují o některých hrách právě smíšet jako o 3Ačkovej. Porovnáme svoje pohledy. No jasně, tak to prostě přijde. Že... I třeba teda, když jsme u těch rozpočtů, kdyby teda byl ten budget tou kategorií, tak si nemyslím, že by OK, ten Command Conquer teda tehdy určitě musel mít jako špičkový rozpočet. Ono, to byla, že polovina 90. let, kdy teda ještě se nebavíme o AAA titulech, ale nebo tak jako ještě fakt dneska si to nemohu představit skoro. Jako.
A u té strategie. No, ale tak to souvisí s tím, že taky strategie nebo real-time strategie tohle dneska vypadly z mainstreamu. Spíš než že by jako se zbavili jaký tříáčkový nálepky, že nejsou tak vyhledávaný, nevychází jich tolik, není v nich taková konkurence. Není tady možná taková snaha předhánět se. Předtím ty výváři byli kromě jiného motivovaný tím, že ta konkurence byla velká, takže jsem vnímal mnohem větší jako rivalitu a snahu prostě tu svoji další strategii jako ještě víc vypentlit nebo přinést do ní ještě něco jako extra. Potom vlastně ta kvalita toho, těch průšních hodnot je taky něco, co má určitý mezery. Jo? Vzpomeňme třeba na Kenu. To byla hra, která vlastně graficky byla tehdy opravdu absolutní špička, ale ve všech ostatních hledech vlastně jako něco ztrácela, že jo, herně délka hry byla jako poměrně krátká. Navíc jí dal dohromady malinkatej tým a šlo odebit a prostě to jsou přesně ty případy, které je prostě těžký definovat a oni sami o sobě netvrdili, že dělají tříáčku. Určitě, to byl zase takový ten moment, kdy to média používali logicky, ale jako ocenění určitý kvality, jakože, hele, podívejte se, hra od menšího týmu v podstatě nezávislá, ale vlivem těchto okolností na pohled připomíná prostě nejšpičkovější tříáčkový hry nebo nabízí tříáčkovou grafiku, ale to zase já nevnímám jako negativum ani jako nějakou nálepku, který je potřeba se zbavit, natož pak jako nějaký stigma, ale když se s tím dobře pracuje a nenadužívá se ten termín, tak podle mě pomáhá jako, nebo má pomáhat hráčům orientovat se. Ne, že by hráči byli nějaký nesvéprávný retardi, ale prostě má jim pomoct jako v té komunikaci. A tím myslím ne nutně jako ze strany jenom vývojářů, ale i médií, tak jako já bych takovou zkratku použil a nevím, jestli jsem ji použil, ale asi bych se tomu jako nedivil, nebo bych se za to nijak nestydil, tak říct o Keně, že to je hra od malého týmu, prostě s malým rozpočtem, která ale má ambici svojí prostě grafikou prostě konkurovat prostě tříáčkový hře, tak za takovýhle označení bych se ani nestydil, ani bych ho nepovažoval za nějak nemístný. A chtěl, to bych, určitě tomu, taky ne, a chtěl bych tomu čtenáři tím říct, jako že může očekávat jako precizní technické zpracování. To by asi byl můj jako cíl. Nejenom něco onálepkovat nějakýma áčkama. Je to tam napsaný? Kena Bridge of Spirits je vizuálně ohromující debut od malého a relativně neskušeného studia, který překvapivě dokáže konkurovat i velkým hrám od obrovských týmů. Tak to je to tam jako napsáno. Jo? Ale to je to vlastně i oni, jak to tam jako často někteří ty novináři slýchávali, to je hra, která nestačí na AAA, to je hra, která může konkurovat AAA, že to je vlastně jako nálepka, jo. Ale to sami tady vidíte, že i my tři máme trošku jako odlišný jako pohledy na věc a myslím si, že mezi těma hráčema i třeba těma vývojářema teda je to vlastně něco, co nelze jako přeceňovat. Já si třeba pamatuju jednu věc, když jsem dělal ještě PlayStation magazínu, možná to bylo někdy na začátku prostě tisíciletí, tak jednou mi se Sony od pana Bradáče přišla tehdy taková jako tabulka, asi to byla věc vlastně od Sony, interní nějaký jako seznam titulů. A dneška mi to utkalo v paměti. Měli tam u všech těch titulů označení Killer, Pillar a Filler. Oni si vlastně sami interně hodnotili ty svoje hry, měli, a bylo vidět samozřejmě, že to asi nemusím říkat, kolik čeho bylo nejvíc, že jo, Killer byl vlastně jeden nebo dva, to byla nějaká tabulka platinových her, myslím, prostě jich tam bylo třeba 20-30, dva tam byly tři Killery, Pillar byl jich bylo třeba 5-6 a zbytek byly ty Filler. Tak takhle jako oni vlastně si to interně taky jako hodnotí. No, nakonec dojdeme k tomu za chvilku Ubisoft, jak vlastně se to snaží jako posouvat dál. No, to jsem vlastně chtěl přijít k tomu, jak je to s AAA titulama dneska, protože co si myslím, že je pozitivní, je, tak s vývojem těchto velkých her byly spojený určitý jako komplikace, nevím, jak to říct, no, to je hodně jako eufemismus, ale prostě problémy s vývojem, s náročností vývoje, s nárokama na vývojáře, byly s tím spojeny vlastně crunch culture a podobně. To si myslím, že něco, co se v poslední době nesnaď úplně vymizelo, ale doufejme, že z toho nejhoršího jsou ty vývojáři venku, že už snad nedochází k tomu, že prostě fakt pracují 120 hodin týdně, jak se často prostě tradovalo, nebo mluvilo prostě v souvislosti s Rockstarem, s Naughty Dogem a podobně. No, řekl bych tomu ale jenom to, sorry, že prostě to není jenom jako stigma nebo příznak nějakého tříáčkového vývoje. Určitě ne. Crunch ano, prostě ano, může jasně. být prostě ve dvoučleném týmu, solo devu, prostě malých studiích a naopak můžeš tady mít samo, blockbuster, to je velkou produkci, která tím není zatížená. Aby to fakt nevyznělo tak, protože na to i právě, protože ta debata jako už docela dlouhá a vyostřená, nemyslím ta naše, ale o crunchi, tak aby to nevyznělo jako takový právě lacení, mácení prostě jako velkých her nebo velkých studií, všichni crunchujou. Co si myslím, že platilo taky do nějaké doby, je, že AAA tituly byly v podstatě jistým biznesem. Jo, že ty hry byly úspěšnější, méně úspěšný, ale v poslední době se ukazuje, že je to složitější a složitější.
Měli jsme tady, že jo, ten nějaký, řekněme, ten start Cyberpunku 2077. Letos, loni, objevily, no, v posledních letech se objevují hry, které jsou opravdu jako až by se daly označit za průšvihy. Jaký třeba poslední Battlefield, teď Skull and Bones a podobně. I když zase nehodnotíme to tady, neznáme ty čísla, nevíme prostě, kolik stál ten vývoj, ale myslím, že můžeme o Skull and Bones říct, že to prostě asi se nepovedlo tak, jak si to Ubisoft maloval. Ještě to má za mnou konotace, že jo, s tou snahou o live service tituly, který se prostě do toho snaží nějakým způsobem naroubovat. To je mimochodem na Wikipedii, je vlastně označení AAA+. Slyšeli jste o tom někdy? Jo, že vlastně tak se označují ty hry, které jsou jako normálně AAA kvalita, a to plusko vlastně znamená, že to je ten live service, že to je něco, co by teoreticky mělo toho hráče udržet několik let u té hry. Ten tlak vytváří samozřejmě i stoupající náklady. O tom taky jako na Vortexu píšete poměrně často v té PS2, PS3 éře, ekvivalent Xbox 360 a dál, tak ty to stále byly takový jako řekněme nižší desítky milionů, třeba 20 milionů. Výjimečně to bylo víc, třeba Halo 3 mělo náklady na 30 milionů, to samozřejmě zmiňuji, bez marketingu. Postupně taky klesal počet studií, který byli schopní ty hry vyvíjet. EA v nějakým svým interním materiálu uvedla, že během nějakých 5 let tehdy ze 125 studií na světě se stalo 25 zhruba těmi, kteří mohli dělat triple tituly, což zase, když se teda dostaneme k tomu, jak teď vznikají jako houby po dešti nový studia, který deklarují, že chtějí dělat triple tituly, tak to jako neodpovídá. Na druhou stranu, ono jich bylo sice, řekněme, 4x méně, ale ty studia taky 4x zvýšily počet lidí, který na té hře dělají, že jo? Že dneska už to jsou opravdu prostě nižší tisíce lidí. Třeba Ubisoft zmiňuje, že má třeba 600 až 900 lidí na jedné hře velké AAA a že to jsou lidi, kteří dělají v různých studiích jejich na různých koncích světa. GTA 6 má stát, ne, pardon, 5 stálo údajně 265 milionů. Je to možný? Já to číslo takhle mluvilo. Jako je to jedna z nejdražších. Takže potom, nevím, no, jak vidíte tu touhu, že se toho chce každý jako vlastně dotknout, že se toho chtějí jako účastnit. Mně vlastně čím dál tím víc vlastně jako přijde, že jako, tak jak je to třeba v tom Edgy definovaný, jak tady jako cituje, že vlastně skoro se dostáváme za hranici toho, jestli to je tříáčková hra nebo ne, ale vlastně se dostáváme do těch vod toho, jestli to je prostě jako masový blockbuster. No. Jo, protože prostě, jak jsme se už tady několikrát dotkli toho, že prostě pokud bychom 3Ačko nebo 3Ačka použili pro vyjádření nějaký kvality v daném kontextu, pro danou hru, v daném žánru nebo pro daný zařízení, tak vlastně tohle mě jako přijde, že to skoro jako potírá. Že vlastně jako každá hra, která prostě vychází ze zavedené značky a nebo prostě pochází od velkého vývojáře, studia, vydavatele, když teda nastartuje nějakou novou značku, každá hra do jejíž vývoje se zapojí prostě vyšší stovky, nižší tisíce lidí, každá hra, jejíž rozpočet přesáhne prostě 100 milionů dolarů nebo něco takového, tak je vlastně jako automaticky tříáčkovou záležitostí. Víš, jakože tak mi to skoro přijde, protože tady vlastně se skoro prostě nehodnotí jako ta výjimečnost nebo ta kvalita. Vys i to, co tady říkáš, Suicide Squad, hra, která prostě vznikala jako dlouho, je to nepochybně tříáčkový titul, jo, od Rocksteady, od Warner Bros. A jako nedá se v tuhle chvíli hovořit o tom, že ta hra je jako fantastická a že je to jako úspěch za úspěchem každou sezónu, jo, nebo každý den své existence. Takže vlastně jako přijde mi, že ta definice těch tříáček nebo dvouáček a tak dále. No dvouáček ne, ale u těch tříáček, že se to vlastně tady jako skoro jako potírá, že to vlastně jako nemá skoro význam, protože prostě jako fakt všechno, co je mainstreamový blockbuster, je tříáčko. Ať je to jakýkoliv žánr. FIFA je taky tříáčko a hra, když vychází každý rok. Jako já si to myslím, jo, nebo prostě no, přijde mi to tak, jo. Bez ohledu na to, že to je prostě jako každoroční jako hra, protože rozpočet je prostě gigantický, hrajou to prostě miliony lidí po celém světě. Fortnite je tříáčková hra. Jo? Ačkoliv prostě jako je to titul, který má třeba jednoduchou grafiku, jo? Nebo jo, něco takového, ale prostě vlastně skoro mi přijde, že ta definice pozbývá toho jako smyslu kvalitativního, že je to jenom nálepka prostě těch největších her,
A pak už se můžeme jenom bavit o tom, jestli uspěli nebo neuspěli. No. Tak mi to tak jako přijde. Když se o tom takhle vlastně tady jako bavíme, nebo čím dál tím jako delší jako, dobu. Že to je marketingový tool. No jo, že to prostě jako vlastně vůbec, že, jako, toho... že jako to, co ty tady prezentuješ, jo, a samozřejmě do čeho jako přimícháš nějaký svůj pohled, že vlastně jako vůbec není o tom, jestli to je tříáčko nebo ne, protože prostě jako fakt úplně každý ten titul, skoro, který prostě má ty vlastnosti, které jsem tady říkal, které jste vyjmenovával, je tím tříáčkem, protože je to titul určený prostě pro masy a je to vysokorozpočtová záležitost od prostě studia nebo vydavatele, který jako jde automaticky za tím. Víš, jakože prostě jo, že jakože to vlastně není skoro žádná jako definice. Ale tím, že na to neexistuje žádná tabulka, no. Ani nějaká všeobecná bourající žánry a nehledící na tyhle věci, ani prostě nějaká jako přesně konkretizovaná tabulka nebo definice, prostě FPS může být 3Ačko jenom za předpokladu, že to dělá tolik lidí nebo se to dělá tak dlouho a stojí to tolik peněz, tak je podle mě jako ložený, že je to prostě jako takový jako symbolický termín. Ano. A prostě asi ho všichni se snažíme, nejen my jako prostě, který o hrách píšem, ale určitě hráči sami, používat s nějakým citem. Nějak jako skrz to naše použití určitě jako říkáme vlastně něco sami o sobě, jo? Nebo jako vyplývá jako z toho asi to, jaký my sami máme představy o tom, co 3Ačko jako má být, nebo co ho má definovat, ne jaký to má být konkrétní titul. A mě ta jako samotná existence toho termínu jako vlastně nějak neruší, protože když si někde přečtu, že to je 3Ačko, nebo 4Ačko, nebo 2Ačko, tak je mi to vlastně úplně u zadku. Pro mě to jako ani jako pro hráče, ani jako pro člověka, co píše o hrách, a vlastně vůbec nic neznamená. Ale nastavuje to aspoň teda jako nějaký jako... Ale jo, jako očekávání, zvědavost, jako ambice. Když jsi řekl 2Ačko, tak to pro mě má jako mnohem asi větší výpovědní hodnotu než 3Ačko. U toho 3Ačka, jak jsem řekl už před chvilkou, tak to je koš, do kterého bych prostě hodil jakoukoliv mainstreamovou velkou hru od prostě těch největších vydavatelů, ať už dopadne jakkoliv. A to 2Ačko, ale pro mě a má jako... A pracuje s tím někdo jako sám adresně, že dělá 2Ačko? Ale jo, některý, jako, jo, tak jo, jako v posledních jako to, letech začaly některé ale... firmy typu Focus nebo prostě... Přesně, pro mě to jsou jako ambiciozní hry, které už i díky aktuálním možnostem, řekněme, já teda nejsem vývojář samozřejmě, ale jako jednodušší možnostem třeba dosáhnout jako vysokých produkčních jasně, kvalit ale nebo jako grafika. Loňská, prostě ten Robocop, že jo, prostě no, všichni o tom mluvili jako jasně, prostě povedený 2Ačkový hře. Přesně, a ještě se to střetne s tím, že to se jako dobře hraje, nebo to má nějaký dobrý nápad, nebo něco, tak je to vlastně pro mě jako zajímavější vidět, ne jako, že by pro mě 2Ačkový hry byly zajímavější než 3Ačkový, to nehodnotím, ale jako ten termín, nebo to označení, tak v tu chvíli vlastně jako jsem jako víc bystřím, než když prostě si přečtu, že jako tenhle tým se dělá 3Ačkový hry, jo? Takže když prostě se ozve Mike Laidlaw, že prostě její hra Eternal Strands bude 3Ačková hra, tak v mojí hlavě prostě si představím, jo, jasně, no, tak to bude prostě jako hezky vypadající svět, jo, bude to teda nějaká akční adventura, asi to bude mít jako prostě super nějaký zvuky, pravý pro nějakou hudbu, nějaký příběh, jo, a prostě, jo, a tak to udělá 3Ačkovou hru, jo. Pak se na tu hru podívám, na ty záběry a říkám si, to je takový jako, to vlastně nevím, jestli jako 3Ačková hra, jo, ale OK, dobře. Jo, ale když vidím prostě tohle 2Ačková hra, tak automaticky prostě jako chápu menší tým. Jasně, ambice, vysoký, je tam asi nějaký veterán. Super, dobrý, vypadá to skvěle, možná se to bude dobře hrát, pak se to dobře hraje, skvělá 2Ačková. Jenže taky nikdo neřekl, že to je tenhle, no, jako tahle škatule, tak jak jsi popsal, takže prostě zase jako já to popisu můžeme mít pohledu. O to právě prostě různý představy a nakonec. Samozřejmě, že zohledňujeme všichni, nebo předpokládám nejen novináři, ale i hráči to, jako kolik hra stojí, kdo na ní dělal, prostě ne nutně kolik stála, ale jak velký je to studio, bavíme se tady o indie týmu, o 5 lidech, nebo se tady bavíme o hře od 1000 lidí. To si myslím, že každý minimálně na nějaký, jako já to do svých recenzí samozřejmě promítám, mluvil jsem o tom několikrát, myslím, že podvědomě to musí jako každý aspoň nějak jako v tom rozhodování nebo hodnocení toho, co se mu líbí a co se mu nelíbí a jaký to je brát jako na paměť, ale jako ve výsledku je to jenom jako nějaká jako orientační definice, takže stejně na konci, i když třeba přesně považuje Microids nebo tomu Focus, a podobné společnosti za jako takový ty 2Ačkový vydavatele nebo studia pod nima působící, že jsou to týmy, které dělají 2Ačkový hry. Ani ne dobře, ani ne špatně. Jo? Nemá to teďka nic naznačovat. Ani ne, že to bude proto dobrý, že je to 2Ačkový, ani že to proto bude špatný. Ale stejně nakonec, když to jdeš hodnotit nebo když to jdeš hrát jako člověk, tak se přece jako individuálně nad tím zamyslíš. Neřekneš si, jo, jasně 2Ačko, takže, ale když se podívat, aha, jo, takže mi to neprodávají za 60, ani za 50, ale za 40, jo, to jsou tyhle, u nich je vlastně 15 a ne 150. A prostě ty
ty Ačka jsou jako strašně jako něco obecného, ne, že jsme tady jako došli k tomu, že se shodneme, že to je jako nějaký individuální ten pocit, ale jako je to nepřesný, jo. Nejen v tom, že to je individuální, ale právě v tom, že to nemůže postihnout všechny ty případy. A proto jako, že jo, třeba i v těch posledních letech působí až komicky, když někdo řekne, hele, 3Ačka jsou mi málo, my děláme 4Ačko. A dokonce by to nebylo o nic méně komický, kdyby ty hry třeba dopadly dobře. Já vím, že teď je to o to snaží se do toho trefit, když Kalisto nedopad zase tak skvěle, jak by třeba mohl. Neříkám, že to byl úplný propadák, ale nebylo to prostě úplná bomba, jakože první 4Ačková hra, že by nám to všechno odpálilo na měsíc. Skull and Bones, taky to asi úplně jako neotevřelo nějakou novou hranici videoher. A pak Microsoft mluví o 4Ačkový hře. Už asi 5 let nebo 6 mluví o Perfect Dark. No. A o studiu Initiative, že to je první 4Ačkový tým. Je tak 4Ačkový. Až ta hra tady není 6 let. Že tu hru nejsou schopni dát dohromady, restartovali její vývoj, Crystal Dynamics s tím musí pomáhat. Nechci se do toho strefovat, to není nic proti Microsoftu, ani proti té hře, jenom na takový lidský úrovni, záměrně to tak říkám, jako prostě obyčejný hráč. Není obtížný domyslet si, proč k takový škatulce, 4Ačkový, něčeho lepšího, hráči pocitují nedůvěru. A proč se ptají, ať už nahlas, nebo jenom tak symbolicky sami sebe, jestli keci o 4Ačkách nejsou jenom snahou obhájit vyšší cenovku. Jestli pro výváře, potažmo vydavatele, není snaží říct, hej, my děláme 4Ačkovou hru, my děláme 3Ačkovou hru. A to je, by the way, důvod, proč to stojí 70. Jestli to není jako vlastně i tohle jako jasně, součást toho, a proč si hráči můžou myslet, jako, že když někdo tady mele o 4Ačkách, tak ty si neumíš třeba představit nutně lepší grafiku, nebo si nejsi jistý, že ta hra bude o Ačko lepší, nebo o Ačko dražší, a říkáš si, aby ona nebyla pro mě dražší. Já s tím souhlasím, chtěl bych to právě rozvést, jenom, že to teda každý vnímáme trošku jinak, že to je jako nálepka, ale že mi to často přijde, že to není používáno v kontextu s konkrétní hrou, která je teď tady a teď vychází, ale že to je často prostě součást nějakého příslibu, nějakého marketingového nástroje, něčeho prostě co bude, nebo porovnání, že prostě děláme hru, která má ty ambice, nebo prostě třeba těsně pod ní. Jo? Taky vokalistu to říkali vlastně před vydáním, a ne během vydání, že jo, to už to nikdo nevytahoval. To už nikoho vlastně potom už je pozdě, že jo, potom už to vlastně ta hra mluví sama za sebe. Pak už jako nechtěli. Už je zvlád ta realita třeba, no jasně. No. Jo, tak. Takže no, tím jsem vlastně chtěl už končit, že ještě teda jsem chtěl poznamenat, že tady je Triple I, ještě, jestli jste znamenali teď minulý týden nějakou tu jednu showcase, která se toho týká. Ale už jsem teda ten termín jako někde zaslal historii. No několikrát. Dvojíčkový, třííčkový hry. No, celkem pochopitelný, přesně to je důvod, protože se tady bavíme o 3Ačkách, protože zase nějaký vývojáři mají vlastně pocit, že se musí vůči tý konkurenci nějak vymezit, nebo chtějí, já za to nějak jako z ničeho neobvinuju, ale mají jako lidsky řečeno pocit, že ty jejich nezávislé hry jsou jako lepší, mají navíc než ty ostatní nezávislé hry, že se jako na ně nevztahuje, nebo je jim jako úzká, nebo jim možná jako ne dost prestižní kategorie prostě indie nezávislé hry, tak chtějí tím třema íčkama naznačit, že jo, my jsme pořád v indie, ale je to vlastně to nejlepší, co vám to indie dá, nebo je to nejdražší indie, ale konkrétně tato akce, já jsem tady říkal Zdeňkovi, že jo, bavili jsme se o tom s Petrem Kalářem, jo, tam se budou představovat hry od Gearboxu a od Focusu, jo. No, takže ačkoliv jsou tam jako určitě super indie studia, malí, nezávislí, prostě úplně největší srdcaři, tak jako až po té akci se znova jako zamyslím nad tou definicí konkrétně téhle akce. Ale jo, správně si poznamenal, ta akce nebyla zdaleka první, která by nějaký termín 3Iček použila, takže to už jsme tady v minulosti měli. Ale za mě pochopitelná, i když trochu diskutabilní snaha říct, jo, já dělám nezávislý hry, ale počkejte, chci, abyste na moji hru koukali, jakože je nezávislá, jo, to není jako žádná jako blockbuster, to je nezávislá hra, jo, ta prostě, no ale vlastně na druhé straně je to taková lepší nezávislá hra, lepší, no. Kvalitnější. Ale nevím, no, třeba, jak jsme, aby jsme končili tam, kde začali, možná je Baldur's Gate 3 tříčková hra. Možná jako, a to nemá být jako nějaká chápu, odsudek, naopak, jako možná je to. To bych neřekl. Ale jako já bych si to já bych tak neviděl, ale jako jasně, no. Protože je málo nezávislá. Ne, no myslím to vážně, protože jo, to je, no, protože tak, jasně má jako tak využívá prostě jako světoznámou licenci, která tady prostě je jako 40 let a jako dělalo to prostě stovky lidí tu hru. Ale přesto určitě si narazil jako, podobně jako já na články, jako, ve kterých jako sami výváři jasně, o sobě mluví jako nezávislí, jo, protože jako fakticky za to nezávislí jsou, jo, jako to je jasný, ale prostě jako
to zase z pohledu nezávislého vývojáře, pokud ho jako definujeme jako někoho, kdo jako je spíš jako menší jednotlivec, jo, tím neříkám, že nezávislý tým musí být jenom dva lidi nebo jeden člověk, to ne, ale prostě jako oni jsou jako společnost, jako no a tím jako je ta velká, debata zaměstnávající a zatížená, lidí, protože nezávislý jo, prostě... tým může mít i tisíc lidí, Zdeňku. Protože nezávislý tým, no, jasně, jeho nezávislost chápu, není definovaná jeho velikostí, ale tím, že prostě je dostatečně třeba bohatý nebo jede z vlastního kapitálu. Takže chápu, no. Který ten nezávislý tým je nezávislý? Do 5, do 10, no. Do 50, tady znovu v Česku a na Slovensku existují nezávislý týmy. No. Nebo existovaly, který přitom byly obrovský. Ale jo, tak takže... asi prostě než to jako přetne prostě nějakou jako fakt jako hranici toho budžetu, nebo prostě jako jo, já nevím, jak by to bylo prostě u těch, jak by to bylo prostě u jako třeba hudebníku, jo, už možná jenom jako plácám, ale prostě jako člověk, nějaký prostě basker na ulici, který prostě taky nezávislej, ale on taky nikomu nepatří v zásadě, stejně jako nepatří nikomu prostě někdo, kdo vystupuje a prostě vyprodává haly. To asi tak, nevím, jestli dokážu srovnat, když no, jako nezávislí můžou o sobě říkat, že jsou Rolling Stones, mají tolik peněz, jsou nezávislí a právě, prostě mají svůj sami vlastní label. Jako, že to samozřejmě prostě, jako kdybychom šli do jádra té definice, tak ano, Larian nikomu nepatří, Larian je nezávislý, nikomu se nespovídá, i když teda pracuje s nějakou značkou, takže potenciálně prostě Hasbro nebo Wizards of the Coast do nějaký míry jako nebo vůči ním zodpovědní byli a prostě zpovídat se jim jako museli v zásadě, i když oni říkají, že měli volnost a tak dále, prostě byl tam nějaký jako vztah. A ano, jsou v jádru nezávislým týmem, ale je to prostě jako velká společnost zaměstnávající několik set lidí. No, tady tak, jsou i křiklavější případy, Valve jsou nezávislou společností. No, jasně, jenomže prostě jako považoval bys jejich hry za jako indie produkci? No určitě ne, já vůbec za to neodhaduju, to se mi neznaš vymluvit, nebo spíš jako... Já to jako nadhazuju jako řečnicky, jo, jako nepovažoval, že jo, protože prostě, i když jsou nezávislí. No, ale zároveň nevíme, kde je nějaká hranice. To nevíme. Ne, že to nevíme, prostě protože jsme jí my dva nenašli, ale protože každý máme neexistuje. Stejný jako u tříáček prostě, jo, pro mě, jo, prostě když to jako přeroste prostě... A to jsou ale i to, že se mluví, a to jsou mimochodem právě dva odlišný navíc jako světy, nebo pojmy o nezávislý hře. A nezávislým studiu. No, to je přece něco jiného. Jsou už tady nezávislý studia, který ale žádnou nezávislou hru nevyrábí. Jasně. Jo, a ta hra je prostě na objednávku velkýho vydavatele, pracuje se značkou, zainvestuje jí ten vydavatel třeba i, ale to studio může být já nezávislý. Je to tak, souhlasím. No to je bordel. Jsem rád, že jsem z vás dostal nakonec názor. Strašný bordel. Každý to máme jinak, vy to máte taky nějak jinak, tak nám napište do komentářů a asi jdeme na další téma. Radši. A Zdeněk si připravil AAA téma, ale nezávislý. Nebo indie téma, nezávislé. Triple E. Tak nevím, jestli to je AAA téma. Je to téma, jak jsem říkal v úvodu, prostě vycházející opět ze zjištění agentury Newsu, která zase prostě hodila svoji sondu do dat a statistik získaných v roce 2023. Samozřejmě data statistik týkajících se herního odvětví. Já tak strašně rád říkám průmysl, když tady mám takový jako krok stranou. Jo. Tak strašně rád říkám herní průmysl. Nevadí, to mi nevadí. Já se tomu, kdekoliv se tomu můžu vyhnout, tak prostě píšu odvětví. Fakt? Nebo jako prostě no, taky jako obor. Jako na některý slovíčko. Prostě továrnu vidíš. Prostě. Přesně, prostě průmysl. Zdeněk to vlastně ví, já nesnáším slovo jako nepřekvapivě. Nepřekvapivě, no. To mě fakt jako druhoválečný, to je. Toto opravdu nemám to rád. Vlastně a teď jsme se zrovna bavili o Velikonocích, když to tak jako vrátím, tak jsem třeba říkal, že prostě nemám moc rád celo podpáždí, ani nevím, jak jsme se k tomu dostali na nějaký jako rodinným setkání a tam jsem se dověděl, že někdo nemá rád celo spodňáry. To mi třeba vůbec nevadí. A ty říkáš podpáždí, ale... Ne, to neříkám, ale jakože není mi to sympatický to slovo, ale jako ne, že by měl... A tak to má nějakou vazbu jako, na to, že prostě ale obecně... Ale že jako podpáždí, to je jako nějaká mrcha, ne? Je to jako podpaží, ne? Ne, to spousta lidí říká podpáždí. Ale jako spisovně je to podpaží. Já myslím, že to i jako podpáždí. Zvůvou, tam bych nešel, ale. Podpáždí, jo, to mi přijde jak nějaký to nářečí. Ne, prostě podpaží je spisovně. No a podpáždí není ani přípustný, já to slyším říkat podpáždí. Spoustu lidí, jako tak já to nepoužívám. Takhle, webpravopisně.cz. No já se nehádám. Pojmem podpaží označujeme místo na těle, a to přímo podpaží. Pokud se o slově podpaží chcete rozhodit více, máme pro vás. A teď počkáš, to je páždí teda, jo? Počkej, tady, to tady je. Pravidla českého pravopisu umožňují psaní obou říkám, variant, tedy podpaží i podpaždí. Tady je podpaždí. Můžete zachovat v textu jednotnost. Jako fakt ošklivý, no. Podpaždí. A to, moje to, žena to nemá... je prostě jako kdyby si říkal kšiltovka a křiltovka. Hele, to já to nechci říká. To vůbec a to vůbec nemá jako... Moje žena nemá ráda slova šešulka a šapito. Šešulka. Teda... No. A právě jsem zjistil, že manžel... Manžel?
ano. Sestry mý ženy nemá rád spoďáry. Spoďáry. To slovo. Spoďáry. To mě nevadí. OK, co ty teda news zjistili? Jakže jsme se sem dostali? Přes to, jo, že nemám rád slovo průmysl. Herní průmysl, že to nepoužívám. No, tak jedna z těch věcí, kterou jsme interpretovali, nebo citovali už v těch novinkách, tak to je to, že herní odvětví, nebo to je spíš trh s hrami, v roce 2023 nepřekvapivě si nasadil spoďáry, šánul si na podpáždí a normálně ta jeho šošulka vyrostla o 2,6%. Věřil byste tomu? Bavíme se samozřejmě o tržbách. Je to něco, co vlastně teďka zaznívá nějakou dobu, už třeba od, já nevím, Phila Spencera a podobně, že ten mluví o tom nerůstu herního odvětví a tak dál. A ono je to teda jako nepatrně, 2,6% oproti jako loňskému roku, je to prostě ne málo, ale jako není to žádný signifikantní nárůst. Těžko vlastně říct, jestli jako se na tom dá vysledovat. Nabili do dalšího kontroverzního tématu. Nějaký jako přijde vám to moc 2,6 nebo jak? Ne, no do toho, no prostě že to je kolorit vlastně všech těch propouštění a všech těch výmů o tom, jak prostě musíme propouštět, protože že to neroste. Je to v takové krizi, prostě ten herní průmysl. Každopádně, dobře, jak to nebudeme hodnotit, nicméně v dolarech, v miliardách dolarů, bavíme se tedy o příjmech z prodeje her, ale nejenom her jako takových, ale přídavků a dalších věcí a na PCčku i na konzolích, tak je to 93 miliard dolarů v příjmech. Tolik vygeneroval herní trh nebo herní odvětví v loňském roce. Zajímavý je, že, nebo zajímavý, já nevím, jestli to zajímavý, ale můžete to komentovat, že vlastně největší část pořád zaznamenávají prodeje her. Myslím, jako největší část těch příjmů. Že to nejsou mikrotransakce, že to nejsou nějaký jako prodeje DLCček a podobně, ale furt to jsou prostě prodeje, tady označený jako premium sales, prostě prodeje jako plnej her. Vnímáte to jako, že to je v pořádku, že by to mělo být takhle? No tak je to zajímavý, protože víme, že k čemu spíješ, že teda se víc hrajou starší tituly. Přesně. A to v mnoha případech znamená, že už si lidi koupili někdy dřív. Samozřejmě i starý hry se můžou prodávat jako novým lidem, ale i tak. No. Je to tak, no. Tady Newzoo si dovolilo udělat určitý i výhled do budoucna ve smyslu toho, kolik tady bude vlastně jako hráčů, lidí, kteří budou hrát na PCčku a na konzolích v nadcházejících jako letech. A vlastně tvrdí, že ten růst těch nových hráčů, že bude zpomalovat, že se to splošťuje a že vlastně ten nárůst není tak velký. To je zase něco, co právě třeba zmiňuje ten Phil Spencer, a možná nejenom on, že možná je to chybou herních vývojářů, že prostě nejsou schopní oslovit někoho jiného skrz svůj hardware, skrz svoje hry. To říká. No, hele, to fakt říká. Tak komentář mi k tomu dejte, pane Modráku. Bez komentářů. Já nevím, jestli do toho chceme pouštět, protože ten pan Spencer říká, že prostě si chce pustit na svůj konzoli prostě jiný jako obchod, no tyjo, jak já už se v tom prostě neorientuju, co jako chtějí. Tak nemám tom jasno, no. Nedávám tak vůbec to, smysl, tak já to jenom jako budu teda citovat trochu podrobněji. Z toho, co si pamatuju, to jsou ty poslední nějaké jeho vyjádření, prostě 2 týdny starý v zásadě. On prostě mluví o tom, že herní vývojáři potažmo vydavatele, ale i výrobci konzolí, že ustrnuli v tom, že už nenabízejí jako, řekněme, věci, které by dokázaly oslovit i někoho jiného než ty, kdo už PCčko herní a konzoli mají. Ať je to ve smyslu nabídky her, žánrů, způsobů hraní her, anebo i hardwareu. To je jeho nějaká teze, se kterou on operuje na základě toho, proč asi se teda připravují nějaký handheldy v Microsoftu, jo, proč prostě přesně chce jako dát hráčům možnost hrát, nebo lidem hrát, takhle, stávajícím hráčům dát možnost hrát ve chvíli, kdy hrát nemohli doposud, novým lidem dát tu možnost, aby si mohli něco vyzkoušet a zahrát, o toho pramení ty snahy prostě dostat ekosystém Xboxu na televize, všechny displeje, který znáš. Ale to, co on říká, není vlastně jako nová myšlenka. No není, no právě. Ale já nejenom, že jemu nebo bych chtěl říct, že jako nevěřím jeho ambici. Já si myslím, že jako se všichni mýlí, kdo používají příměr typu na planetě žije tolik miliard lidí a dospělých z nich tolik a prostě telefon nebo nějaký zařízení typu tablet, jich z nich má tolik a oni všichni potenciálně můžou být hráči, tak jako koukají na to. Já si myslím, že do budoucna se budeme bavit o jako různým hráčství, když to tak řeknu. Ano, ten půl těch lidí, kteří hraje hry tak, jak my je chápeme a hry, o kterých my tady mluvíme, za mě jako nijak dramaticky už neporoste. Pokud se, jako třeba, já nevím, nezlepší významně, já nevím, situace prostě v Africe ekonomická, prostě kupní síla a nestane se z toho jako velký trh. Jo, já si prostě myslím, že tohle je mýlka,
předpokládat, že všichni ty lidi s mobilem v kapse nebo prostě televizí doma, tabletem a počítačem, že jako jsou hráči jenom proto, že tu a tam zapnou nějakou mobilní hru, to se prostě s velkýma, ne nějakýma, jako nebudu říkat, že jsou to lepší, ale s takovýma těma našema hardcore hrama prostě podle mě nestane, no. Tak jako, a bylo by to podobně pomílený, jako bych říkal, to není možný. Teď ty hry hraje u nás prostě tolik set tisíc lidí a na Vortexích chodí jenom tolik, nebo na videa kouká jenom jednotky tisíc, no, čím to je. Ne všichni, tak prostě ne všichni, kdo jako mají nějaký zařízení, tak chtí hrát takový ty naše hry a ne všichni, co něco hrajou, tak vůbec mají zdánlivě nějakou ambici se o ty hry jako skutečně zajímat. A to je tím, ty lidi neschazují. Naopak, to naprosto chápu. Zamyslete se nad tím, kolik z vás miluje filmy, chodíte do kina a kolik z vás každý den čte nějaký filmový web. Nebo papírový časopis. To dělá zlomek lidí z těch, kteří chodí, no, do kina. Tak takže já si myslím, že celá tato premisa je jako mylná, jako, no, že no, ze všech těch lidí nasekáme hráče. Tam byly nějaký bariéry, že jo, od 90. let, prostě v ceně, v dostupnosti toho herního hardwareu, všeho. Dostupnosti her. A to her. Si myslím, že teda se jako saturovalo, myslím, tak. Že to dá nějak prosté, ale tak to Jirka netvrdí, že to neprosté, ale už to neprosté nějak jako exponenciálně, jasně, jako dotečka. A to asi jako teda pan Spencer má pravdu, ale on teda představuje, že to vyřeší handheldem, no, to si myslím, že... Ale ne, tak on říká, že to je jako jedna z těch cest, on jako ani handheld nezmiňuje. Já vlastně tohle jako chápu, že prostě se snaží jako najít jako ty místa, kde by oslovil další lidi. Ale ani já si nemyslím, že to bude nějaký průnik, jako průlom ve smyslu toho, že prostě teď jich je X a za dva roky jich bude X krát dva. Jo? To si ani možná on nemyslí. Jo? Nebo, no to, nebo, to ne, ale jako tak... ta snaha se jako rozšířit tady prostě je. Tady newsů, dejme tomu, tady prostě v nějakém svým odhadu samozřejmě vycházejí z těch čísel, z těch procentuálních přírůstků, počtu hráčů na planetě konzolových a PCčkových her, tak jako samozřejmě tady vytváří nějaký model, do kterého může něco stoupit a může být úplně postavený na hlavu. Jo? Je to model s výhledem do roku 2026, takže to není zase tak jako super vzdálený, nebo 26 a dál, jo, vlastně. Ale vlastně celý ten graf tady začíná, dejme tomu, že v roce 2018, jo, podle těch dat, který tady má news u dispozici, tak bylo prostě na planetě asi 756 milionů hráčů na PCčku. Hráči jsou tady nějakým způsobem definovaný, aktivní hráči. Jasně. A 449 milionů hráčů na konzolích, jo, v roce 2018. A tady jako ilustrujou, že prostě o 4 roky později, o 3 roky později už těch PCčkových bylo o 100 milionů víc, 851, a těch konzolových bylo dokonce o 140 milionů víc, že tam byl takovýhle skok. A pak je to přesunutý prostě do toho aktuálního období, kdy prostě teď je tady nějakých 867 milionů hráčů na PCčku a 625 milionů hráčů na konzolích, s tím, že o tři roky později má být těch PCčkových jenom 909 milionů, takže tady nějaký nárůst prostě o nějakých 40 milionů a ne víc. Mně prostě přijde, že jako ten důvod, proč se o tom, nebo ty firmy, vlastně teďka kdekoliv to komentuje, tak vlastně jako není úplně 100% upřímnej. Tak. Z různých důvodů, jo. A to, co jako většina z nich se zdráhá pojmenovat, přestože třeba někdy jako připouští, že udělali nějaký chyby, je, že to, o čem vlastně tady jako i mluvíme, mimo jiné, je to, že projekce, který před pár lety si ty firmy udělali buď interně, nebo dokonce to prostě jako ambiciozně vykládali svým akcionářům, byly postavený na naprosto výjimečný, úplně nenormální situaci. On nenormální to popisuje. Souhlas. Oni se prostě rozhodli podívat se na situaci, ve které jsou, covid, karanténa, prostě omezený pohyb, všichni doma, a na základě toho začali dělat nějaký prostě úplně pomílený výpočet. Než by teďka někdo přišel a řekl, my jsme to prostě přestřelili, my jsme to prostě neodhadli, my jsme začali investovat, byli jsme v jiný ekonomický situaci, svět byl naprosto v jiný realitě prostě a mysleli jsme si, že takhle to pojede dál, nevím proč. A teď se to jako vrátilo do normálu, jo? Prostě, takže jako jasně, že to nebude jumpovat tak jako oni prostě vlastně pandemie. Oni to prostě skovávají do těch prostě neustále se opakujících floskulí, jak čelíme velkým prostě potížím a problémům a že prostě to no, musí ale na začátku stále jenom vlastně nerealistický odhad, ano, prostě. Vlastně příliš, projekce jo. Na základě prostě něčeho, co nebylo jako organickým růstem. Souhlas. Tolik tedy k nějakému jako stavu a řekněme prostě schopnostech vygenerovat nějaký peníze nebo nějaký zájem o ty jednotlivé hry. To byl jako jeden jako bod, který se mě tam jako líbil a zaujal mě. Ten druhý jsme taky rozebírali v těch novinkách a to je právě to, co už teda padlo, že se vlastně převážně v tom roce 2023 hráli, pokud se prostě bavíme o tom, jak to konzumenti nebo jak to hráči konzumovali, tak se převážně hráli jako starší tituly a ty novější, které vycházely, tak vlastně si nedokázali ukrojit z toho koláče tý celkový odehraných hodin nějak extra velký číslo. A vlastně první, co mě jako zaujalo, jsou ty čtyři žebříčky rozdělený prostě podle toho, jak se hrály hry na jednotlivých platformách, na PC, na PlayStation, na Xboxu a na Nintendo Switch samozřejmě.
samozřejmě. A vlastně už zajímavý je ten závěr těch tabulek, kde se vlastně ukazuje, kolik ty hry, těch prvních 10, jak jsou v průměru starý, kolik už jsou let na trhu. A u toho PCčka je to průměru 9,6 let, ty tituly. Jo? U PlayStationu je to 7,4, u Xboxu 7,2 a u Switche 3,9. Pardon, 3,9, jo, říkám to dobře, 3,9. No a ty tituly jako skutečně jako jsou starý, ale já jsem to naznačil už v těch novinkách a nic, co bych vám musel vysvětlovat, nebo vám to určitě chápete, že se to fakt do toho odráží, ta snaha prostě jako třeba nutně nevydávat každý rok nějakou velkou hru, nebo prostě každý dva roky něco gigantického, i když jsou tady samozřejmě takovýhle hry a přicházejí, ale jako udržovat ty velký tituly v chodu, doplňovat ty obsahem průběžně, dostávat ty peníze z těch lidí pravidelně prostě na bázi nějakého předplatného battle passu, mikrotransakcí a tak dál. A že se vlastně jako začíná projevovat. A že to je něco, co jako není podle mě jako nutný definovat jako problém, nebo se k tomu stavět jako k nějaký jako chybě. Jako určitě pro ty, kdo přinášejí na trh novou hru, to může být alarmující nebo prostě jako těžký prorazit do nějakých žebříčků a podobně, ale vlastně jako mně to nepřijde jako něco, co by ty sami vydavatelé jako nenastavili a nechtěli. Nevím, jak to vidíte vy, ale na prvních místech všech čtyřech žebříčků je Fortnite. Tam prostě hraje. No, k tomu jenom no, jasně. Takový jeden aspekt, že tohle jsou jako, jsi to zmínil, že to jsou hry, které jsou nejhranější, ale bylo by zajímavé podívat se na žebříčky nejprodávanějších her, jasně. Ve kterých by vlastně to nevypadalo moc jinak. Já říkám, dobře, tam asi teda by nebyl Fortnite, teď se bavím o nějakých jako fyzických prodejích třeba v Americe, jo, ale i tam jsou, když teda mluvím o tom Switchi, který teda má zdaleka nejmladší hry, tak prostě je známá věc, že ten Mario Kart, který je v podstatě 10 let starou hrou, je tam na čtvrtý vlastně místě, víc, protože to je z výučka, ale prostě taky vlastně nejenom, že je čtvrtý nejhranější na Switchi, ale je pořád jako vlastně mezi těma nejprodávanějšíma hrama, jo, na Switchi a nejenom na Switchi, vlastně univerzálně na všech konzolích. Ale to není, tam jsou, GTAčko je neustále prostě jedno z nejprodávanějších her na PlayStationu. Jo. Taky na druhém místě ve hranosti. To teda není jenom o tom, že to ty lidi hrajou a že hrajou něco, co mají třeba 8 let, ale že se to teda evidentně kupujou znovu a znovu. Jo. A teda asi to jsou i noví hráči, že jo? Že to jsou schopní nabalit kamarády a podobně. No. To je zajímavé. Jako, určitě. A to pak si myslím, že ten trh ovlivňuje, a i třeba to navazuje na tu diskuzi, kterou jsme měli o těch AAA titulech, že to komplikuje tu situaci. No. Jasně, no. Jo. Hele, jako tady vlastně z těch asi úplně nejstarších titulů, který tak jako koukám do těch žebříčků a vy asi sledujete a vidíte, tak prostě třeba na Xboxu se hraje Rainbow Six Siege na 6. místě. To už je celkem jako stará záležitost. Rocket League tam taky někde je, ano, na 10. místě na PC, nebo League of Legends taky vlastně to není žádná jako novinka. Minecraft, no tak to ani jako neříkám, když tam samozřejmě těžko jak to jako počítat, že jo, Minecraft samozřejmě jako původní Minecraft je opravdu starý, ale Minecraft, který pak byl na konzolích a tak dále, tak je jako novější, to určitě jo. Jsou tady samozřejmě věci jako GTA 5, ale tak to je prostě umělý jako vyšroubovaný tím, že to je 4Ačková hra nebo tak něco, ne, a prostě žije tady s námi takovou dobu. Ale i každoročně vydávané věci, jako je prostě FIFA nebo EA Sports FC a jako je Call of Duty, i když vlastně ne FIFA 23, byla poslední FIFA, pardon, jako je Call of Duty třeba, že jo, a ten Mario Kart 8, to je taková jako věc, která se často zmiňuje jako něco, co tam prostě pořád na tom Switchi je a je to hodně hratelný. Ale třeba na Switchi Hogwarts Legacy na 9. místě. Tak aspoň nějaká jako nová hra, nebo Tears of the Kingdom samozřejmě, Zelda, tak to byla obrovská záležitost. Ale jinak vlastně žádná jako velká super novinka není na Xboxu, Starfield je na 8. místě, což je možná jako překvapivý vzhledem k tomu, že to není live service titul a tak dále, ale zase to prostě hra kolem, který jako se jeli velký vlny a navíc byla Game Passu, takže jako prostě asi to možná podpořilo tu hranost, protože na jiných platformách jako není, na těch, na kterých samozřejmě vyšlo. No a pak ještě tady vlastně věc, která se týká toho odehraného času v těch hrách, ten prostě klesá podle zjištění newsu od roku 2021, od prvního čtvrtletí do konce loňského roku, do čtvrtého čtvrtletí kalendářně, tak vlastně pokleslo o 26%, tedy celoročně odehraný čas ve hrách na PC, na Xboxu a na PlayStationu. Otázka, jestli jako prostě z toho vyvazovat nějaký závěry, protože přesně tam byly možná nějaký dozvuky té pandemie, já už si vlastně přesně nepamatuju, v jakých letech to bylo. Hry, tak už je to tolik nebaví. Tak jim stačí málo. Zajímavý je tady takový postřeh, že jenom 66 z těch tisíců, 10 000, kolik prostě vychází, tak 66 her, nebo v těch 66 hrách se odehrálo 80% veškerého času stráveného ve hrách v roce 2023, takže prostě vidíte, že to je fakt jako
to nejvíc. Ale určitě pokud bychom to jako rozebírali, tak já jsem přesvědčený, byť tady samozřejmě není, já jsem přesvědčený, že v těch zbývajících 20% můžou být třeba jako tisícovky her. Jo, že to prostě může být až takový rozptyl, protože pak už se tam prostě budou započítávat ty malý časy nebo relativně malý časy v porovnání s tím zbytkem, že to jako fakt vlastně ten vějíř může být jako obrovský a taky asi bych řekl, že to není něco, co by bylo nějak extra k divení. A pak jsem tady ještě jasně, tady já jsem chtěl se dojít, akorát, pardon, omlouvám se tady trošku, jsem chtěl dojít právě k těm nově vydaným titulům. Jo, nově vydané tituly, tak ty vlastně stály jenom za 8% celkově odhraného času v roce 2023. Jsou to věci jako Diablo, jako Hogwarts Legacy, jako Baldur's Gate, jako Elden Ring, nebo právě třeba Starfield, ale vlastně jako třeba ten Starfield, tak v něm se odehrálo 0,3% veškerého herního času v loňském roce, takže to jsou právě v těch spodních patrech, tak vidíte, kde je Starfield a jaký další tituly tam můžou být 0,2, 0,1, jo, nebo ještě mým procentech Elden Ring, super úspěšná záležitost, 0,3% veškerého času odehraného v téhle hře. Vlastně nejlíp na tom je to Diablo, 1,4% z těch nejnovějších her přepočítáno na to množství prostě odehraného času v nějaký konkrétní záležitosti. Já myslím, že se v tom nemusíme nořit dál, protože to jsou prostě tabulky a čísla, které se jako těžce interpretují prostě takhle jako na sucho. Dělali byste vy z toho nějaký závěr? Jako blíží se nějaký prostě v úvozovkách jako herní krach nebo krach herního odvětví právě proto, že tady furt čteme o tom propouštění a o všech těch jako výzvách, kterým všichni čelí. A, ne, to snad ne. Já myslím, že se to samostabilizuje. No. Že prostě teďka jako obrovská nabídka, to je vidět, že to prostě jako oběhu se nebudou držet všichni. Ta situace s tou zaměstnaností a to jsme tady jako už nakousli, tak tomu se nebudu vracet a myslím si, že to je jedna jako z tvrdých, nebo takových až nespravedlivých, ale zároveň jako vzácně fungujících věcí, že ten trh se prostě zreguluje sám. No. Já taky v to vlastně. Což jako samozřejmě znamená v těch extrémních případech i to, že prostě ne všichni to jako přežijou, ne všichni budou moc dělat v těch hrách, ale třeba. Prostě mám pocit, že nakonec ta nabídka se prostě přizpůsobí té poptávce a bude si to plus minus odpovídat. A my můžeme jenom doufat, že prostě to, co nám zbyde, bude jako kvalitní. Jo, ne, že jako kvůli tomu nebudeme dostávat dobrý hry, protože ty potenciálně někam se rozplynou. Jo, s tím volným trhem souhlasím, jenom přece jenom tam vidím jako určitý aspekt nebo určitý důsledek toho, že tady jako doba, jako nebo doba onlineová, já si vzpamatujete, vzpomínáme na ty doby, kdy každý rok se vlastně zlepšovaly počítače, každý dva roky jsme potřebovali nový počítač a vlastně po dvou letech ty staré hry byly už extrémně jako zastaralý a opravdu byly jako zahazovaný, doslova zahazovaný. Myslím, že i doba jako PS2, PS3, PS4 je pořád ještě doba, kdy jako bylo vidět, že ty konzole není tam ta kontinuita. Jo? Často prostě bylo i zvykem, že třeba některý hráči přešli na druhý břeh, jo? Tak říkajíc. A to znamenalo, že vlastně si kupovali ty nové hry Nintendo. Že? Jsem zvědavý, jak to udělá s tou novou konzolí, jestli konečně teda převede ty licence a budeme moct vlastnit to, co vlastníme na Switchi. To jsem fakt zvědavej. To byli sami proti sobě. Tohle přesně důsledek toho, i ten Steam vlastně dneska, jak začal, že jo, řekněme, že to tady je prostě přes 10 let a je to teď vidět, že to je prostě pro ty vývojáře složitější a složitější, protože už bojují nejenom proti novým hrám, ale prostě proti všem těm starým hrám, proti prostě, když přijde nová Metroidvania, tak už to není jenom prostě nová Metroidvania, co letos vyšla, ale prostě srovnávají s Hollow Knightem a s věcma, které tady jsou 10 let a pořád jsou skvělý. Hollow Knight má své problémy, to nebejí zatím. Jasně, ale tak to je jiný. Jsou rádi, prostě, jsou rádi. No, tak já o tom mluvím o tom, že všichni furt hrajou jako Axiom Verge a Hollow Knight a jako ty staré věci prostě. Jo. A pak se k ním pořád můžou vracet. Jo. To je jako na další diskuzi asi, no, že ty staré hry komplikují svět, komplikují vlastně život těm novým. A tak to má být a z pohledu hráčů, ty vlastně no complain. No. Staré hry komplikují život těm novým. Jan Modrák. Biznisově. Tak jsem to myslel. Studiím, který přichází něco novýho. Nevytrhávají to z kontextu. Nevytrhávám, já jsem to jenom jako opakoval. Okay. Dobrá, tak tolik číslům. Pojďme už na ty zajímavosti z GTAčka. Máme za sebou
dvě tříáčkový témata teďka podle Jirkovy, podle Jirkovy nějaký výhrušky na začátku, tak teď přijde nějaký dvouáčkový téma. No spíš jednoíčko. Jednoíčko. Ne, no tak povídat si budeme o GTAčku, tam už to Ačko je v názvu, takže to už to jako přeznamenává, že by to bylo docela dobrý. Říká si Trojka a San Andreas a nějaký zajímavosti, ale který teda nejsou jako, že by se vytahoval někde z archivů, ale něco aktuálního. No, nesnad nutně, že to, co se v tom GTAčku děje, by bylo právě teďka objevený, ale že jsme se dočkali nějakého jako komentáře od jednoho z vývojářů, který jako se pokusil zasadit ty věci do nějakého kontextu nebo vysvětlit, proč k ním dochází. Já asi začnu tím, že vám něco ukážu a dobře, ukážeme to i našim divákům. Tak, zeptám se vás, jestli jako vás to video něčím zaujalo, případně jestli vám to stalo. Ono, nedívte se, my už točíme, ono už je 19.55, jo? Ono už jako únava pracuje, ukaž to. Jo, tak vidím CJ. To jsou prostě nějaké věci z GTA. Vidím nějaký výbuch. Já to ještě vrátím, či vím, že to měl taky jako rychlej vývoj. Jo. Random plane crash. Jo, letadla, no, jasně. No, jasně, přesně tak. To jsou spousta takovýchhle videí na internetu, který zachycujou, jak hráči v GTAčku něco dělají, pěkně si jako užívají věci v San Andreas. A náhodou se něco stane. A najednou z ničeho nic. Z ničeho nic. Letadlo. Bang. A spadne. A bouchne. Hmm. Spadne u nich letadlo a vybuchne, jo. Pak tady bylo ještě nějaký, abyste jako procítili ty situace. To je dokonce zabouře, no tak to se dá pochopit, to se dá, že spadne pochopit letadlo. To, takže to podle pravděpodobnosti pádu letadla je... Co to bylo? Jen tak z ničeho nic vybuchlo auto. Protože tam spadlo letadlo. Aha, letadlo spadlo za ním. No a to dokonce vede k situaci, myslím, že to je to poslední video. To možná bez zvuku dejme. Přesně, já jsem to tušil. Že to totiž vede i k tomu, že lidi, kteří se pokouší o speedruny, aha, tak jsou tímhle s tím pokakaný. Tak jsou tímhle s tím pokakaný, ano, velmi správně, pane kolego. Je vidět, že máte velkou představivost, že si dokážete domyslet, jak toho musí hodně tenhle potěšit, ten glitch tak, vlastně může jako... Glitch si to nazval. No, boom. A boom. Boom, tak. A celý speedrun potenciální je wasted. Rekord je wasted, přesně tak, úplně. No tak vlastně. Proč se to děje, Jirko? Řekni nám, odhal nám to. Asi jste z toho kontextu už pochopili, nebudu z vás dělat blbce, že prostě hráči si všimli, a to už brzo po vydání GTA San Andreas, že v blízkosti hráče, v blízkosti vašeho hrdiny, prostě z ničeho nic padají to letadla. To nějak snad nikdy úplně nestalo? Nahodile. Nestalo se ti to? Nebo? Snad ne, to jsem tu hru úplně jako vetoval. Nebo si to prostě zapomněl, anebo si to nevybavil jako nějakou anomálii, třeba se ti to nestalo víckrát po sobě, nebo je to už dlouho a zapomněl to, Honzo, nějaká vzpomínka to dlouho na to. Vzpomněl jsem to. Možná někdo z našich diváků si to jako vybaví, fakt se to děje, fakt to ovlivňují jako ty speedruny do dneška, jako že se s tím hráči nesetkávali jenom v době vydání, ale prostě i dneska, když to hrajou. A tím důvodem, proč se to děje, je skutečnost, že hra opravdu záměrně, jak jsme se dověděli teďka před pár týdny, spawnuje letadla okolo hráče. Záměrem vývojářů pravděpodobně bylo, aby to prostě bylo zajímavý. Aby když se někde v tom světě pohybuješ, a podíváš se, přesně, podíváš se na to, nebo se ani nepodíváš, slyšíš zvuk motoru, někde něco před, aby to vytvářelo takový ty organický, hezký situace, ale ničemu to konkrétnímu nemělo sloužit, ne, že to letadlo spadne, nebo něco udělá, nebo přistane. Ne, prostě měl to být prostě jenom takový efekt, aby to bylo hezký. Protože vývojářům bylo jasný, že se může jako leco stát, tak do té hry implementovali kód, který v rychlosti proskenuje prostředí okolo toho hráče. Mm-hmm. Protože to letadlo nelítá tím světem. Jo? Řekl jsem, že ho tam naspawnuje a to je důležitý. To letadlo tam ta hra umístí do toho vzduchu někde nad tebou. Není to tak, že tam to letadlo celou dobu jako lítá. Takže předtím, než ho tam jako tak umístí ta hra. Tak chceš, že ty auta kolem taky nejsou jako tam nejezdí v tom městě? No jako jenom všude, pro kontext. Tak prostě je potřeba zkontrolovat stav toho světa. Ty lidi tam nežijou. Honzo, nech mluvit, nevyrušuj. Jenže protože zase potřeba udělat to rychle a protože prostě na to není moc času a nebylo moc času to připravovat, tak to proskenuje jenom malou část. Malou část toho prostředí, no a nevyhne se to jako zkrátka všemu. A to i v důsledku toho, jak ten svět funguje, protože ty, když se třeba pohybuješ v prostředí, který se načítá před tebou, teď se to letadlo má nasponovat, jenže ty jedeš rychle autem a v tu chvíli před tebou doskočí vysoká budova. A nebo hora rovnou, tak ta věc do toho prostě... A počkej, a ty jsi říkal, že teda, jako, že to teda jako naspawnuje letadlo, to se tam jako objeví. Ano. A ono má jenom jako stát. Má letět, ne, má letět.
Má normálně letět. Jenže ono nabourá, protože se pohybuje nějakou rychlostí a ta hra ho tam umístí a ono se jako nestačí vyhnout. Ne, jo, že má jako skončit v plamenech prostě, nebo se případně pak se zjistilo, že vlastně některé ty letadla se spawnují se špatnou rychlostí nebo ve špatné vejšce, takže sice jako v okolí bezprostředně nic není, ale jako za 3 vteřiny už to neplatí a je to problém. Nebo je. No, takže dokonce autoři si byli vědomí toho, když tu hru chystali k vydání, že se to bude dít, že to prostě je nějaká chyba, ale až po vydání se dodatečně zjistilo, že ta chyba je mnohem větší, protože tenhle ten popis, co jsem vám tady sděloval, že to letadlo má proskenovat prostředí, nebo hra má proskenovat prostředí a letadlo tam postupně umístit, tak to, co výváři nevěděli, je to, co se zjistilo až jako nedávno relativně, že je tam bug v tom kolizním systému, takže to navíc nefunguje správně a proto ty letadla padaly mnohem prostě častěji, než měly. Byť teda, my si třeba tady na to nevzpomínáme. A teď mi řekni, proč to neopravili? No, protože GTAčko 3 vyšlo na PS2. Teda GTA San Andreas jako na fyzickém nosiči. To šlo na PCčku. No tak to už pak asi opravili, tak asi to později, co možná opravený je, tak to už nevím. Pardon, to nedokážu zodpovědět. Vtipný přitom je, že na to padání letadel jako na spoustu jiných věcí v San Andreas nebo v GTAčku obecně byla samozřejmě navázaná jako Urban Legend a hráči, než jako došlo k tomuhle vysvětlení, nebo minimálně část z nich, abych to nezobecňoval, byli přesvědčeni o tom, že to souvisí s tvojí jako s tvým statusem štěstí v San Andreas, nebo s tou statistikou štěstí. A mysleli si, že když máš to štěstí naboostovaný, tak se ti to neděje a tohle je vlastně taková jako ne kledba, ale prostě... No, jako nevím, jestli štěstí, ale... Což by bylo docela jako vlastně vtipný, kdyby to tak fungovalo, jako protože že jo... Já jsem to si podíval. No, takže tam. Pak je tady další video, to mi přijde taky dost vtipný. Já myslím, potřeba tu situaci prostě vidět. Jo, je to tam, no. To štěstí jste hledali, jo. No jasně. Tak, hráč jako vidí, že tady je taková jako postava, teď už vím, že to je babička, má foťák taky, skoro s ním máme taky foťák, ona si něco fotí. Je, to je ale pěkná fotka, to až ukážu v noučatu. No nic, půjdu se tady trochu projít do vody k útesu a pak se pomalu, ale jistě rozloučím půjdu se životem. Zabít. Kam jde? Proč tam jde? Tak jo, taková prostě. A to se jako děje. Creepypasta, to se tam taky děje, údajně, hodně. Když prostě to jako sledujete. A taky hráči nevěděli, proč se to děje. Je to fakt jako prostě běžný, jo? NPCčko prostě si někde pochoduje, pak si jde pěkně k útesu, je, hele, to je pěkný. Prostě nezměnili pathfinding fotících NPCček a tohle bylo vlastně na jiném místě namapovaný. No, jako není to nic jako super zábavného, sofistikovaného, není to ani takhle jako přesně. Hele, je to tak, že prostě skutečně ty postavy umírají, ty NPCčka, jo? Jako, takže to tak vypadá jako trochu strašidelně. Funguje to tak, že vývojáři používali v tom prostředí určitý předměty, se kterými ty NPCčka mají interagovat, aby se zdálo, že něco dělají, že jsou jako skutečně živí. A takových předmětů je tam jako vlastně jenom pár, který spouští nějakou aktivitu, může to být třeba židle, nebo bankomat, anebo třeba takovýhle prostředí. Jo? Místo, který je jako vhodný, nějaký pěkný panorama. A v praxi to vypadalo tak, že prostě ta postava přehraje nějakou scénku a pak vlastně by měla vyrazit k nějakému dalšímu takovýhlemu předmětu. No a panuje přesvědčení, že v těch místech, kde ty lidi si něco vyfotí a jdou spadnout, jako pak do toho útesu, takže nejbližší věc, která je prostě bankomat nebo židle, prostě, která je přes vodu někde prostě v hajzlu, takže ta postava ne, že se ztratí, nebo v dobrý jako víře se prostě pokazí, pokračuje jako ten, ale jde jako prostě... A tak bylo by fajn, kdyby třeba šla pod ně a na druhé straně vylezla. Poklepala se z vody a šla si vybrat bankáče. To by možná bylo ještě divnější, kdyby si takovýhle situace sledoval. Tak to je taky docela dobrý. Tak, pak se mi docela líbí tohle. Zase je to spojený s videama. To vám musím zase ukázat. Teď se tady rozbilo. Počkej, já něco ukážu. Ne, tohle by stejně nevypadalo dobře. Ukážu vám něco jiného. To tam máš nějaký... OK. Strange bug. Divno bug. Jo, jenom abyste jako... Vidíte, co tam děje, jo? Nebo jako... Že vlastně... Mě to taky napadlo, přesně. Tady konečně vidíme, to je ten tvůj zrcadlový svět, o který se ti zdálo a vlastně se ti možná nezdálo. To byla první věc, kterou jsem si vybavil, přesně. On hodíš granát sám na sebe v zrcadle, ale ten granát skočí v tom zrcadle prostě proletí do zrcadlového světa, přesně, jako u nás doma. Ještě ti ukážu pár dalších takových kousků, protože to není jediný, by se s tím dá jako víc experimentovat. Tohle vás, myslím, taky pobaví.
Aha, i raketomet, jo. A to úplně odletí pryč, že jo? A pak to tam někde v zrcadlovém světě vybuchne. Tyjo, to teda v zrcadlovém světě jsi pěkný rebel. Nebo, docela dobrý, ale možná takový jako očekávaný, ale mám pocit, pardon, bylo to myslím tohle? Jedno má nějakou hnusnou kvalitu, nebo tohle možná. Jo, tohle je dobrý. Teď chlápek střílí do zrcadla. Mm-hmm. Ale nezabíjí se. No, právě že naopak. On střílí do toho chlapa v tom zrcadle, ale sám zemře. Ty vole, ale hustý vole, kdyby umřel jenom ten v tom zrcadle. To by bylo taky dobrý. A to má týpek teda raketomet, jasně, jde do klozetu, do wardrobu. No, prostě. Chápu. Zajímavý, no. A tak proč se tohle děje? No, prostě vývojáři řešili, jak udělat zrcadla. Aby byly funkční, aby plnili tu roli, kterou mají. I my to tady často děláme, že se na to ptají diváci ve streamech, ať ukážeme zrcadlo. I víme, že to ani dneska není vždycky úplně samozřejmostí. Konec konců z nedávné doby Alone in Dark to má taky takový, teda minimálně na PS5 se jako všelijaký zrcadla. Ne, zrcadla. Není to takový to úplně rozmazaný, že tam není nic. Něco se tam snaží autoři vykreslit, ale často to vypadá dost podivně. Ale v té době nebylo dost videopaměti a nebylo možné vytvořit tu iluzi toho, co by zrcadlo mělo ukazovat tím jako skutečně korektním způsobem. Takže to jsou dvě postavy. No, takže prostě výváři tam renderujou v tom prostředí jako další celou místnost, prostě ozrcadlí to dění a je tam prostě celá další místnost, další postav, všechno je tam dvakrát. S tím, že takovýhle zrcadlo samozřejmě můžete udělat jenom na zdech jako obvodových zdí těch baráků, už se nemůže být uvnitř prostě z celkem logického důvodu. Jasně. No a vedlejší efekt teda je, to je vlastně moment, jak jste ho všimli hráči a začali s tím experimentovat, že oni nezačali jen tak házet granáty jako do zrcadel. Oni si prostě všimli, že když přijdeš k zrcadlu a máš něco velkého, třeba jako tu bazuku, takže ten chlápek s tou bazukou v tom zrcadle tu bazuku vystrkuje z toho zrcadla. Asi ty věci jako pronikají jako no, skrz, jasně. Protože to není zrcadlo. No a pak je tady něco, co by mohlo být už známější našim divákům, protože to patří mezi jako easter eggy, o kterých se často mluví na způsob prostě Doda a nevím, Ghost Islandu v GTA 3. Přesuneme se k té 3, ale nevědělo se úplně přesně jako proč to tam je a jak se to tam dostalo. A taky bych vám to chtěl nejdřív ukázat, jestli je vám to jako povědomí. Pěkně dám pryč, ten zvuk asi není důležitý. Možná vám to i pustím, protože tady je teďka nějaký jako internet takový jako porouchaný. No tak já jsem přečetl ten popisek a to mi samozřejmě jako povědomí je, no, jako velmi. A to bylo i v San Andreas, tuším. Jo, bylo to i ve Vice City, přesně. No, nebudu vás napínat, když jste to věděli, nebo viděli, to nebo prostě přečetli, prostě v GTA 3... Ve Vice City, jak říkal Zdeněk, a v San Andreas se prostě výstřelem do měsíce změní jeho velikost. Což prostě nevím, jestli si o tom někdy přemýšlel dřív, proč to tam je, nebo prostě vtípek, no, nějaký prostě vtípek. No, vtípek. Jako no tak jsem proč, ale... teďka jsme se dočkali konečně vysvětlení, taky je to jako pár týdnů stará věc. Ten měsíc má tři velikosti, mění se střelbou ze snajperky, to všechno, co tady bylo vidět, jako to jste asi vydedukovali. A tím důvodem je skutečnost, že když přišlo na to udělat měsíc, tak prostě jako výtvarníci nějak jako vytvořili tu jeho podobu, byl umístěný do toho světa a pak přišel za tím člověkem, co to tam dával, a řekl, no a on má jako ale blbou velikost ten měsíc. A on říkal, no v pohodě, no tak to řekněte, jak má být velký. A to oni mu řekli, akorát, že každý měl úplně jinou představu. Někdo chtěl, aby byl jako realistický, takže menší, někdo chtěl, aby to byla jako dramatická ta situace, takže velký, takže on se prostě sám na vlastní pěst rozhodl, že si teda každý může udělat takový měsíc, jaký chce. A protože byl taky zodpovědný za tu snajperku, tak když přemýšlel, jak by mohl se měnit velikost měsíce v té hře, tak to namapoval na ten výstřel z té snajperky. Tak tohle skvělý příběh. To je fajn, to jsem dělal. No. Původně to bylo teda pro ty výváři, aby všichni byli spokojení, ale prostě... Nakonec si hráči to můžou zvolit sami výstřelem. To je hezký. To je fajn. No a to je všechno, protože jak jsem říkal, jo? Je to jedno ičkový téma, ale teda to... ani ne téma. Prostě a to je teda všechno jeden člověk, který prozradil tady ty jo, věci? Jo, jo, je to skoro okolností člověk, který psal o GTAčku takový ty insiderský věci na tom blogu. Jak ho smázli. Jak ho smázli, přesně. A teď teda zase vystrkuje rušky. No on to teď nemší na blog, ale hází to postupně na Twitter.
Nebo se ho tam někdo zeptá, on to takhle okomentuje. No. To je dobrý. To jsou věci, hele, to už tady musel být docela velký tým, takže s tím musí mít i přehled, to musí být nějaký senior. Vy se jako znáte jeho... No jasně, on byl nějaký senior, technical, něco, počkej, já to najdu. Jakože to, že se zná jeho identita, jako víme. Známe jeho identitu, on má takový jméno, který nevím, jak se čte, ale určitě ho pro tebe najdu. Jenom aby jako jsme tomu učinili zadost. Tyhle ty všechny informace pochází různě třeba být zprostředkovaně od něj a pardon, už to tady otvírám, nějaký ten zdrojový článek, jenom hele, jmenuje se Obe Vermej. A myslím, že to byl nějaký technical, každopádně něco, technical director, no. Obe Vermej. Jsou i ty, to jeho jméno se samozřejmě objevuje na různých místech, no. A Zdeněk o něm mluvil právě, možná jsme to dokonce i psali, protože tam taky vypustil nějaký krakeny prostě na tom svém blogu a to do té míry, že pak nakonec vlastně z toho byli trochu rozčarovaný ve stávajícím Rockstaru. To škoda, že tyhle věci si takhle ten Rockstar hlídá, ale nechce nic. No právě, tohle jsou příběhy, tohle nejsou to jeho slova. No, to on říkal, že je škoda, že Rockstar je takovou jako tajnou prostě společností. Že no tohle jsou přitom takový jako nevinný, neškodný, nevinný, no, jasně, nic, nikoho tím jako nepotupíš, tak dobře, tu a tam nějaký bug, nebo spíš jako jak něco funguje. Ale mně to přišlo hezký, ale na žádnou novinku, povídání, nebo prostě souhrn to není, ale tady jsem si řekl, že to můžeme uplacírovat, protože je to prostě způsob tak se, jak se pobavit. Super. Dobrá, tak to bylo třetí a poslední téma a teď pojďme na rozhovor se Štěpánem Vodráškou, režisérem dokumentu Game Story. Naším dnešním hostem je Štěpán Vodráška, režisér nový dokumentární série Game Story, která měla premiéru z vašeho pohledu už minulý týden, pár dní nazpátek na iVysílání. Ahoj, vítej u nás. Ahoj, děkuji za pozvání. Je nám ctí, že si toto pozvání přijalo, že si o tomto projektu můžeme popovídat, přece jenom o českých hrách pořád nevzniká pravidelně takovýhle materiál, který by se dostal i k běžným divákům. Možná tady začnu. Je to ambice, jedna z ambicí oslovit běžného diváka, běžného uživatele iVysílání, který nehraje hry. A nebo jste si říkali, že to budete šít na míru spíš těm hráčům a fanouškům? Hele, ta ambice byla, my jsme se to snažili šít na míru vlastně oběma těm skupinám. Určitě jako ta prvotní ambice je oslovit jako širší veřejnost, protože hráči a lidi, já se třeba mezi nějaký vlastně jako počítám, ale tak to jako znají, s těma hrama vyrůstali, ale zároveň třeba při psaní vlastně těch scénářů a rešerši taky pro mě jsem se dozvěděl plno novýho, takže věřím, že i pro lidi, kteří jsou jako zasvěcený, se tam toho dozvědí hodně, ale primárně by to mělo prostě promlouvat i k lidem, kteří vlastně třeba hráli nějakou hru nebo šli jenom okolo, tušejí, že nějaký hry jsou. My se budeme dneska bavit o tom, jak jste to celý připravovali a podobně, ale vlastně to pro mě, nebo možná i pro diváky, kteří nás tady sledují, musí nutně začít prostě na tom úvodu, kde vznikla ta myšlenka, kdo za ní stál, kdo byl tím hybatelem, jakým způsobem se to vlastně jako rodilo do té podoby, kterou tu máte. Jo, ta myšlenka vznikla v hlavě producenta Marka Nováka a úplně ten prvotní impuls byla taková nějaká jako nostalgie po tom dospívání dětství stráveného u počítače. A zároveň vlastně úvaha logická i to, co jste zmiňovali, vlastně to, že hry nebyly jako nějak šíř zmapovaný, vlastně byly nějaký pokusy, ale nikdy se to nedotáhlo, takže tahle ta úvaha, potkalo se to s nějakou poptávkou vlastně v české televizi po dokumentárních formátech a původně to mělo být jako delší, trošku víc zaměřený třeba na řemeslo těch her a pak vlastně se to dostalo na to i vysílání, kde se z toho stal vlastně jako kratší formát, 15 minut. Tam je to docela častý, že ty věci nejsou třeba na hodinu u těch dokumentárních sérií. Předpokládám, že to teda je trochu podřízený tomu, že jste věděli, že to bude na iVysílání. Jo, je to tak, že my jsme měli nějakou kostru a vlastně cíl byl zmapovat prostě českou herní historii takzvané od začátku, od fuky až po současnost skrze příběhy jako s významnými tvůrci a skrze příběhy významných her. Takže jsme měli nějakou jako časovou kostru a původně jsme měli být ty epizody další, ale ta kostra vlastně zůstávala stejná a tím, že na tom iVysílání je to ten ideální formát pro ten internet, je tak 15 minut, tak vlastně jsme ten formát pak jako upravovali tak, aby to fungovalo. Jak dlouho vlastně online od toho prvotního impulzu do teďka premiéry, dokončení té realizace bylo? Jak dlouho vlastně se to celý rodilo? Myslím si, že 3 roky bych řekl od nějakého úplně prvotního nápadu, tam pak třeba rok trvalo takový, jakože byla nějaká kostra, ale rok trvalo tady to jakoby řešení formátu, pak teda
vlastně se psali docela dlouho scénáře, že my jsme měli fakt na všechny ty díly, jsme se dělali jako rešerše s těma lidma, potkávali jsme se s nima předem, dělali jsme si s nima nějaký rozhovory. Pak se to rok jakoby psali scénáře a rok vlastně bylo jako natáčení a postprodukce. Je to pořad, který vznikl pro Českou televizi, bavili jsme se o tom, že teda se to nějak rodilo nakonec na to i vysílání. Když jste jednali s lidmi z České televize, jak moc třeba oni se do toho chtěli jako angažovat, nebo jak moc to nechávali na vás, jak moc je to vaše produkce, jejich nějaký vklad? Je to jako koprodukce vlastně s Českou televizí a je tam, jako co se týče nějaký tvůrčí svobody, tak tu jsme měli jako, nevím, řekl bych jako absolutní téměř. S tím, že samozřejmě měli jsme jako dramaturgyni a dramaturga televizního a lidi z i vysílání, jako byl tam nějaká jako diskuze s nima, ale nebylo to, nevím, bylo to jako svobodná, příjemná práce. Mně napadlo, když jsem prvně slyšel o tom, že se něco takového chystáte realizovat, myslím ještě pod tím původním pracovním názvem Bytová generace, říkám to správně, že prostě před váma stojí nepochybně obrovský úkol, jo? Jako lidi, kteří tu a tam něco s videem jako dělají, tak bych z toho měl prostě velký respekt, co si vybrat, jak to má být dlouhý, jak moc jít do hloubky. Konec konců asi bych si položil i tu otázku, jestli to dělá spíš pro hráče nebo nehráče. Tak by mě zajímalo, jakým způsobem jste si nakonec vybírali ty jednotlivé kapitoly, které zmapujete, a prozradím, že tady předtím, než jsme zapli kamery, si vlastně zažertoval, proč tam některé věci nejsou, proč třeba není celý díl věnovaný, dejme tomu, mafii nebo třeba Poldovi, tak to mi přímo nahráváš na tu otázku. Jak jste to teda vybírali a proč tam něco není? Hele, něco tam není z jednoduchého důvodu, že prostě je to 10x15 minut ty díly, což dohromady je vlastně, ono to je docela dost času, to je prostě 150 minut necelých, jako, takže to je vlastně jako dlouhej celovečerák, ale i tak se tam jako nevejde vlastně všechno. A my jsme chtěli, aby, jako věděli jsme, že tím, že máme 15 minut na dílo, tak vlastně v tom nejlíp odvyprávíme jeden příběh nějaký významný hry spojený s významnou osobností a na tom ukážeme nějaký, nebo na tom jsme se snažili ukazovat širší fenomény, jako kam se vlastně ten herní průmysl posouval. A měli jsme vlastně tu kostru a podle toho jsme vybírali ty hry, které v té době nám splňují nějakou, jako tady to, že vlastně máme pocit, že na nich můžeme ukázat něco jako širšího. Typu, že přesně Tajemství Oslího ostrova, první prostě česky vydaná hra, poslaná do distribuce, což jakoby zase ovlivnilo to, že se začaly vznikat další hry. Jasně, a třeba když mluvíš o tomhle, promiň, že ti do toho skáču, jasně. To je takový bod a vlastně nechci, aby to jako znělo nějak jako přehnaně kriticky. Já vlastně jsem si všim tohohle leitmotivu nebo podobného vlastně sdělení v tom dílu, protože prozradím našim divákům, že jsme měli díky tobě příležitost podívat se na to dopředu. Neupevňovali jste tady určitý třeba jako stereotyp, protože aniž bych chtěl jakkoliv snižovat prostě úsilí kluků Jarka Koláře, jeho kolegy, prostě se kterým vytvořili Tajemství Oslího ostrova. Ono to není jako první česká komerčně vydaná hra. A že vlastně jako jestli tady jste jako nesklouzli k tomu, že jste vlastně jako upevnili to všeobecné přesvědčení. Víš, na co narážím? Nevím. No na tu skutečnost, že teď to vlastně jako tak pojmenoval. Jasně. Ta vlastně ta epizoda o tom mluví, opravně, když tak, jestli ne, se no mýlím, jako první komerčně vydaný český hra, ale to není první česky vydaná komerční hra, nebo česká komerční hra, která by se prodávala. Možná jako průlomová v tom smyslu toho úspěchu. No je první vydaná jakoby na PCčko, zabalená prostě do distribuce, poslaná. No, to si myslím, že je sporný, ale dobře, tak já nechci, aby to vypadalo, že tě v tom jako ne, nějakou jasně, dobře. Nebo prostě, jo, jako to nebyl můj záměr, tak promiň, jenom to jsem do toho tak jako vstoupil. Čili prostě, jinými slovy, stejně bylo nutné prostě vybírat v rámci těch věcí. Bylo nutné vybírat a bylo nutné jako, nechci říkat zjednodušovat, ale samozřejmě prostě v rámci těch 15 minut jako logicky chtě nechtě dochází k nějakému jako zjednodušení těch příběhů, protože a to byla taky jako ambice, vlastně nechtěli jsme dělat, nebo i z hlediska toho formátu, ale i si myslím, že nechtěli jsme dělat prostě encyklopedii jako faktografickou, nějaký jako data jména, protože to si najdeš jako vyloženě ty konkrétní, jako když tě pak něco zajímá, tak si ty přesný jako data vlastně najdeš na internetu dneska a chtěli jsme to fakt vyprávět skrze příběhy těch lidí, protože ty mám pocit, že ty vlastně jako nebyly jako popsaný, zmapovaný a že skrze ně se nejlíp jako vlastně dostaneš jako nejblíž k té tvorbě té hry. Jasně. A k tomu, jak to vznikalo. Právě ta Mafie nebo Polda je něco, co v očích mnoha lidí, kteří to budou sledovat, a myslím, že i těch, kteří jako nejsou úplně nutně kovanýma hráčema nebo aktivníma hráčema teď, tak je to přece jen takový jako hrozně jako důležitý ten bod nebo něco, co si jako pamatujou. Tak
už víme, že tam není. Víme z jakých důvodů, nebo důvodu toho, že prostě jste vybírali, nebo jakým způsobem. Ale přesto proběhla jako diskuze a debata nad tím, hele, neměli bychom to tam mít, aby právě nám to jako neomlátili o hlavu, když je to ta největší hra, nebo prostě ta nejznámější, jo, a tak dále, nebo série v případě Poldy, která žije doteď. Jasně, Polda je takový synonymem, že o těch jako crazy komediálních adventur, který tak stálo třeba na těch dabérech hodně. Přesně, měli vlastně o ten jako bod toho, když jste teda jako sedli a prostě jste to vybírali, tak jako jestli tam ta debata proběhla, nebo jste řekl, no tak vlastně jako ne, uděláme to takhle. Hele, jako proběhla samozřejmě, ale vlastně byly to takhle, Polda, oni tam obě ty hry tam jakoby jsou, ale jsou tam tak jako zmíněný, řekněme zmíněný, tak, spíš jasně, než jako není samozřejmě o nich celý díl. A jako proběhla, ale byly to vlastně logický, u Poldy je to tak, že jako já jsem Poldu miloval, hrál, je to jako, ale zároveň je to hodně jakoby, nevím, nějaký jako fenomén doby, který třeba mě by bavilo tam mít, kdyby na to bylo víc prostoru, ale myslím si, že vlastně ta zmínka jako v rámci tohohle formátu stačí a není to, za mě to není jako věc, která by vlastně, samozřejmě teď bude hodně lidí, kteří třeba se mnou nesouhlasí, ale za mě to není jakoby příběh, který by vlastně tam patřil. Jasně. A u Mafie nehrálo třeba roli, že tam Dan Vávra vystupuje v další epizodě výrazně s tím to kácerečkem? To jsem chtěl říct, že u Mafie vlastně tím, že jsme věděli, že chceme jako ukázat ty výrazný, významný tvůrce, a chceme jich ukázat jako co nejvíc, tak že nemůžeme, nechceme věnovat vlastně dva díly Danu Vávrovi, protože by se v lečem se jako opakovali. A u Dana Vávry jsme si vybrali prostě Kingdom Come, který jako z toho našeho hlediska bylo jako nám líp zapadalo vlastně do toho konceptu, a nám tam tady ten jakoby to období vlastně Mafie, tak to my tam máme zastoupený jako Flashpointem, což je jako podobná doba, a je to ten průlom toho, jako že vlastně české hry dobývají svět. Jo, dlužno dodat, to já jenom pro naše diváky upřesním, že ta epizoda se jmenuje Záblesk a věnuje se operaci Flashpoint, ale současně Hidden Dangers, takže ta stopa Petra Vochovsky a Illusionu tam jako je zmapovaná, není to, aby to nevyznělo, takže jako je to úplně zatlomený, nebo nějak. To jenom potrhuje, jak je to vlastně náročný. Jo? Prostě to, co, u čeho jsme začali, tak pořád se tomu věnujeme, že prostě vybírat z toho musí být strašně, strašně náročný. A možná pro jako hardcore hráče by to bylo ještě obtížnější v tom ohledu, že by měli pocit, že nic nemůžou vypustit. Další věc, která nás určitě hodně zajímá, nebo teďka mluvím za nás za oba, ačkoliv jsme se o tom nebavili, ale věřím, že to zde někdo má podobně, je ta poslední epizoda. Ta má název Holky. A mě by zajímalo, jestli jste přišli s tou epizodou v průběhu těch příprav a napadlo vás, že to je něco, co musíte vytvořit vzhledem k tomu, co se vám tam začíná dít. Hned to vysvětlím. A nebo jestli jste od začátku věděli, že jeden díl, jednu epizodu budete chtít věnovat dívkám, nejen hráčkám, ale dívkám, vývojářkám, protože těch předchozích 9 se vykrystalizovalo do maratonu prostě mužů, kteří tam vystupují. Já to neříkám jako s žádným jako despektem vůbec. Já si to prostě uvědomuji, tak to zkrátka je, že ta historie videoher u nás je do značné míry spojená prostě s klukama. A jestli je to jako vlastně ta poslední epizoda vaše snaha jako ne se vůči tomu vymezit, ale prostě trochu jako zabojovat, že tam mluví sami kluci. Hele, my jsme od začátku věděli, že ten poslední díl chceme mít jako takový jako pohled vlastně do, jako řekněme, do budoucnosti, že prostě máme těch 9 dílů, kdy mapujeme tu historii, a poslední díl bude nějaký pohled jako někam dál, samozřejmě jako omezený tím formátem. A v průběhu toho, když jsme to psali, vlastně jako měli jsme tu budoucnost tak jako nahozenou, že jako studenti, mladí, něco neměli jako v rámci nějakých spíš takovýchhle jako hesel, a vlastně v průběhu toho psaní se přesně stalo to, co se jako teďka skvěle popsal, že jsme si říkali, tyjo, to je vlastně jako strašně pánský klub, a jako zase je to nějaká věc, která s těma hrama se tak jakože, nevím, hry jsou násilný a jakoby hry jsou jenom pro kluky, tak je to jeden z těch stereotypů. To není kliše, že on to není jenom stereotyp, to je prostě jako realita, ale je to opravdu jako do značný míry, ať zvlášť, když popisuješ historii, se v těch prvních letech prostě od ty hry zasadili prostě spíš kluci, jo, než holky. Ne, protože by na to holky neměli, ale protože prostě kluci u toho z nějakého důvodu byli, no. Protože tak to prostě bylo, a chtěli jsme, jako jenom jsme vlastně chtěli tím dílem přesně jako, že mám pocit, že se to jako mění. Bez pochyby, a že přesně jsou tady jako mladý tvůrkyně, který budou čím dál, jako nejenom tady, ale všude jakoby po světě, který budou čím dál tím víc jako promlouvat do těch her i jako na těch, řekněme, jako vedoucích pozicích, kde jako víc ovlivňují nějaký koncept, tak jsme chtěli jako vlastně jim dát prostor a zároveň ukázat tady to, že vlastně nevím, já mám pocit, že u těch her to fakt může přinést podobně, to přirovnávám vždycky k rapu,
kde taky vlastně to, že jako najednou přišly holky, reperky, to nějak jako celý ten žánr nakoplo a posunulo dál, tak mám pocit, že to vlastně to samý se jako bude dít u her. Hmm. Ten, protože to je samozřejmě jako dokument historický a čerpá z mnoha prostě jako různých zdrojů a tak dále. Tak ale přesto vy tam máte spoustu rozhovorů prostě aktuálních, logicky natočených prostě u této příležitosti. Jak těžký bylo vlastně sehnat některých z těch lidí? Protože třeba naše zkušenost s Jirkou občas neříkám vždycky, je to jenom občas výjimečně, je to, že třeba někteří z těch jako opravdu matadorů, kteří to prostě dělali, jo, ještě třeba, já nevím, k revoluci a pak už třeba ne. Takže už se k tomu jako nechtějí vracet, nebo že to už jako není ta jejich historie moc. A nebo už to řekli tolikrát. Nebo přesně, nebo už to ano, to je vlastně taky správný. Už na to odpovídali tolikrát, že vlastně jako zdvořile, ale třeba jako odmítnou rozhovor nebo něco takového. Tak na co jste je utáhli? Je to vlastně v podstatě jedno, jako Golden Triangle, tak samozřejmě chápu, že prostě Franta Fuka je aktivní pořád, ale to není jenom on, tak třeba oni, anebo prostě kdokoliv další. Hele, zrovna Frantu Fuku je, ten byl jako nejjednodušší no, sehnat ten... Ten to jako řekl hodně, ale je vlastně schopný to říct jako znova, je jako vlastně mediální osobnost. Kluky z Golden Triangle potom, nevím, jestli vlastně utáhlo to, že už tam jakoby je František. Mm-hmm. Ale co byl teda problém, jako byl to strašný problém. To asi jako ty lidi sehnat i na ty, jako jak my jsme se i dělali ty rešeršní rozhovory, pak to natáčení u hodně lidí se to jako často posouvalo. Mm-hmm. Protože jako chápu to, prostě šéfu velký firmy, velký studia, teď jako, ale bylo to fakt jako vlastně, no, bylo to jako těžký. U někoho se řešilo, jestli vůbec to půjde, jestli to povolí vlastně, u Beat Saberu se dlouho čekalo na metu, jestli vůbec jako to půjde, nepůjde. Jako bylo to fakt jako, někde to bylo hodně dlouhý, ale vlastně u všech to klaplo jedinej, a to mě teda hodně mrzí, ale kdo fakt nechtěl se k tomu vracet, je Petr Vochoska. Mm. Což my jsme měli i takovej vlastně, jsme to jako chtěli jsme asi by tam, nebo takhle, určitě by tam byl víc, kdyby jako nám dal rozhovor, ale ten jako zdvořile říkal, že prostě se mu ozývají často lidi, ale že už se k tomu vracet nechce. To je pravda. Dobrá. Tak jo, další věc, která nás zajímá, je určitě ta forma, kterou jste proto zvolili. Já si pamatuju, když mi to prvně popisoval Honza Modrák, protože ten to viděl dřív než my, takže jsem jenom snažil vysvětlit, jako to jsou takové epizody a má to takovou a takovou dílku. A ono prostě tam prostě jako třeba někdo mluví ve penězích a najednou z ničeho nic je tam nějaká pohádka, tam někdo přesypává zlato, tak já jsem samozřejmě nevěděl moc dobře, jak to myslí a možná, jestli to někdo z našich diváků jako neviděl ještě, tak třeba taky nebude to schopen si úplně představit, ale po pár minutách první epizody budete doma. Jak jste se vlastně rozhodli pro tuhle tu formu? A tím nemyslím, jako, že by byla nějak obskurní, nebo my jsme ji jako nemohli uníst, ale jako to je něco, ta hravost, co jste chtěli jako spojit s těma hrama, nebo odkud vlastně se vzešel ten nápad? Hele, bylo to tak, že jsme jako jednak jsme chtěli, aby to bylo, nebo tak, jak to vnímám, že nevím, lidi, co přesně jako hráči vyrostli na hrách, četli časáky a tak, tak mají vlastně i z těch časáků ze všeho se zvyklý prostě na nějaký styl jako komunikace, která je prostě odlehčená, zábavná, nebere se to úplně jako vážně, tak to byla jedna věc, kterou jsme tam jako chtěli promítnout. A druhá věc byla to, že jsme chtěli vlastně pomocí těch jako archivů, který tam tak jako se zběsile míchají, tam občas dodávat nějaký jako řekněme širší společenský jako paralely nebo kontexty, jako víc tam ukázat i tu dobu, protože mám pocit, že k těm hrám ta doba vlastně, že přesně to je jako o nějaký technologii, která jde ruku v ruce s dobou, mění se ti nějaký jako společenský věci a to se odráží v těch hrách, tak to byl jako druhá věc. A třetí byl, nevím, to, že jako vlastně hodně, je to jako na internetu, já třeba hodně koukám na věci na YouTube, kde vlastně tady ta jako forma toho, že tam mícháš všechno do sebe, máš tam takový jako memovou estetiku, něco je vlastně jako běžnej, mám pocit jako běžnej vyjadřovací prvek, takže mi přišlo, že to vlastně na ten internet jako patří tady v té formě. Tam těch jako dobových záběrů, který jako jednoznačně vychází z archivu České televize, to je prostě samozřejmě vidět, tak říkali pohádky, ale různý pořady pro děti, ale taky nějaký zpravodajský záležitosti a tak dále. Je tam jako fakt spoustu, opravdu to je jako takový leporelo prostě takových jako občas záběrů. Jak složitý, těžký, náročný třeba časově to pro vás bylo, protože já nevím, třeba příklad, jo, jako v jednom z těch prvních dílů, tam myslím, jako se mluví o tom, že teda do Československa ještě, myslím, dorazil prostě jako počítač a teď jako tam je najednou střih a prostě pán říká, jako to asi pro normálního člověka není jako moc jako použití. Ale to je dobový rozhovor třeba s Jarkem Kolářem a podobně. Jasně, to, ale tohle je úplně jako vysloveně jako štěk, jo? Něco, co prostě jako má 7 sekund
a je to někde utopený, tak kolik času jako opravdu stálo, nebo mají to v české televizi tak dobře jako zaarchivovaný, že prostě napíšu jenom jako ne, reportáž o prostě něčem a najde to, jak to funguje? Hele, funguje to takhle, není to, je to tak něco mezi. Jako okay. My se napsali dlouhej prostě na základě těch scénářů, který byl vlastně docela podrobný, i jsme věděli nějaký ty jako věci s archivama, co tam chceme. Ale samozřejmě je to taky, že si něco představuješ a pak potřebuješ jako opravdu vědět, co teda tam je. Tak my jsme napsali vždycky, nevím, A4 zadání, kde bylo prostě, nevím, počítač, 80. léta, reportáž, cokoliv. Takhle prostě vyspecifikovaný, nevím, František Fuka, cokoliv v podstatě. A vždycky nám přišla jakoby várka archivů, kterou náš dramaturg Martin Novosadce to jako prohrabal archivem, poslal nám prostě, nevím, 10 hodin něčeho. My jsme se tím jako probrali a teď jako někde najdeš super věci, někde to, co jsi myslel, že tam bude, tak zjistíš, že tam vlastně vůbec není. Tak pošleš druhou várku a do toho já jsem souběžně vlastně hledal jako hodně na YouTube, kde plno věcí, třeba vlastně zrovna takový ten David Gruber, což jsou takový... v 80. letech týpek, který točil prostě o počítačích. Jo, my tady ten pořad párkrát už vzpomněli, jako takovou příjemnou anomálii. Ale zároveň to byl jakoby totální vizionář vlastně, to je jako... Jo, ale je to samozřejmě, jakoby ten pořad jako z dnešního pohledu je to jako bizár, ale tak to jsem našel třeba přes YouTube, jakože někdo nauploadoval nějaký kousek, že to třeba prostě tam nějak jako přes ty tagy nevylezlo v české televizi, takže pak se dohledávalo podle toho pořadu. Často taky třeba Gamepage, což je to mi jenom zajímavé, že vlastně, jak se vždycky říká, že hry nejsou jako, že hry jsou tak jako stranou a nejsou moc zmapovaný, tak ale třeba musím říct, že česká televize vlastně tím, že má Gamepage, nebo měla, tak vlastně jsou zmapovaný fakt jako strašně dobrý věci a ty hry skrz tu historii jako, nebo nevím, i přesně ten Jarek Kolář, když... Jasně, že ta hodnota toho pořadu vlastně stoupla v té historické rovině. Ty archivy, i ten vlastně Jarek Kolář, to je ještě jako nějaký pořad, kdy... Oni jako vydali Tajemství Oslího ostrova a pak Arnošt Goldflam, který v Brně měl nějaký pořad jako o zajímavostech, jo, Brně, jo, přijel k ním domů točit. Takže vlastně ty hry jako naštěstí zmapovaný jako jsou, že jsou tam i dobrý věci. No ale často taky třeba vlastně jsme Gamepage dohledávali pak podle něčeho, co jsme našli na YouTube, protože prostě nebyl zrovna dobře otagovaný nebo zdigitalizovaný ten díl. A... Ty jsi teďka zmínil, že jsi často nebo možná s kolegama dohledával něco na internetu. A předpokládám, že tam si našel vlastně i něco, co pochází přímo od Vortexu, protože tím jsi mi trochu nahrál, protože já jsem byl upřímně řečeno docela překvapený tím, když jsme se Zdeňkem tam vlastně našli nějaký fragmenty našeho dokumentu Epilog Kingdom Come Deliverance. A je nutný teda určitě zdůraznit, že na konci v titulcích se jako objevuje ta zmínka o tom, že jste to použili pro ten díl. Ale co mě překvapilo, vy jste vlastně jako pro tohle to jako nežádali o nějaký formální souhlas, nebo neptali jste se, když jste stahovali něco z internetu, protože takových věcí je tam, myslím, obecně víc a vím, že s těma licencema to vlastně může být docela náročný. A třeba konkrétně my jsme si tady říkali, nebo Zdeněk říkal, vlastně kdybyste se na nás obrátili, tak my vám určitě vyhovíme, budeme naopak rádi a vlastně bychom vám ten materiál poskytli ve vyšší kvalitě. Tak pro nás bylo trochu jako zarážející, že se to vlastně objevilo a některé ty jako záběry mají vlastně nějakou docela hodnotu a že vlastně tomu žádná předchozí komunikace jako nepředcházela. Chápu. Hele, je to jako právně to by musel říct tady Marek Novák, producent, ale je to tak, že jakoby vlastně ten YouTube v rámci jakoby citace, když je to ozdrojovaný, se použít může. My jsme jako, nevím, samozřejmě jsme se snažili, my jsme hodně vlastně chtěli vždycky od těch jako lidí, protože ono to je jako, chápu, že to vlastně jako nevím, vypadá blbě, ale ne, že my jsme se snažili, vždycky jsme chtěli od těch lidí přímo jako archivy vlastně ať od těch už, autorů. Od jako... těch autorů, anebo přesně třeba od Warhorsu, jakoby vlastně ty jako jejich jako materiály, co jasně. K tomu mají. Což bohužel stejně jako sehnat ty lidi, jako vlastně vždycky se podařilo sehnat jenom ty lidi, udělat s nima rozhovor a pak jako nám přislíbili, že teda nám jako dodají nějaký materiály a vlastně u nikoho mám pocit, že Pavel Pospíšil jediný poslal třeba 5 fotek, ale jinak ty lidi vlastně nikdo už se k tomu jako nedostal, takže my jsme pak jako logicky šli vlastně po vlastní ose a je to tak, že jakoby v tom objemu vlastně že pak, když už tam jakoby sedíš, děláš těch 10 dílů jako naraz a máš fakt jako toho miliardu, tak v tom objemu prostě jsme to jako rovnou vlastně stahovali a tím, že jsme
No, tím, že to je jako právně pořešený, tak... No, jako do toho já nemůžu jako promluvit, protože nemám žádný právní vzdělání, takže bych se z tohohle vlastně neskoušel. Ale můžete nás, jako by... Já jsem spíš... Žávat vás nebude. Já jsem spíš jako o tom mluvil tak jako prostě na úrovni prostě takového jako běžného fungování prostě na internetu. Upřímně, nás to zarazilo z toho důvodu, že my jsme, když jsme vlastně chystali jednu věc taky, přímo pro Warhorse, dokument, který se věnoval vývoji Kingdom Come, tak jsme tam potřebovali pár útržků z televizních novin a vlastně Česká televize se za každou z těch věcí nechala zaplatit, takže nás pak překvapilo to, že jako z druhé strany k tomuhle možná přistoupili a poněkud leda byla, ale jako chápu, že prostě jste pracovali v rámci prostě nějakých mantinelů, takže ta moje otázka nemíří tam, že bych tě jako zkoušel z toho, jestli jako je to legální nebo nelegální. Tam jsem úplně nemířil, spíš jako tam, že jsem vlastně myslel, že to jako je spojený automaticky s nějakou komunikací. Přesně, no. Mě vlastně na tom jako, ale to se ještě pak pojí s otázkou, kterou chci navázat. Mě vlastně na tom zarazilo jenom to, že já ty záběry prostě ve 4Kčku mám doma na kompu, prostě nebo nějakým jako disku, říkám, prostě to nemusel být z YouTube, jako jo, prostě máme zvukový stopy oddělený a tak dále vlastně. Takže to jako to bylo vlastně to, co mi napadlo jako první, když jsem to sledoval a když jsme tam jako identifikovali ty záběry z toho našeho YouTubeového, ne z toho oficiálního dokumentu, který prostě vám mohl Warhorse poskytnout v plný šíři. Ale vlastně pak je tam ještě ta jedna věc, ale myslím, že už jsem na to částečně odpověděl, časový pres a podobně. Tam logicky je tam spoustu záběrů prostě z her, z videoher. Nebyla jako ambice na vaší straně, když už to prostě jako se to dělá, teď to tady zůstane v nějakém archivu, je pod tím podepsaná Česká televize, si prostě ty videa jako natočit co nejvyšším možným rozlišení, sami si je nahrát a nebrat je z YouTube, pravděpodobně, teda to já nevím, ale prostě jako nevypadají jako vlastně na některých místech ty záběry z těch her příliš jako dobře. A vlastně si myslím, že jako kdybyste měli oddělený, teď já nebudu radit, ale prostě oddělený tým 5 lidí, jo, kterým byste prostě zadali nainstaluj, kup tuhle hru, a natoč nám z toho tohle a tohle ve 4Kčku, že by to prostě jako vlastně bylo lepší. Ale časově? Bylo by to jako rozhodně lepší, ale jako když řekneš tým 5 lidí, tak to je jako něco, co... Dobře, jak 5 nadšenců prostě do jako do české historie. Já myslím, že třeba na druhé straně téhle kamery sedí prostě 10 000 lidí, kteří by to ochotně udělali jenom za poznámku, že se prostě účastnili tohle z toho projektu. Hele, je to jako něco, co... Ne, samozřejmě, jako bylo by to jako ideální, bylo by to super, ale je to něco, co prostě jako v rámci těch podmínek... který na to byli, teď nechci říkat, že jako na tom dělal tým 5 lidí, ale jako o moc víc nás nebylo a jako není, nebylo to prostě... Chápu. Nebylo to jako v našich silách prostě, jako tím, že to je, nebo ty gameplay jako jsou důležitý, ale my jsme vlastně věděli, že jich že vyprávíme jakoby příběhy těch her, ty gameplay vlastně v tom videu, když to není nějaký jako let's play, ale vlastně vyprávíš ten příběh, nefungují zas až tolik, že bys jich jako... ukazoval, ono jich tam vlastně je relativně kousek, jakoby fakt, málo, je to nějaký jo, kousek. Jako, já chápu, že ilustrace nějaká. A bylo tam vlastně jako mnohem víc z našeho pohledu prostě palčivějších věcí, na které jsme se museli soustředit. Já to soustředit. Chápu, to je prostě pohled. Ale větší, chápu, ne, já ho naprosto jako taky musíme něco stříhat, taky chápu, jo, prostě jako kde je nutný trošku udělat nějakou. Jo, určitě vždycky je to otázka jako lidí, času, peněz nepochybně, nebo zdrojů obecně. Další věc, která nás zaujala, nebo myslím si podobně jako ta náročnost vlastně vybrat, co zvolit, co ne, to už jsme probírali, je vlastně jakým způsobem některé ty momenty pokrýt. A já bych se konkrétně rád zeptal vlastně na jako tři věci nebo tři takové jako situace, ale myslím, že mají takový jako společný jmenovatel. Nechci to jako vyzrazovat divákům, ale ty budeš vědět určitě, na co se ptám, respektive diváci, kteří už to budou mít za sebou, tak určitě pochopí. Vy jste, mám pocit, u určitých lidí, o nich jste mluvili nebo s nima mluvili, jako řešili určitý problém, že potřebujete jako něco k tomu dodat, k tomu jejich příběhu. A to je případ Andreje Anastasova, u kterého vlastně zazní, že v současné době čelí trestnímu stíhání, doufám teda, nebo je prostě obviněný z kuplířství, pokud to říkám správně. Už jsme říkali, že nejsme úplně právníci. Tak přesně. Potom je to vlastně případ Dana Vávry, kdy vlastně na příkladu jeho kolega Martina Klímy vlastně jako tak jako ilustrujete, že Martin v uvozovkách začíná co by bojovník za svobodu a třeba Dan Vávra jako vede nějaký svůj boj za svobodu. A pak je to částečně možná příklad Martina Ludvíka, ale toho si nechám separátně. Jestli jako tady jste si fakt jako autoři říkali, hele, my prostě jako budeme vyprávět ten příběh těch lidí, ale zároveň jako musíme teda říct, kam skončili a jak to teďka jako na konci udělat. Jako já chápu, že jste si jako autoři nechtěli vůči tomu vymezovat, že tam jako spíš pokládáte divákům otázku, na kterou si mají odpověď sami, ale jak jste to jako teda jako k tomu přistoupili? Hele, nebo jak si o tom přemýšlel spíš? Chápu, jako, víš, prostě. Jako přišlo nám ve všech těch třech případech, které zmiňuješ, nebo
když to vezmu konkrétně, jakoby, jako vždycky nám přišlo, že to je jakoby důležitá součást toho příběhu, že to není něco, co jako, že když vyprávíme prostě příběh o jako časopisech počítačových, tak vlastně k tomu jakoby příběhu, a přijde mi, že to něčím je proto jako výrazný, vlastně patří to, že dnes jakoby ty kluci prostě Andrej Anastazov a Honza Isler odešli dělat ten tu doménu jako nevím, erotický, nevím, co to je. No, nechci říkat ten to název toho, jako... ale jakoby anonci prostě na jasně, sexuální jasně, všichni tomu rozumíme, jasně. Že to jako nechtěl si říct, jenom skončili ve hrách a prostě, nebo skončili v herních médiích a už to nedělají. Ne, přišlo mi to právě i jako vlastně charakteristický pro tu dobu, že prostě tehda jako mladí začali v časácích, vlastně měli jakoby, šli jako, nevím, jako fakt do toho šlapali, měli jako fame a vlastně skončili v tom, že pak si řekli, no ale tady vlastně jakoby super jako biznisová příležitost a pojďme to dělat. A přijde mi, že se v tom tak nějak jakoby pojí ta doba těch jakoby 90, kdy vlastně ty jako sexuální služby byly jako, jak jsou furt, ale s tím jakoby internetem, s tím, že vlastně nějak jako se vyznáš v těch počítačích, tak přišlo mi to jako důležitá vlastně věc to tam jako to tam zmínit, to, že my vlastně ve chvíli, kdy jsme to psali, tak ještě tam vůbec nebylo, ten příběh končil tím, že odešli dělat jako tady ty domény. Jasně, a během vlastně té výroby se stalo to, co se stalo, jo. Že vlastně v rámci toho byl Andrej Anastazov obviněný, takže to jenom jako byl vlastně logický krok to jako zmínit s tím, kde je to jako teďka. No a u toho Dana, tam jsi jakoby, jako říkal prostě jako autor, nebo ty se svýma kolegama, hele, tak jako co tam jako řekneme, tak máme na konci jako zmínit, že kromě těch her má teďka nějaký aktivity, že jako osobností, která působí ve veřejném prostoru a má nějaký politický názory, jako máme to tam mít, nebo nemáme to mít, co když se na nás vrhnou ty, co řeknou, jako že jsme to zamlčeli, nebo se naopak na nás vrhnou, když jako tam řekneme jako něco blbýho o Danovi, jako to je prostě jako fakt strašně těžký asi, jak se k tomu postavit. Hele je, ale vlastně mě to, jako my jsme věděli, že určitě to tam jako zmínit chceme, protože zase přijde mi to tím, že Dan Vávra je opravdu, což i v tom díle zmiňujeme, jako někdo, kdo fakt překročil ty hry a je to jako člověk, který prostě, když se řeknou jakoby hry, tak, nebo herní designer, tak se ho prostě člověk představí, jako myslím si, že moje máma zná Dana Vávru, jako a to opravdu jako, jasně. Nevím, počítač viděla jenom, když jsem na něm jako já hrál. Ne, jako normálně pracuje na počítači, ale není, jako nehraje, ale no, myslím jasně. Si, že Dan Vávra je prostě opravdu jakoby celebrita. Jo, to se určitě shodneme, že je známý i řadě lidí, kteří videohry nehráli nikdy, anebo jenom zřídka. A tím vlastně překročil, a zároveň jako vychází z těch her, ale překročil jako něčím tu scénu, řekněme, a je jakoby výraz, jako výrazný i jako svýma mimo herníma aktivitama, což mi zase přišlo vlastně důležitý ukázat, ale nechtěli jsme, jako jediný, co bylo a co jsme teda hodně řešili vlastně ve střižně potom bylo, že nechtěli jsme, aby to bylo jako, že to nějak hodnotíme nebo soudíme. To jsem z toho měl taky ten pocit, jo, že jako záběr toho dílu vlastně, no. Vlastně v obou případech dávám. Snažíte jako vystupovat neutrálně, jo. Nebo jako teda jako popsat to, což je sama o sobě prostě těžký. No ale když o tom mluvíš, tak ten Martin Ludvík takovejhle tak úplně není. Já ti to vůbec nechci podsouvat, nebo tvým kolegům, ale vlastně tím, co tam zazní a způsob, jakým to tam zazní, Martin Ludvík, no, no tak to já bych snad už ani jako vlastně by mě jednak zajímalo, jestli jste ho zkoušeli oslovit nebo někoho z jeho třeba okolí, a nebo jestli to na tebe právě nepůsobilo, když jste to kompletovali a stříhali, že on je tam vlastně jako takový jako navzdory tomu, že tam zazní jako i něco jako nenutně pochvalného, ale takový jako smířlivýho, že to pořád se to nese v trochu v duchu takového toho 90. výsměchu, nebo to, co tady bylo na přelomu tisíciletí, že se z něj stala taková jako nechtěně komická figura, která se vždycky vytáhla v nějakém rozhovoru s nějakým bývalým autorem a spojilo se to s nějakým bizarním příběhem, tak jako jestli jako tohle bylo vlastně jako tak, jak jsi to představoval? Hele, Martina Ludvíka jsme, jako ten zase, vylez nám z těch rozhovorů s těma lidma, jakoby... Proč ho zmiňovali? Z těch časopisů, protože logicky ho zmiňovali, vylez nám jako logický prostě, jako součást toho příběhu. Jo, je určitě důležitý. Je rozhodně důležitý, nemyslím si, že by to byla vlastně takhle, jako, což neříkám, že my ho vlastně, jako v tom příběhu on se opravdu tak jako objeví zjednodušeně, je to trošku jako s nějakým jako nadhledem, senat, nebo jako komicky trošku, jako tam je, ale... Zase, jako my se to brali, že vyprávíme příběh těch časopisů, kam on jako patří, ale byla to, už jsme tam měli jako tři postavy, do toho vlastně ještě jako byla Ladru zmíněnýho a do toho ještě, aby tam zase
šlo to na to, že vlastně jsme děláme nějaký zábavný formát, který samozřejmě ne, jako není to zpravodajství, kde prostě když někdo řekne Martin Ludvík udělal tohle, tak musí nutně jakoby se vyjádřit Martin Ludvík k tomu, že Červ o něm něco řekl. Chápu. Ale je to jako, no. Jasně. Je to zábavný pořad, nepochybně, takže vlastně moje taková věc ještě, která jako mě taky ne jako zaujala, kterou jsem jako vnímal, tak je vlastně jako ten komentář k jednotlivým dílům, o ten se postarala Alžběta Trojanová. To je věc, kterou jste nechali na ní částečně, nebo jste ji jenom předložili prostě nějaký scénář, který má jako přečíst. Narážím třeba na to, že vlastně tím, jak se mixujou často ty záběry dobový, mluva do televize nebo vystupování nějakých televizních jako, já nevím, reportérů, jo, a tak dále, nebo i prostě lidí, kteří někoho někde zpovídají v těch dobových záběrech, tak je vlastně jako spisovně řečená většinou, a už by ta to namluvila jako hovorovou češtinou a tak dále. A pro mě to taková jako kolize trochu, jo, jenom, ale je to jako nějaký problém, který jste řešili, nebo jste se prostě tak nastavili, nechali jste jí volnou ruku a takhle to prostě vzniklo? A vzniklo to, hele, my jsme měli jako vlastně ty scénáře, nebo ty voiceovery, který on, ty komentáře byly jako napsaný, napsaný od nás, a jako Max jsme tam ladili nějaký třeba slůvko, když vlastně to jako nešlo do pusy, ale je to jakoby textově, je to jako naše, jako naše texty. A teď jsem zapomněl tu druhou. No ne, že vlastně, jo, že mluvíš, že taky jako no i vlastně jak se ten speak jako nastavili. Myslím, často spíš jako jak jste si řekli, jo, jako že dál. Jakým jazykem chcete vlastně k tomu divákovi komunikovat. Přesně, přišla gaming machine do Československa. Jo, jo, víš, tak to bylo takový. Hele, zase to byla taková jako vlastně nějak jako řešili jsme to vlastně, že nevím, když jsme měli nějaký první dva díly napsaný, tak tam to bylo taky, že se přesně míchalo spisovný, nespisovný. A zvolili jsme vlastně tu jakoby hovorovější, která nám přišla, že prostě patří, zase je to jak ty časáky prostě, kde jako taky k tobě vlastně nemluvili. Jasně, a není to akademický slovník. Ne. My tady taky jako dneska nemluvíme no, spisovně. Jako, že mi přišlo, že to vlastně k těm hrám furt jako nějak patří. Jasně, tady ta jako tenhle ten styl komunikace. Jasně. Povídali jsme si o tom, co se vlastně stihlo zařadit do toho, do té série, co se nestihlo, tak se logicky musím zeptat, jestli vlastně už v tuhle chvíli pomýšlíš na to, že bys měl materiál na nějaké pokračování, jestli tady vůbec jako ambice nebo naděje, že by se to mohlo v budoucnu rozrůst o další řadu, anebo jestli si to prostě s kolegama plánoval jako nějaký jednorázový uzavřený projekt, tomu si všechno podřídil, a i když to znamená udělat nějaký oběti a někde sekat, tak to prostě je hotový dílo a třeba někdy v budoucnu, ale nějak jinak. Hele, je to jako věc, na kterou se vlastně ptají, nebo jako nám i vlastně, nevím, v průběhu psaní nebo v průběhu té tvorby už jako samozřejmě jsme si říkali, tyjo, tak tohle jakoby, no, to tak možná jako nevím, tak jsme si dělali, jako jsme říkali, tak bude druhá série, jako, ale není to jako nevím, teď jsme opravdu byli jako fokusovaný na tu první, jako nevznikalo to s tím, že bychom si, když jsme něco jako se tam nevyšlo, tak že bychom si řekli, jo, to dáme do té druhé, jako není teďka jako druhá série na stole. Jasně. A samozřejmě, když to bude jako, nevím, mít úspěch, tak asi se nebráníme tomu, jako, myslím si, že takhle materiál jako na dalších 10 dílů si asi umím představit, že určitě jako bychom našli bez problémů, takže je to takový, jako teď je to otevřený takzvaně. A teoreticky bys ty díly, promiň, vklínil do těch jako existujících, nebo bys si chtěl zvolit do nějakou jinou formu? Jde mi o to, že právě kdyby si jako doplňoval, jestli by si zvolil tenhle ten formát jako zaplňování prázdných míst na mapě a už by si prostě ty další díly nekoncipoval vysloveně chronologicky, protože by se, co já vím, chtěl vrátit právě k mafii, dejme tomu. Hele, to vlastně vůbec nevím v tu chvíli. Jako asi jo, ale je to jako takhle daleko jako vůbec. Jako asi bychom se snažili najít nějaký trošku jiný, jako, že mám pocit, že i ty archivy, i ta forma, jako, že by, jako, snažili bychom se najít asi něco, jak to zase udělat trošku, trošku to nějak posunout, poučili bychom se z toho, že bychom oslovili lidi, aby nám nahráli gameplaye. Jasně, v pohodě, to budeme jako... Ne, jako určitě. Občas jako předneseme nějaký jako nápad a pak o rok později se prostě dozvíme, že jako ten někdo ty naše nápady třeba jako použil. To je dobrá varianta. My už vám teďka zavoláme i předem, takže... Jo, tak klidně. Máme ještě docela dost jako 4K záběru. Já jsem vlastně něco chtěl. Ano, jo, vlastně vím. Teďka v tuhle chvíli, jak už jsme říkali, tak diváci už to můžou sledovat, takže už si na to dělají nějaký názor a nepochybně
klidně se objeví někde nějaký hodnocení, že se fede, budete to sledovat a tak dál. Mě ale zajímá jenom, když jste měli hotový, šli jste do České televize. Já vlastně to nechci furt stavit tak, jako že Česká televize nějaká rigidní prostě struktura, která nerozumí moderním věcem a prostě to. Ale čas od času takhle jako vybublá, že jako v takových těch jako spodních, ale i těch horních nějakých patrech to občas jako někdo třeba něco brzdí a tak dál. Co na to říkali? Dělali jste na základě třeba poznatků nebo nějakých poznámek České televize, nějaký úpravy, něco prostě s čím byli proti. Ty jsi mluvil o nějaký 100% svobodě a tak dále, ale přesto někdo to musel vidět, někdo to musel schválit, ty dramaturgové a podobně. Tak jaký na to vlastně byly z jejich strany názory a pohledy? Hele, já věřím, že nebo jako myslím, že nemůžu mluvit za ně, ale jako z hlediska toho, co jako myslím, že pozitivní, a bylo to tak jako, no to nebylo, že bychom udělali všech 10 dílů, pak bychom s tím šli do České televize, ale prostě vznikalo to a my jsme jim posílali průběžně vlastně jako hrubý střihy, jasně, prostě dva díly a oni nám k tomu psali nějaký jako připomínky, které byly opravdu jako dramatur, jako nevím, ono to je jako hrozně důležitý, že tam přesně máš jako, že tohle psali, jak nevím, přesně naši producenti, tak jako, že prostě máš toho diváka, co se na to podívá, jasně, prostě s odstupem, ale jako nebylo tam, jako byly to normálně klasický jako dramaturgický připomínky, jasně, typu tady mám pocit, že vlastně se v tom ztrácím, jako neumíte to nějak jako, nevím, odvyprávět tak, aby to bylo jasnější. A když jsme někde, zase někde byly připomínky, kde třeba jsme říkali, hele, tohle nefunguje, nebo tohle za nás jako chceme, aby tam bylo, tak vlastně to tam vždycky jako vždycky zůstalo. Super. No tak jo, já myslím, že jsme na konci tohoto povídání, samozřejmě nezbývá než to nejdůležitější, a sice aby si to diváci pustili, tedy naši diváci, ale diváci obecně, aby dali tomuhle tomu projektu šanci, aby to odkoukali. Věřím, že exkluzivně na e-vysílání, zatím žádný jiný místo, tak ale to není žádný problém, protože e-vysílání je k dispozici zdarma. Tobě ještě jednou děkujeme za to, že jsi k nám přišel a že jsi nás nechal nahlídnout trošičku víc do té tvorby. No a samozřejmě se budeme těšit, pokud v budoucnu na tenhle projekt nějaký další naváže, a my sami jsme zvědaví na ty ohlasy, jak se to bude líbit. Taky. Děkuji moc za pozvání. Tak jo. Rádo se stalo. No a jdeme na další téma. Jsme na konci, čeká nás myšmaš, ten druhej nevelikonoční ateistický. To mě připomíná, ano. Jestli pak víte, sedm, že na Slovensku existuje specialita. Jídlo? Jídlo velikonoční, který se jmenuje obliž prst. Obliž prst? To je jaký form z pátý třídy. A fakt? No, a co to je ten obliž prst? Je to něco sladkého, ale přesně nevím. Akorát mě to také překvapilo taky, že to babička nějak říkala, že tam mají tu obliž prst. Řez, obliž prst, no. Tak to je stejný, jako prostě tady existuje jídlo, které se jmenuje nebe v hubě, ty vole, a chci se prostě zabít, vole, nebo sloní žrádlo, ty vole. Prostě. Nebo ten desert metro. No to je aspoň normální název. No, ale normální. Obliž prst, nebe v hubě, a nebe v hubě není žádný oficiální název. No právě, ale jakože prostě ale to je taková, ono to je, věci. Když se podíváš na to, co to je, tak ono asi to zůstává prostě na prstu. No, jako. Řezy tak lahodné, že po nich oblížete všechny prsty. Konec konců tento zákusek to má i v názvu. Je nadýchané těsto je potřené žloutkovým krémem a to vše pod sněhovou čepičkou. Možná jak to držíš? Vokousneš, tento jednoduše geniální recept určitě musíte vyzkoušet. Připravám se jak Blixa Bergalt prostě s Einsturzen den Neubauten, jak předčítal prostě letáky z Hornbachu. Mě by spíš zajímalo, vejce našlháme s cukrem do pěny, postupně přidáme olej, mouku smíchanou s kypřícím práškem a kakaem, dobře zamícháme. Jak se řekne slovensky podpáždí? Do podpáždí podpaz, ne, to je podpazuchami se říká. To asi to, ale jako, to pro ale jistotu. A mají ekvivalent nějaký právě, který se jim nelíbí? A průmysl? No, to je pazucha, no, ale já nevím, jak je to. Tak jak na slovníku normálně, no, slovník, slovník.seznam.cz. Jo, no tak dobře, tak Česko, pardon, no tak dobře. Slovník tečka co? Seznam.cz? Ty používáš seznam, jo? Tak vím, že tam je slovenčina. Takže tady chceme jako česky, slovensky, podpaží. Podpazuš je. A mě by zajímalo, ale to už musí naši diváci, jestli existuje právě nějaká dekadentní verze podpazuše, jako máme my, podpáždík podpaží. No. Podpazuš, třeba. A jakou to má souvislost s obliž prstom? Žádný, hledám jenom další slova. Obliž prst, ty vole, to je blbost. No jo, no, ale jo, tak prostě. A když dám počkej ještě jako Slovensko, protože to třeba nebude ono, že třeba my to tady používáme na něco jiného, prostě jako všeobecně obliž prst, ale Slováci to prostě jako tady z Mimim Bazaru něco, obliž prst, řezy Florida, ty vole. No, ale pozor,
No pozor, Rezi Florida. Tady totiž Apetit říká, že Rezi Florida, ne no. Nadarmo se Rezum Florida lidově přezdívá Řez obliž prst, na Slovensku pak oblíž prst. Tři zdánlivě nesourodé komponenty, lehký sníh, hutný krém a piškotový korpus, jsou v tomto moučníku na plech v dokonalé harmonii. Jak se říká, oblizovat, i když tady píšou olizovat, se budete až za ušima. To bych sem chtěl. Až pod páští. To se nedá. To se nedá, ale manžel si bude čvachtat a bude mít boule za ušima. Ale jedině, kdyby si mu manželka udělala kozodort. To se přece dělají furt na tom. To dělají snažilky, ale. Na tom mimibazoru, jak jsi to zmínil, jak jsem si to vzpomněl, to mi někdo neukazoval. Jsou tam ty kozodorty a ptákodorty. No, a pak ještě paráda. Jiný dorty. To chápu, no dobrý, tak pojďme prostě na ten myšmak. To se tak jmenuje, to neříkám, já ti to tak nenazývám. Já ti to přece věřím, já ti to věřím. Tak Zdeňku, jaký jsi měl týden? To nemůžeš takhle. No tak pojďme na myšmaš, tak co jsi viděl, co jo, jsi zažil? Takhle, já jsem, ty si mě ptáš, jaký jsi měl týden a pak jsem ptáš, co jsem viděl, to spolu absolutně nesouvisí prostě nějak. Tak dobře. Tak člověče, co jsem tak jako viděl? Hele, z nějakého důvodu, který nedokážu popsat a vysvětlit, jsem rozkoukal Prison Break, první sérii. Po prostě těch asi 15 letech, nebo něco takového. Tak, takových věcí tady kolem přesně, tebe nohy přesně, vychází. Takový já jsem úplně break. Prostě vyduněnej blbeček, takže prostě jsem viděl asi 4 díly Prison Breaku. Četl jsem zajímavý rozhovor s Lewisem Hamiltonem v GQ magazínu, je to online zdarma. To, co mě líbilo, to byl hezký rozhovor. A co jsem ještě jako kulturního zažil? No byli jsme samozřejmě během Velikonoc na různých jako akcích, ale tak řekli jsme Velikonoce, že už nic, takže to ne. No, to se ne, nežinýruj. No. Já se nepamatuju, mě se tak strašně slejvá. Já jsem měl tam tak jako v mlze. Prostě něco jsme byli už jako asi 2 týdny dozadu a něco teďka. A já vlastně nevím, no byli jsme prostě na náměstí v Plzni asi 2x a pak jsme ještě jako někde jsme byli s Leontýnou, ale vlastně jako nevím. Nevím, vylezl jsem na zahradu, uklidil jsem zahradu. 4 dny, tak to se dělají hodně věcí, ne? No a prostě fakt jako se mi to strašně jako slívá dohromady, že vlastně jako vůbec jako nevím. Někde jsme byli, ale vlastně nejsem vůbec schopný říct, kde jsme byli. Byli jsme na nějakým zámku. To kde... asi nebylo moc dobrý, tam nepojede. Horšovským Týnu. Byli jsme na zámku, kde měli být v zahradě rozesetý nějaký vejce a to nakonec nebyly. Nebo byly, ale byly taky jako ne pro děti. Pak na nějaký jídle, který bylo strašně drahý. A vlastně jako nevím, no. Pak jste měli do Fashion Arena, tam jsme hledali vejcemi. Tam byli někde, jo. No, když jsi našel ve výlohách, tak si dostal na informačním centru čokolády zadarmo. No to je hezký. A našli jste všechny? Sypiš čokolády zadarmo. Tak to je jasný, to Bigasovi nemůžou minout. Těch... Jste byli v obchodňáku teda udělat event. Není obchodňák. Fashion Arena není obchodňák. Fashion Arena okay. Outlet Arena. To je hodně obchodu kolem dokola. Proto jsem to tady zmínil, chápu, že to prostě úplně neplní roli takový tý ektovní tradice, nebyly tam žádný kroje. Prostě tak na to, že si předtím nahodil, že jsi scháněl na jeřáku prostě ty no, tak vidíš, koledníky, jak, tyho, tak jako jedeš bomby. To všechno do kontextu, že tak, takhle já jsem ty Velikonoce prožil, hledal jsem vejce v obchodňáku úplně... a prostě scháněl jsem koledníky, prostě v Praze je to fakt těžký dodržovat ty tradice, když chceš hledat vajíčka, musíš jít do Fashion Areny. No, to je dobrý. Já fakt ani podle fotek nedám jako pořádně. Kde jsme byli? Jo, byli jsme na Kozlu, na zámku, na Kozlu, tam byly pěkný takový jako slavnosti. Té... No teďka říká, že byly pěkný a teď když jsi ani nespomněl, kde to bylo, tak teď, to já ti nevěřím. Teďka mi to došlo. To by tam nepojede. Ne, Kozel byl fakt dobrý, tam to bylo fajn, ale asi nechala zpomalovat obličej, vypadala jako liška. Byli jsme v kině vlastně s Leontýnou. Teď podle fotek. Půl hodiny a ty to veste. Hele, na úplně nějaký hrozný blbosti. Prostě Lea chtěla do kina z nějakého důvodu a my jsme jako říkali, tak dávají jako něco. Dávají Kung Fu Pandu 4, ale to je ještě jako moc, protože to je taky jako hodně povídací. Tak jsme na to Dunu s ním. Ale nakonec jsme šli na nějaký, jmenuje se to jako domácí příšerky. A když mi to prostě jako Markéta říkala, že něco takového jako je, tak jsem řídil auto zrovna a myslel jsem si, jako, že to jsou jako nějaký spin-off příšerek, jako příšerek SRO. A on to byl nějaký ruský animovaný jako prostě... To ne. Fakt, přísám Boha, je to ruský. Samozřejmě jako prostě ta grafika jako vypadá jako západní a tak dále, ale probleskovaly tam takové jako věci, takové jako destruktivní a tak dále. Je to takový, prostě já nevím, no, je to jako příběh o tom, že no, ale to asi to ani nepotřebujeme vědět, ale že v každém baráku žijou nějaký, teda. No nebylo, že jo, bylo to fakt jako blbý, fakt to bylo jako takový zvláštní postavy, jo, a bylo třeba vtipný vlastně. Já jako nechci sklouzat k nějakým stereotypům, a vlastně teďka jako
jako vlastně se snažím jako ve svý hlavě oddělit jako skutečnost, že prostě probíhá na Ukrajině válka, do který prostě jako tu zemi uvrhlo Rusko, ale prostě... To je fakt určitě ruský, aby jsme náhodou tady jako... Dobře, tak já nečelili pak nějaký jako kritice za to, že to bylo prostě špatně označený. Dobře, dobře, tak já se teda podívám. Tak, domácí příšerky. Tak. Takže je to... Ne? Ano, je to ruský. Ruský se jmenuje Finik. Režie Denis Černov, scénář Denis Černov a Lev Murzenko, hudba Sergej Sidorov, hrají Boris Dergačev, Andrej Liovin, Aleksandr Gudkov, Maxim Sergejev. Já neznám stejně. Ne? A tak dál. Takže ruský to skutečně je. Je to ryze. A vtipný bylo, říkám, nechci tady schovat k nějakým jako prostě stereotypům, ale vtipný bylo, že třeba některý z těch postav, který tam byli a měli prostě jako 3D grafika, já neříkám jako na úrovni Disney nebo Pixaru, jo, ale prostě jako snaží se o takovej styl, jo, takže něco, co je úplně jako v pohodě ke sledování, ale vtipný je, jak prostě ty postavy byly jako vlastně jako ruský, ačkoliv to bylo jako anonymní svět a skoro by se dalo jako západní nějaký město nebo vesnice, kde se to odehrává. A že tam prostě třeba byla postava, chlapa, který měl takový ty jako ustřižený takový ty vlasy, takhle prostě, jo, který by prostě normálně jako v americkém animáku nikdo neměl. Tam by měl jako vlnu nahozenou nějakou. A tady prostě, jo, tyhle ty vlasy a tak dále. Bylo taky strašně jako divný. Mělo to 85 minut, stopáž byla. Přišli jsme trochu pozdě, což bylo dobrý, až po reklamách. Vlastně na začátek toho filmu jsme přišli, protože zase tam nějak špatný kafe a takovýhle věci. A to já jsem si nechtěl nechat ujít kafe, takže jsem tam nechal manažera předělávat kafe z nějakého kafomatu. A Lea to vydržela tak hodinu 10, něco takového. Takže jako neviděli jsme úplný konec, což mě teda nějak extra nevadilo, ale já prostě v jednu chvíli jako řekla, já už si jdu, mě to nelíbí. Říkám, tak jdeme po hodině a 10. Tak jsme šli a to. Ale jako film to byl teda jako divnej. No. Jako i to téma bylo takový zvláštní a ty herecký výkony takový divný. Samozřejmě to bylo s dubbingem, logicky jsme nešli na jako verzi. To. No a to vůbec proti gustu žádný, když putáte, jo, ale na to, že tady většinou prostě taháš z paty prostě že jako jednu věc, ty vole, tak teď prostě vytáhne, že když na ruský animák, ty vole. A to je ale ono. Ale, to je pecka, ale tak to je prostě daný tím, že to dítě jako chtělo do toho kina, jo, to chtělo jako splnit. A prostě Kung Fu Panda, který by jako, jako nepochybně byl jako lepší a určitě bych se ho užil i já, ten film, tak prostě jako je to 4, ona viděla jedničku, tak jako z rychlíku a prostě by to pro ní nebylo, protože, okay. je to prostě jednak to bylo mnohem delší a jednak je to prostě mnohem víc ukecaný. Tohle mělo jako, to bylo takový Tom a Jerry, jo, prostě, nebo jo, mělo to jako jednoduchou kostru, dalo se to pochopit, jo, moc se tam nemluvilo, jo, a tak dál, takže jako vlastně to pro ní bylo celkem OK a pak celou dobu říkala, že je Finik, což je teda ten hlavní příšerák a jako zžila se s tím hodně. No, ona teď má vůbec takový období, jakože se vždycky zeptá mě, se mě zeptá, kdo ona je. A teď já řeknu, ne, jsi Leontýnka. Ne, já jsem, a teď si vymyslí cokoliv, prostě Adámek, pak Jiřík ze Zlatovlásky, pak prostě Danielka a prostě další a furt si vymýšlí nějak Wednesday, když je naštvaná a je smutná, tak je Wednesday a tak dále. No a prostě nemám nic dalšího. Něco jsem snad i vařil možná, ale to je úplně nepodstatný. Testoval ale jsem. Ale to tak už zahrádka. Jo, grill, jsem, vytáhl si grill? Ne, já žádný. Já furt čekám, kdy teda jako ne, konečně. Já furt řeším tu verandu a vůbec nevím, terasu a vůbec nevím, jestli to dělat. Uklidil jsem na zahradě akorát a kočku, která tam chodí, se furt za náma kouká. Tak jsem, a tráva? Tak jsem, tráva je hrozná, ale zvedl jsem pískoviště a kočka skočila po myši, tak tam sežrala myš, tak to jsem byl rád a to je asi celý. Víc nemám. Tak mám já. Jo. Jak chceš? Já jsem to mám strašně moc, kluci, tak já to musím nějak jako zredukovat. Ale, mám dva dobrý, super, fakt super herní zážitky. Na to, že ten týden vlastně vychářilo úplný prd, tak jsem našel dvě dobrý hry. Mindshoot Adventures se jmenuje jedna. Tyjo, doufám, to říkám dobře. Musím radši podívat, ale to je taková indie věc s raketkou, twinsticková střílečka, kde máte jako dungeony ze Zeldy, je to Metroidvania, takže hodně jako bloudíte, vracíte se, upgradeujete loď, má to nádherný vizuál, takový jako stylový hodně. Mindshoot Adventures, jo. Ne Mind, Minishoot, pardon. Takže Minishoot Adventures, no a potom mám věc, která mě úplně jako nadchla, je to na Questu. VR-ková věc. Hráli jste někdo z vás Astrobota na PlayStation VR oba? Podle mě jeden vlastně, no možná je top 3, možná top 5 VR-kový zážitek. A konečně po těch kolika, 5 letech,
někdo vzal tu ideu a udělal to jako vlastně nějaký další plošinovce. Jmenuje se to Max Mustard. Max Mustard, takže to je... Mustard. Mustard, to je... Horčice. Horčice, že jo? Ano. Max, horčicový Max. Ale ona to je spíš nějaká, nějaký děvče, je to holčička nějaká tam... Je to holčička, asi jo. Ta Max, no. Max Horčička. Hele, je to plošinovka, takže ne, je prostě to, pro vás... Jako, to není je to hodně jako klon, je to vlastně klon prostě nějakého 3D Super Mario World třeba a Astrobotu. Hrajete plošinovku, ovládáte questovýma ovladačema postavičku s tím, že chodíte a máte tam nějaký jako výskok a případně spin. No ale současně dostanete, jste teda v tom first personu a vy tam můžete jako, ne že jako jak v tom Astrobotu, že jste mohli jako nakoukat, ale vy jste tam teda nějak jako v tom světě, pohybujete se s tou postavou dál a dostanete do ruky občas třeba pistoli. Ale to není jako pistole na zbraň, ale je to pistole na takový ty přísavky. A vy tý svojí holce, ze kterou normálně chodíte, běháte, skáčete, sbíráte všechno, přeskakujete nějaký plošinky, a který mizej a podobně, klasická jako vlastně Mariovka, tak jí můžete něco aktivovat, tu first person. Nebo máte, ještě jsem třeba někde v polovině, nebo máte třeba větrák. Takže prostě místo toho, abyste hodili tu přísavku, tak máte jako větrák, který můžete roztočit někde nějaký větrák, který jako vynese na plošince nahoru. No a je tam prostě ta interaktivita, nebo ten dvojí vlastně ovládání, že vlastně ovládáte jí a současně prostě ještě děláte v tom first personu nějaký ty jako věci. To no. Funguje to výborně, ten Astrobot byl geniální, ne? To se asi shodneme. To bylo super. A ten aspekt tohle oni jako vzali a udělali to, je to pěkný, má to hezkou grafiku, to ovládání té postavy, prostě to, co jako ty VR-kový hry často nemají jako vyladěný, tak tady jako je vyladěný a ten aspekt toho first person, toho vlastně té kombinace, mohlo by tam toho být ještě víc, ale za mě to je prostě fakt jako, skoro jsem chtěl říct triple A titul, ale jako fakt jako jedna z nejlepších her, co jsem za poslední rok, možná dva, na Questu hrál. Takže Max Mustard, výborná zážitost. To jsou hry... Byl jsem na koncertě JAR. Aha. Jako až, Lucerně. Jo, takhle. Oni mají nějaký jako nový turné. Oni teda vydali mi nějakou desku, tak to bylo pěkný, to bylo fajn. Oni už jsou takový trošku starší, ale tak jsem si trošku v začátku říkal, jestli fakt udržejí. Oni teďka hlavně vyhráli nějakou cenu, ne? Vyhráli cenu, no, za tu desku, myslím. Mm. Oni dali Jesus Christus Neexistus. Oni mají takový hrátky. No. Takový hrátky se slovama. Velikonoční tématika. No, byl tam Viktorín se jmenuje. Vrtulník, ne? Nebo jak se jmenuje ten Vrtulník. Ten moderátor. Vrtulník. Vůbec neznám. Já se s tím neznáte ho toho. Jak se jmenuje ty lidi z JAR? Je tam ten... taky nevím. Jako úplně no, Roman Holý. Roman Holý, dobře, tak ten je tam ten ukláves. Básník, pak je tam ten... Vždycky zapomenu, že jo. No, Klempíř. Ten je nejlepší. No, Estebák. Michal Viktořík a hlavně Bárta, Dan Bárta. Tak Dan Bárta super zpěv, Viktořík tam prostě super jako show dělají s Klempířem. Hele, super, 2 hodiny, paráda, vydrželi to, nevím, jako jestli ještě něco berou nebo ne, ale prostě byli všichni fakt bezvadný. No tak oni měli takovou prostě asi období, kdy dost to jako podporovali se nějakým. Zdeněk taky, no, stejný. Ten taky fetoval GTAčko. Takže to byl koncert. Ani letadla mu nepadaly, jak byl na A potom jsem to docela dost věcí viděl. Asi největší, nejnačenější jsem mě z něčeho, co si myslím, že určitě rád se podívá i Jirka, a to je dokument o Steve Martinovi. No tak to mě zajímá, to ani je to, nevím, je to na Apple. Je to teď to ví. Dvoudílný dokument, s tím, že oba ty díly jsou vlastně celovečerní, no, hodinu a půl dlouhý. Je to zajímavá forma. Jo? Ten první díl se jmenuje Den. Je to jako o těch časech minulejch. Ten dokument v tom prvním díle Steve Martin není jako vidět, není tam jako mluvící hlava, nechodí tam, nenatáčí ho tam dneska. A je to vlastně o té minulosti, o tom, jak vlastně začal jako působit. Já třeba nevím, jako chtěl jsem se na to podívat, znám ho jako nějak dost jako ne do detailu, neznal jsem třeba to, že byl fakt jako patřil mezi prostě nejlepší stand-up komiky v Americe, znal jsem spíš nějaký jako jeho filmovou kariéru, a i tam bych řekl, že bych vyjmenoval pár filmů, jo, že teda jsem to neznal vůbec celý a celý ten vlastně první dokument, většina toho prvního dílu je o těch stand-upech.
o tom, jak on přemýšlí o humoru, jak vymýšlel své věci. Jsou tam často prostě super jako záběry z těch stand-upů slavných, který prostě si ladil, jaký má vlastně takový dost specifický styl humoru. Jo? Některé ty věci jsou třeba i... Jo, že část těch fórů, které tam jsou, mi třeba nepřišla ani vtipný, ale oceňuji na tom, že to je nějaký jeho styl, nějaký jeho přístup k věci, k tomu, jak vlastně pracuje s tím divákem, trošku jako do něj šije, jo, trošku si z něj dělá jako vlastně srandu a myslím si, že ty lidi, hlavně ty Američani, si na to jako dost navykli na ten styl a přijímají ho, že vlastně furt jede dost jako stejný styl. A to bylo fajn. A vlastně na mě to dělalo dojem, že ten humor je něco, co si jako myslíme, že se s tím člověk rodí, ale prostě bylo vidět, že on nad tím fakt jako přemýšlel, že se mu to třeba nějaký čas jako nedařilo a potom na to přišel a vlastně, že se to dá jako naučit, jo, hodně. No, jsou tam... Ten druhý díl, ten už se jmenuje Now a tam už je teda vlastně celý ten díl je o tom, jak on je dneska, no já nevím, 86 může být přibližně, prostě před 80. A tam on vlastně balancuje tu svou kariéru filmovou i tu stand-upovou, komentuje nějak svůj současný život, na starý kolena má dcerku a třeba vydal nějakou knížku komiksovou, kde vlastně nějak reflektuje svůj kariéru. A bylo to hrozně milý, celý jako vlastně jsem to slupnul, je to na to, že to jsou jako 3 hodiny o Steve Martinovi, ze kterého prostě zase nepovažuji za nějakou jako superhvězdu, ale evidentně jako jí byl v Americe, je fakt jako superstar, tak mě ho to jako moc pěkně představilo a všem to doporučuji. Je to fakt moc fajn. Jsou tam některé ty vtipy, které vlastně nevím, jestli to mám spoilovat, no, ale asi by to ani nevyznělo v mém podání, já jsem takový v tom, že ty vtipy vlastně vyprávět, ale jako podívejte se na to, jsou tam jako dobrý jako vtipy. A ještě se to jmenuje? No, hele, jmenuje se to Steve s velkýma písmem a s vykřičníkem, zatím je Martin v závorce a dokument o 2 částech. Dobře. Pamatuju si to. Takže to má takový jako záměrně divný věc. Třeba jako nový filmy tam vůbec nejsou. Tam jsou nějaký jako, myslím, že tam jako velký důraz je kladený na tu stand-upovou část. Uh-huh. Filmy tam nějaký jako záběry jsou, docela jako i zajímavý, ale třeba ty novější věci, které jsou třeba, které jako já znám víc, tak nevím, Růžový panter a podobně, tak to tam jako vůbec jako prakticky nebylo. No, potom jako jsem... Jako celkem fanda bych řekl, že nevadí, že tam nebyl. Nevadí, chápu. No, tak já takový fanda. A tak jestli jsi fanda jeho, jako velký. No velký dopočít... bych neřekl, ale docela, jo. Tak si to určitě pust, no. Potom, co zase tak dobrý nebylo, ale řeknu, to si možná můžete pustit, když možná to ještě Leontýnka je malá, tak Ronja na Netflixu. Hmm. Ronja. Jo, to je od Astrid Lindgrenový. Astrid Lindgrenová, to si určitě, nebo asi to nečet, ale teda jestli... To jsem nečet. To má ale spoustu adaptací a kromě toho jedna je od Ghibliho. Tu dávali i v Česku. Normálně na Dčku. Asi no. To neviděl. Hele, je to 6-dílný seriál. Koukal jsem na to s klukama. Líbilo se jim to. Já jsem to vlastně okoukal taky, když jsem občas jako si vzal prostě iPad a už to jako nešlo. A jenom prostě chci varovat, že ten... Že to jako spěje k nějakému konci a na konci to prostě skončí uprostřed ničeho. Prostě spoiler. S tím, že ten spoiler je podaný tak, cliffhanger. Že ten cliffhanger je podaný tak, uděláš že... Uděláš si like? Cliffhanger je podaný tak, že prostě poslední 10 minut jsou záběry asi z druhé sezóny prostě. Že se to teda nějak vyvíjí. Že to není jako ukončený. Prostě okay. Tady končí... A dobře, příběh ještě, knížka ještě nějak jako pokračuje, ale prostě záměrně skončil vlastně uprostřed něčeho. No a jinak je tam hezká jako příroda, ale jako ta Ronja je docela dobře vybraná. To se mi docela líbilo. No a ještě tady mám jednu věc, The Family Plan, to jsem říkal. Ještě mám vlastně film, v kině jsme byli Dokonalé dny. Perfect Days se to jmenuje. Režíroval to německý režisér Wim Wenders, je to takový jako artový film. Jo, to je to Japonsko, že jo? No, jo, právě, to bych chtěl přesně, vidět, japonský. A ten příběh, no je to o čističi tokijských toalet. Ježiš, to bych chtěl. Abych chtěl člověk, který jezdí, každý ráno se probudí, připraví se, obleče se do kimona, ale do nějaký tý, jak se to jmenuje? Uniformy. Skafandru. No, a jde prostě, objíždí tokijský toalety veřejný, protože Tokio, nebo obecně asi Japonsko je jako známý, že má jako čistý toalety a on to tam jako čistí. A teď on to dělá tak, že to dělá jako důsledně, že si prostě má jako prostě dbá na ty pravidla,
nepřipadá mi ani jako nějaký velký autista, je teda takový dost introvertní a nemluvnej, ale ne zas nějak jako úplně extrémně, když se ho někdo něco zeptá, tak jako odpoví. Ale docela se v té jako práci nachází, tak jako poselství toho prostě je, že i když se jako hrabete v hovnech, tak jako můžete být šťastný. A víc bych k tomu jako asi jako nemám co říct, no. Je to fakt jako, je to fajn, takže doporučuji do kina i. No, je to taky hodně zaujímavé. No, je tam hodně jako známých třeba písniček, on si jako pouští v autě něco, má to tam nějakou roli, i tam třeba jako se objeví nějaká další postava, není to jenom o tom, prostě je to hodně o tom, že se tam desetkrát třeba, prostě vidíš tam třeba 10 dní, no. Jak jako se to jako nějak vyvíjí, ale je to hodně jako feel good, je to takový prostě jako, je to, víc nebudu prozrazovat, doporučuji do kina. Docela se to dneska, do dnešní doby hodí, bych řekl. To teda. No a když se ještě možná bych řekl ty monstra, no. Jarda Švelch vydal knížku, myslím, že už to teď vyšlo, ten týden, nějak v pátek minulej teda, takže, nebo pátýho, to znamená, jo, zítra. Už to vyšlo zítra, takže pro nás zítra, pro vás už minulý týden. Jmenuje se to u nás Hráči versus Příšery, je to knížka, kterou on, vlastně Jarda Švelch, vydal před rokem, možná před rokem a půl už knihu o hraní v normalizačním Československu, taky jste ho tady měli jako hosta, výborná knížka, vydal už v té době, vlastně, kdy vyšla ta česká knížka, tak už vyšla v angličtině tahleta druhá kniha o monstrech. A je to, on je jako akademik, badatel, takže hodně to jako je na tom vidět, že se tím zabýval dost do detailu, ve smyslu, že tam jsou hodně jako zdrojované věci, odkazy na další publikace a podobně. Má samozřejmě nějaké jako svoje badatelské jako záměry, že to prostě, že on někomu nějaký, já nevím, prostě jak ty badatele přesně fungují, ta akademická vlastně jako dost imponuje, že prostě oni to někde jako musel někde udat to téma, dal nějakou anotaci, oni mu to schválili, nevím, jak to je s grantem, ale prostě předpokládám, že to v tom taky hraje nějakou roli. No a prostě bádal, prostě x let jako hrál vlastně hry a snažil se prostě zjistit, močet to různý zdroje o tom a snažil se zjistit, jak ty monstra ve hrách fungují. No a hele, to prostě má to asi 200 stran, není to nějak jako dlouhý, prostě co říct, no, hodně tam jako mluví o tom zdroji, o těch začátcích monster, tam jsou asi dva jako takový zásadní zlomový hry. První je Dračí doupě, respektive Dungeons and Dragons, a druhý je Space Invaders. To jsou takové jako dva fenomény, na kterých to jako dost vystavuje. Proč a jak se to vlastně prosadilo. Docela mě zajímalo, jak by to prostě podle něj vypadalo třeba bez nich, kdyby nebyly Space Invaders, kdyby nebyl prostě dračák a podobně. A potom tam vlastně mluví o tom, o soulsovkách, o tom, jak ty hry pracují třeba často, já nevím, s různýma jako specifickýma věcma, čtvrtá zeď, bourání čtvrtý zdi, monstra, který třeba nejsou vůbec vidět, monstra, který představují nějaká korporace a podobně. Čili chci říct, je to kniha, která je určená pro lidi, kteří prostě ty věci zajímají, myslím, že nejenom pro hráče, pro poučený hráče, určitě pro vývojáře bych to doporučil, že jim to poskytne i vlastně nějakou informaci o tom, proč ty monstra mají být takový, jaký jsou, a jak vlastně mají pracovat s tou pozorností hráče. Samozřejmě tam řeší i bossy, boss fighty a podobně, takže velmi doporučuji takových knížek jenom víc. Super. OK, tak už zbývám jenom já. Já jsem dokoukal Problém tří těles. Jo. Vlastně se mi asi stalo něco podobné, jako tady Honza popisal u té Rony, že na konci byl spoiler. Fakt, jo. Ne, spoiler takhle tam to je ale avizovaný, že to je prostě tři knihy, ne? Nebo... No, hele, řekl bych, že skutečnost, že jsem to neznal, byla pro mě současně výhodou i prokletím. Výhodou třeba v tom, že jsem se jako mohl obdivovat některým těm věcem, pro který mě ten svět přišel přitažlivý, protože jsem prostě jako ten příběh zkrátka neznal a přišel mi v některých momentech velmi nápaditej. Na druhé straně já jsem si třeba nebyl vědom toho, že ten seriál jako neodvypráví nějaký ucelený příběh. Samozřejmě během toho povídání i to, co jsme si řekli tady my, nebo prostě od lidí z internetu, ačkoliv jsem nehledal o tom nic konkrétně, tak to ke mně jako probleskly do zvuky toho, že tohle vlastně jako vychází z první knížky, ale zároveň jsem se jako nechtěně dověděl, že tam nejsou jenom věci z první knížky, ale nevěděl jsem prostě jako kde to končí nebo jaký ten konec je. Takže jako konec pro mě byl popravdě řečeno jako zklamáním, no, protože chápu, že to teda není všechno, ale u seriálu je to vždycky takový těžký. Jakože to je uřízlý, že ti to vlastně nepřipadá no tak, jako konec. No tak já by možná by se mnou nesouhlasil ten, kdo to čet, to jsem tady, okay. Že jo, mám ten handicap, že to neznám, takže by někdo možná namítnul, že je to ten nejlepší nebo jeden ze způsobů, jak
to přerušit, aby ses někam dostal. Nemůžu tvrdit, že by tam nebyl nějaká jako kapitola, kterou bych jako nevnímal. Není to, že by to končilo v půli věty, ale pro mě usledování, čtení, čehokoliv, hrozně důležitý ten pocit toho naplnění, nějakého uzavření, a tady se to jako nedostavilo, a u seriálu je vždycky strašně riskantní to, že když je to něco, co není nutně jenom jednoznačně pozitivně přijímaný, tak že jo, Westworld a Jericho a spoustu dalších seriálů, který si určitě sami vybavíte, který skončili někde v půlce nebo nebyli dovyprávěný, a toho se bych se bál asi i tady. A jinak to vlastně... No, určitě nelituju času, který jsem to investoval. Místy takový rozporuplný, to přišlo až do konce. Úplně bych jako nerozporoval to, co jsem tady předtím jako naznačil, že prostě mě to jako lákalo, byl jsem fakt zvědavej. Někdy jsem si to hodně užíval a přišlo mi, že u některých dílů, a já nedokážu říct, jestli to byla čtvrtá, pátá nebo šestá, ale třeba tak ve dvou třetinách toho seriálu mi přišlo, že se to už začíná jako vybarvovat, vyjasňovat, tak to mi přišlo nejatraktivnější, kdy jsem měl pocit, že taková struktura, že vždycky v posledních 10 minutách se toho stane nejvíc, a to jsem si užíval, ale pak se to tempo třeba v posledních 2-3 dílech jako povážlivě zpomalilo, návraty do historie už nebyly tak častý, anebo nebyly třeba vůbec, že se to začalo různě propojovat. Tak tam třeba už mi to nepřišlo tak zajímavý, ten poslední dva díly, nebo ten poslední, jak bych to řekl, jako nějaký jako moment, který se tam řeší, ten mě třeba už tolik jako nebavil, nějaká, nevím, nechci prozrazovat, takže nazvu to jenom tak jako tématicky, snaha o vytvoření nějaký jako opozice nebo protiakce, tak to mi přišlo, já nevím, no, už takový jako dost přitažený za vlasy a některý momenty. A dost jsem měl pořád problém to, co na začátku s některýma těma postavama, takový, přišlo mi, že nepřirozeně někdy líčí ten seriál ty emoce nebo ty vztahy. Někdy mi přišlo, že se toho tam jako neděje moc, ale jako, že ta plocha toho ty epizody vůbec nestačí, aby pokryla to podstatný, a přitom jindy jsme se prostě třeba i půl hodiny čvachtali v takových jako vztahových věcech, kdy někdy jsem i chápal, že to k něčemu směřuje, tady těžké, jeden těžce nemocný prostě z těch hrdinů, jak jsem říkal, no to jsem jen jako, budu celý překvapený, až bude hrozně důležitý, protože v celém seriálu řekl dvě věty, ale furt tam vystupuje a je nemocný, tak to určitě vůbec nebude jako hrát důležitou roli, tak křiklavě na to ten seriál ukazuje, že mě to až jako otrávilo, takže jsem byl ano hrozně překvapený, když se ukáže, že najednou je někdo takový úplně přesně zapotřebí. Ale nechci, aby to vyznělo jako negativně. Byl jsem rád, že jsem to sledoval, a jako kdyby byla možnost, tak to sleduju dál, tak teď se budu čekat a uvidím, jestli to bude mít nějaký pokračování, nebo si to prostě možná přečtu. No, abych to prostě... Já to určitě udělám, no, co to nechám na léto, co to přečtu. Ta premisa to mě fakt, jako, fakt zaujalo, a jsem zvědavý, jako co se stane. Jo, to mi prostě ten seriál, no, že jo, teďka neřekl, a jsem zvědavý, jako co bude dál, nebo notabene, když bych úplně došel do úplného nějakého konce, jestli tam něco takového je v těch knihách, tak jak to prostě dopadne. Bylo tam pár momentů, že který byly fakt takový jako zlověstný, a ty se mi líbily, takový v té úrovni té divnosti a la Battlestar Galactica nebo Acta X, když byly nový, víš, takový to, když máš pocit, že to sci-fi přinese úplně něco takového, jako že si říkáš, ty vole, no tak to je teda hustý, jako co se to tady děje za prostě strašný sračky, ještě, že tam nejsem prostě v tom seriálu, to bych fakt nechtěl zažít. Tak no, pár takových momentů tam bylo, díky kterým se to jako vyplatilo sledovat, nebo vyplatilo, díky kterým jako jsem jako nebyl jsem třeba tentokrát v pokušení přestat to sledovat, jo? Že na to nebudu koukat dál, jo? Že párkrát jsem si tam řekl prostě, ale málo co už teda přebylo ten moment v té Číně, na té observatoři, to když se tam první něco jako začne objevovat, tak to jsem říkal, no tak to teda, ty je strašný. A tam v tom Seroši takhle je, jo? No, já to nechci zabíhat do nějak, nechci protože být konkrétní, to je vlastně, ale... Pokud se pamatuju, tak to je vlastně jako začátek druhé knihy flashbackama, až myslím, tohle to jako no, s tou observatoří, jo, anebo vlastně vůbec celou tou jako kulturní revolucí a ty, no, a ty, to tam a ty momenty, jsou které mají ty být věci, nějak na začátku no. toho seriálu, že jo, tady, tak to je až na začátku jakoby druhé knihy. Tak tady je totiž odvyprávěnej celý příběh vlastně tý Číňanky, když abych jako nebyl konkrétní, nebo celý možná ne, ale jako dovíš se, nebo na konci tohoto seriálu víš, kým byla, kdo je teďka, je odhalená její jako současná identita i zmapovaný její, jako, nebo já si to myslím, zmapovaný do nějaký chápu. Míry její jako předchozí život, a samozřejmě to nejdůležitější, hrají stejná herečka jako Keiko O'Brienovou v nový generaci a Deep Space Nine. No tak ještě k tomu, tak to je paráda. No, tak to chápu, no, jako, tak to nějak asi zmixovali, já jsem to prostě jako neviděl, mám to jenom přečtený, mně se třeba jako Temnej les, což je druhý díl, ten knižní, tak se mi vlastně líbil víc než Problém tří těles, což je první, to se mi, a vlastně
I ta závěrečná část se mi vlastně asi jako líbila, ta vzpomínka na Zemi se mi pak asi líbila víc než ta první kniha. Vlastně ta mi přišla nejslabší, jako pořád dobrá. A to má teda ještě špatný začátek, že to první se rozjíždí. No, vlastně já myslím, že jsem se do toho musel, pokud dobře pamatuju, tak jsem se do problému tří těles, do knihy, musel za začátku trochu přemlouvat. Protože zatímco tady říkáš, tady nějaká Číňanka, ale předpokládám, že teda ostatní herci jsou teda jako západní, to nejsou tady Číňani, že jo? Jako v tom... Tady je drtivá většina, no nejsou Asiati. A je to umístěný jako do Číny? Velký části do Velké Británie. No, tak prostě ta kniha, jako mě, co se pamatuju já, ten začátek jako stěžovala tím, že je to prostě úplně jako myriáda čínských jmén, ve kterých jsem jako se nebyl schopný pořádně zorientovat, kdo je kdo, prostě Luo Ti a Chang Chung a tamhle prostě tyhle. A to já jsem vůbec jako nebyl schopný jako nějak jako úplně pobrat a prostě vždycky jsem se vracel, jako který to je vlastně a tak dál. A to mi činilo problém. Ale pak se to tak nějak jako vyfiltruje a jako jo, a pak už to docela plyne. Ale snad možná dvakrát, třikrát jsem začínal číst. Koupil jsem to všechno, všechny tři digitálně a prostě jako trvalo to, ale pak už to jelo. A co, a jako ten konec a tak, to stojí jako za to, jo? Jsou tam ještě teda nějaký jako překvápka a takový. Tak ono se posouvá v čase docela. To právě předpokládá, jako hodně v čase se to asi jako posouvá. Hodně, asi třeba o 50 let se to jo, posune. Tak to tam tady to vypadá, jestli to posune třeba i o několik set let. No, jak se to vezme, no. Jako, jo, ale prostě jako, jsou tam pak skoky jako v čase, samozřejmě jako tam ke konfliktu samozřejmě nějakým způsobem jako dojde. A tak dál, no, prostě, jako to asi těžko nějak no, jako spojovat. No jasně, to je těžký, no. Trisolara, ne. Jak jim říkají, Trisolara, ne? Neříkají, ne, říkají, že Ching Chang. Dvakrát, prosím. No tak, jako to úplně říkáme. No jo, no tak to pak je jasný. Lanti, nebo Čanti, nebo najdi to. Ty. Ona se jmenuje Luo Ti. Ale ne ona, ty. No to jsou Trisolarané, ne? No takhle jim tam neříkají prostě. Já jako jsem vědom toho termínu a říkám ti ne. To bude v nějakém popisu, nebo lidi v hodnocení na ČSFD to budou říkat. Problém tří těles. Já sám... Už jsem to neviděl pár dní. Že? No třeba to Rudý pobřeží, jak tady vidím. Rudý pobřeží, to je ta stanice. A že jo. A to tam prostě až ty druhé knihy. Chápu. No, tam vůbec není. Ale dobře, takže počkej. Osudové rozhodnutí, které padlo 60. a 20. století v Číně. To nebude v popisku, to bude v nějakých komentářích těch lidí. Jasně, čekal jsem to větší průser. Mají prostě říkají nějak čínsky. To tady vůbec nikde není. To tam musí být, že nějak... To nikdo neumí napsat. Tak to... A, počkej. Čukšiťuli. Ne. Mě štve, počkej. Ne. Tíšu, tady je nějaký... No tady právě, tady píšou blablabla. Srovnáváním této situaci v seriálu mi napadá jediné. Lidstvo opravdu má šanci na záchranu a by tu potřeba nějací ti... Čukšiťuli, nebo jak se pojmenovali. Pokud jsem u čínské verze umíral nudou kvůli dočkáme, to cože? No, sorry, přetekáme do basketbalu. No to už jako výrazně. Ale čínská verze... Sorry, to jsem... Tašho. Já to hledám tady v angličtině. Santi, nebo Santi. Santi, jo? No. Aha. To je Angela Jolie. To není, to je Aza Kunkave. Ale to nebylo takhle úplně přesně. No to je jedno. Kolik má ten seriál? 70 jenom. To je zklamání. To je zklamání. Nic, dobrý, v pohodě. No, soudný den. No to je úplně na mix. To je prostě si počili názvy jako prostě ze všech těch tří knih. Já jsem z toho rozmrzel. Já, on to bylo spíš něco jako Sant Chi nebo prostě. Tak to je jedno. To asi nechme. Ne, počkej. To asi je jedno. Problém. To hledáme a ty lidi to budou věhnet, že? Tak nevím, proč se snažíme, když oni si to budou pamatovat, tady to, počkej. Santi, no, tady píšou prostě, three body problems, aliens are highly advanced. No to jsem našel, jenže v češtině se to nečte takhle, že? Nebo ne. Trisolarané jsou prostě lepší. To mi prostě přijde lepší, Trisolarané. Jako, kapeš. Já už jdu dom. No, jako já už taky. Akorát ty jsi nejlepší, ty jsi tady půl hodiny prostě přednášel o svém kulturním životě a pak a mě zdržujete, já jdu domů. Dí, já jsem řekl tady jediný seriál, ty jsem si snažil vzpomínu jenom na čínský tady mimozemšťany, nevím, pohodě. Tak konec, no. Ne, povídej, co to máš dál. Já nic jiného nemám, to nebyl vtip. Já měl jednu věc. Ale tak o tom se nemyslel, jako, že hledáš tady jako nějakou postavu. Ne, postavu, hledáme název těch alienů.
mimozemšťan. Jo, takhle, to je nějaký zásadní. Nebo? No, to je tam do zásadní, no, protože oni jako... Oni jsou takový... A tak zeptejte se, uměli ChatGPT. Ne, ale já jsem našel, jako v angličtině jsou to si ty, okay. ty santy, to jsem našel, ale tak češtině, tak možná, když... Ne, už to nehledejme. Ještě mě napadlo jedna věc. Nějak takhle to říkali, sankti, nebo prostě jasně, něco tak, takového, nějak drmolili, nebylo jim rozumět. Transkripce čínština, když tam je anglický, tak to najde. Jste spěchali, ne? Tak, ne, dobrý. Tak mě to zajímá. Santy. Jasně, tady transkripce, to používám často. Tak, anglicky je to santy a česky to bude sanči. No, tak jsem to říkal, Sančchy. No, no a je to. No, a už to máme. Čunk, ale teďka takový, před chvílí jsem to říkal, protože ty jsi ani nevšiml, že můj byl mimozemšťan. No to jsem si nevšiml. Sančchy. No, tak tam jsou trisolárané přeložený do češtiny v knize, ale vlastně nevím, jak je to v originále, protože jsem to v čínštině nečetl. No. To je Sančchy, protože to znamená tři tělesa. Jo? No. A to je ono. No vidíš, a to jsem třeba vůbec nevěděl. To je totiž číňanský. Takže seš o dost dál. Ty už jsi skoro jednou nohou v Číňaně. No, takže jsi to přečti, Jirko, vlastně to je dobrý. Jdou nějak sdílet koupený knihy na Apple? To vůbec nevím. Taky nevím. Bych se mohl půjčit. Vy jste byli jako přátelé, nebo ve family? Kdybyste bývali přátelé. Ve family. Tak byste mohli to, no. No, tak si to přečti. Nevíc, než ve family nám by to měli dát automaticky. Ty vlastně tady strávně tolik času, že jsme tak ve family, že už víc ve family to ani nejde přesně, víc. Přesně. Jsem psat. Víc ve family tady s Jirkou, než to, a Jirka se mnou, než vlastníma family, prosím tě. Dobrý, no, tak jo, tak teda jestli to je opravdu jako všechno. Je to všechno, jako, to já jsem to neutnul, jako... To je v pořádku. Prostě. A řekl si všechno, co jsi chtěl. No, těšme se na formule. Těšíš se na další díl. Těšme se na formule. Na to se těším taky. Z našeho pohledu teprve proběhnou. A v Suzuce. Jsem přestal hrát to New Star GP, jak jsem to tady hypoval. Už to nebo. Nejde, těžký. Nejdřív nadáváš ty lehký a teď je to najednou těžký. No pak to bylo jako rád a pak to bylo těžký, to je klasické. To je prostě já. Hele, já jsem takhle, ještě můžu mě povídat, ale já jsem podíval, jako, v kolik mi to jako namátku jako jede, protože to já vůbec nevím. Hele, 21.05, tak to bych mohl nástěch. Tak výborně. Tak to je krásný, no, tak to já běžím. Sice se nenajím, ale aspoň pojedu. To je krásný konec, tak takový úplně nádherný. Už to nejde. Mějte se krásně. Ahoj. Čau. Ahoj.